Dobré ráno, pánové. O, nová bunda. Všenek narozeně nám zatečně. Ježišmarja, děkuju. A tady pozdraví z Moravy. Podle mě ty vypadáš tak. No, tak děkuju pěkně. Budu taky už špekulant. Jo, jste dobře. Protože vy vždycky jako na nás jako hledíte a my potom víme, jako kdo jste. Máme to nějaký make-up nebo jen? Já bych chtěl podpis, Maxime. Pod co? Podcast vyjde někdy asi v roce 2025 leden. Ne, kecám, asi za měsíc, hele. Kdo nemá odběr, tak jako by nebyl, přátelé. Ať se vám daří. Champion Mindset, čau. Mimochodem, co znamená BMW, zkrátka BMW. Slyšel jsem nějaký věci na Sněžce, no tak jsem zvědavý. BMW znamená budoucí výden. A dvojitý, že jo? Máš holku? Nemám, ne. Když tak mi můžete napsat. Já se chci zeptat flipování a ženský. Jde to dohromady? Máte jako, třeba... flipovat ženský? Říkám, hele, Ježíš, a takový prostě bílej cigán, už tak říkám. Říkám, to je dobrý, to je dobrá dvojka. Já jdu venčí psa, pustím si to, jo. Tak čau spekulanti, vítám vás dneska ve studiu. Máme tady AZ Quiz, máme tady hodně soutěžících a... Vítám vás také na setkání anonymních spekulantů. Tak jo, Maxime, co jsme to dneska vymysleli? My jsme vymysleli, že tady budeme mít naše oblíbené fanoušky z Instagramu, který nám budou podkládat dotazy a nejlepší dotaz dostane hodnotnou cenu. Hodnotnou cenu. To je taky tajemný. Tak a ta cena bude můj investiční diář. Původně jsme chtěli dát teda poukaz na workshop Libora Váky, ale nakonec... Libor neodpověděl na dotaz. Nakonec jsme se rozhodli, že dáme investiční diář. Super, aby jsme dali nějaký vlastně kontext toho, proč dneska je miliardářský měsíčník a setkání s fanouškama, tak vlastně všechno to začalo jednoho krásného zářijového dne roku 2023, když jsme usedli ve studiu, ty jsi přišel trošku pozdě a řekl, nevadí, že jsem byl úplně zvolený včera. Já nechodím moc pozdě, ale možná, že to takhle bylo podobně. OK. No super, hele, za tu dobu vlastně natáčíme leden 2024. Tak beru to tak, že vlastně nová éra, tyhle show začala od září 2023, událo se strašně moc věcí, lidi na nás házejí banánové slupky venku, jsme fakt slavní a je to super. Pro nás sleduje u nás blesku. Přesně tak. Paparazzi, táhněte do prdele, chceme být soukromí. Neskutečný ty vole, ty novináři jsou úplně všude ochu. To je hrozný, to je konkurence. To je blesk, vole. To je konkurence. musíme se krejt. Jednou vole natočíš něco na YouTube, ty vole, a blesk normálně po tobě jede úplně brutálně, jako jo. Ty vole, to je mazec, trochu. No jo, nejvidělečnější YouTuber, no. Musíme jim ujet. Dobrý, to nedaj, hochu. To nedaj, viď? Prej Pamelu Anderson s tím jedním borcem, takým tím pokerovaným, když naháněli paparazzi, tak úplně nejlepší bylo jim odletět vrtulníkem. Jenže potom ty televize koupili vrtulník. No, tak to je blbý. Asi nejhorší pro paparazzi byla Iveta Bartošová, že jo? Protože oni dokonce strčili, aby měli senzaci, tak ji strčili pod kole, že jo? No, to je pešil. No a my jsme se rozhodli vlastně víc se přiblížit lidem, který nás jako sledují a poslouchají, protože nám hodně píšou, posílají nám fotky, my se tomu extrémně vážíme. Plánujeme i setkání s fanouškama, každý den dáváme podpisy v našem sídle a uvažujeme o tom i, že budeme nějakým způsobem prodávat naše spodní prádlo. Přesně tak, manželky jsou nadšený. Takže tak, no. Použité spodní prádlo samozřejmě. Přesně tak, ve kterém jsme vyfilipovali prostě pořádnej mazec. Jo, ale já mám ponožky, mám schválený, že můžu posílat. Jo, to je dobrý. Hele, no, v těch kožených botách. Good luck. Tak jo, tak jdeme na to. Tak koho vybereme jako první? Asi toho, kdo přišel nejpozdějc. Tak jo. Hele, dostaneš mikrofon s tím, že jedna otázka vždycky na krále spoluvlastnických podílů a druhá na Juraje na mě.
Pojďme po jedný, jedna jedna, jo? Dobře, dobře. Tak já začnu na Maxima. Čeho v životě nejvíc lituješ? Dál. Čeho v životě nejvíc lituju? Ježíš, spoustu věcí. No to budou desítky, stovky věcí, jako, že člověk jako lituje. Já nevím, že jsem si vzal špatný boty, který mě tlačej, že jsem měl jít jinou cestou, nebo měl jsem něco koupit, nekoupil jsem, nebo jsem jako urazil. Nevím, kde jako, jak jako to je jako myšlený. Jakoby, myslíš jakoby zásadní životní kroky? Nebo... Myslím jakoby třeba po investiční stránce. Po investiční stránce? No, trvalo mě, než jsem si vytáhnul hlavu z prdele a než jsem začal uvažovat nad portfoliem trošičku zodpovědně. To si myslím, že toho lituju, že jsem nakupoval někdy nemovitosti, na kterých jsem samozřejmě vydělal, ale jakoby v dlouhodobém hledisku to nedávalo smysl. Jo, že třeba koupil jsem bytový dům a vedle toho byla množírna krys třeba. Jo, a nájemníci, když odcházeli, tak mě to vypustili ty krysy do obce, takže starosta mě volal obden, že má třeba, nebudu tu vesničku jmenovat na Litomyšlsku, ale že má plnou vesnici krys. Jo, takže třeba toho lituju, to jsem neměl kupovat. Jo, a ty množírny taky, tak to není úplně dobrý. No. Dobře, dobře, díky. Jo. A na Juraje, tak jak bys třeba popsal rok 2023 a třeba nějaké plány do roku 2024? Super, skvělá otázka. V lednu 2024. Hele, rok 2023 bych popsal hláškou, kterou mi řekl vlastně na začátku naší spolupráce Maxim. Kdo neriskuje, nepije šampaňský. To se lehne, to vydají na hláška. A je to fakt jako pravda, protože přesně před rokem jsem si dával takový jako mindsetový restart, protože jsem dlouho jel jako makléře, pak jsem dělal v jedné společnosti, dělali jsme jako nebankovní půjčky a takovéhle věci. A vlastně dal jsem si 2 měsíce volno, s tím, že po měsíci začal úplně drbat, jakože prostě jsem workaholic, takže potřebuji pracovat, tak jsem si vymyslel ze dne na den, že uběhnu 100 půl maratonu za 100 dní. Po přečtení knížky jako Rose Edgleyho, který obeplaval za nějakých 157 dní Anglii, 12 hodin denně, tak říkám, to je dobrý, takový dobrý push, to mě jako baví. Po 9 dnech vlastně se mě vyvrátil úplně kotník. Říkám, tudy cesta nevede, tak budu dělat ty reality. No a... Zavolal jsem Maximovi, řekl jsem, že píšu knížku. Vlastně napsal jsem do marketingu, jestli bych s ním mohl udělat rozhovor. Psal jsem knížku Mindset realitních investorů, která je rozepsaná. Asi jako 3 knížky, které mám rozepsané a jednou vyjdou určitě. A extrémní jízda. A plány do roku 2024. Čekejte, že to bude 10x větší, než čekáte. Co uděláme? Jako my nezastavujeme. My jsme se rozjeli a tohle je prostě parní válec, který prostě jede dopředu a dneska ráno jsme se utvrdili v tom, že fakt všechno začíná. My to vidíme úplně v těch hlavách jako neskutečný, fakt neskutečný, hele, protože pro mě, já fakt žiju svůj sen, jsem za to tady vděčný i Maximovi, že to doplnilo jako tu energii a všechno, ale pro mě tohle jako obrovský dar, který přišel jako... v tuto chvíli a já se to nenechám ničím zastavit a vzít. Dobře, super. A kdo jsi ještě, prosím tě? Já se jmenuji Tomáš Celinka, jsem z Hronína vlastně až u slovenských hranic a já jsem policajt. Super. Jaký odbor? Jaký odbor? Naše obecný policajt, jakoby. Všeobecný policajt? No, pořádkový. Jo. Klasika, tak vlastně něco podobného, jak je u vás Aleš Žílek, jak dělal, tak dělám vlastně to samé. Mm-hmm. Aleš Žílek, ale ten měl být na starosti bezdomovce, že jo? No, však to mám taky. Hele, šlechtíme. A máš nějaký flipy za sebou? Mám zatím, co jsem si jenom koupil, nějakou chatu, kterou jsem si zrekonstruoval. Koupil jsem to za 130 tisíc. Teďka jsem to v minulý rok... V říjnu jsem to prodal za nějakých 900 tisíc, takže na tom je nějaký 400 tisíc plus. Teď jsem, super. Za to jsem vlastně koupil teďka... díky. Za to jsem teďka nakoupil jakoby pozemek a stavební a zatím nevím, jestli na tom budem stavět, anebo to ještě taky vyflipuju, protože to taky bylo jakoby celkem zalevno, takže to ještě uvidím momentálně. Mm-hmm.
Super, děkujem. Úžasný, úžasný. Super, super. Tak dáme dámám. Andrea, že jo? Ano. Ano, super. Tak když tak si projdete mikrofon. Děkuju. Tak, tak ahoj. Ahoj, já jsem Andrea, to asi stačí. Zatleskáme, Andrea. Tak já se teďko zeptám Maxe, nebo Maxima. Jaký jeden návyk ti nejvíc změnil mindset? Jeden návyk, jo. No návyk je to, co dělám každý den, jo. Tak nenechat, aby si spadl do nějaký deprese. Zopakuješ si tvoje úspěchy, nebo já si zopakuju svoje úspěchy. Ráno se probudím, mám depresi, špatný počasí nebo něco, nebo já nevím, v rádiu nehraju moji oblíbenou písničku, ta dostanu v autě depresi, že jo? Tak si člověk zapřemýšlí a co se mu povedlo, co se mu nepovedlo, třeba si řekne, hele, teď se pust si ten podcast s Čungem a sám se můžeš zasmát a tak asi tohle to je jeden z těch návyků. A pak ten drill, no. Dělat všechno dokola. Když člověk má nějakou úspěšnou věc, tak to jenom vydriluje a dělá to jenom furt dokola. To děláš dokola, tak jenom otázka času, kdy to chytneš. Okay, takže nenechat se semlít prostě. Ne. A hlavně, když ti někdo říká, že to nejde, že to je hrozný, že už to bylo dobrý, že už to nešlo, že už to nejde, že ty pozemky už nejdou vykupovat, že už podíly nejdou koupit, že nejdou prodat, tak vždycky ten opak. Protože nejít s tím mainstreamem. Jo? Když všichni budou kupovat akcie, tak na Justci je nemusíš koupit. Tam musíš si koupit něco jiného. OK, díky. Třeba auto. Tak a teďko na Juraj otázku. Juraj, kdybys měl na 15 vteřin pozornost celého světa, co by si řekl? Úžasný. Čekaj. Já doufám, že jednak doufám, že někdy budu mít a i na další dobu. A řekl bych jim... Už je pryč čas, ale... Mohl bych se rozmyslet, jo? Tato bych si promyslel. Řekl bych dobré ráno, bojovníci. Jděte si za svým a nikdy se nezdávejte, protože to nejsou jenom prázdné věty. A extrémně dbejte na své ráno. OK, hodně deep. Díky. Jo. Nebyla by běželo, že co to mělo za kraviny. Super. A co děláš, Andreo? Já jsem make-up artistka, teďko jsem na mateřský teda. Super. Ale dělám to online, takže... Jo, online? Mhm. Počkej. No tak kurzy osobního líčení, jo, takhle, jak se hezky nalíčit, nebo pro vizážistky, jak začít a tak. To je dobrý. A pak co všechno nejde jako dělat online, jo? Všechno jde dělat online. Kupovat online, jo? To, ale počkej, to jsme měli dotazy, že někdo chce jít do mentoringu, ale že by jako byl v Tajsku, jestli to může dělat jako na dálku z Tajska, jestli to nevadí. A říkám, nevím, asi minimálně potřebuješ jednatele na podpisy. No. OK, super, děkujem, tak to pošli tamhle. Já vás zdravím, já jsem Jakub. Čau, Kubo. Aktuálně dělám obchodního ředitele prodajmi.cz. Vlastně stavíme nový inzertní server. Takže tak, že realitní cesta taky. Zdravíme Peťu Zapletala. Ano. Zároveň mám tady nějaký investiční byt, jako dlouhodobý držení. Mm-hmm. Jeden jsem teda flipnu po nějakém čase s rozumným nějakým výdělkem. A můžeš čísla konkrétní? 1-2 nákup, 3,5 prodej. Pěkný. Ale jako za 4 roky, takže to jako není tak rychlý. To už je skoro jako long hold. Takže je nuda vlastně, no. To není jak děláte vy. Pojďme dál. A pojďme k dotazu. Já bych dal na Maxe první, protože teď mluvil Juraj. Mm-hmm. Mě by zajímalo, kdo byl tvým největším mentorem v životě a proč? Co se od něj naučil? Největším mentorem? To měl hodně. Asi jako nejvíc, co mě dalo, tak asi teďka stávající společník Femi Estate. To znamená... Jo, jasně, to není ten pan Kučera. Ne. To je jiný, jasně. Okay. Ne, stávající společník, tak od toho jsem se naučil hodně věcí, hodně o likviditě, hodně o vedení v podniku, protože ten majitel velkých firem v České republice, tak jsem se naučil fakt takový jako zásadní věci, které by ani člověka nenapadly, které ani nejsou jako zdravým rozumem, ale mít trošku takový i feeling. Jo? Třeba na jaře, když spadly všem prodeje, tak mě 2 měsíce dopředu už nějako
nabádal, abych snižoval marže a tak dále, a tak dále. Já jsem vůbec nevěděl proč, protože říkám, to se vždycky prodá. Snížil jsem jim, nakonec to zachránilo celý jaro. Teďka zase, co se týká toho dalšího roku, tak jsme dělali strategie a vždycky to je o zkušenosti. Jo. Když někdo je 35, 30 let, 40 let v biznisu, tak zažil úplně všechno. Jo. I ty úrokové sazby, co byly teď, tak taky si pamatuju, že mě říkal, že zažil 45% úrokovou sazbu za klauze. Jo, a že to museli ty podniky zvládat. Takže my tady jako kolikrát jsme brečeli 6-7%, že to je hodně a oni měli třeba v 96. nebo já nevím, v 98. že měli až 45%. Takže to byl asi jako jeden z největších. Jinak mentorů jsem měl hodně od koučů, společníků, tak Mariana Jelínka, Vaška Tomance teďka mám, Janku Chudlíkovou, ještě jsem měl tři kouče, to už zase je dávná historie, ale asi největší, tak ten společník firmy je State. Pepa, zdravíme Pepu. A na Juraje tady mám důležitou věc. Kterou jsem zapomněl. Ne. Produkce stříháme. Tak čau bojovníci, dneska bych vás rád pozval na náš realitní workshop století, který se koná 22.3.2024 v Rock Opeře v Praze. Mě jmenuje Juraj Sutoris a mám velmi populární realitní podcast Juraj Sutoris Show. Na workshopu budu společně s králem spoluvlastnických podílů Maximem. Ahoj, já se jmenuji Maxim Ponomarenko, jsem CEO společnosti ME Estate, což je lídr ve výkupu spoluvlastnických podílů v České republice. Napsal jsem knížku o spoluvlastnických podílech a momentálně jsem vlastníkem a spoluvlastníkem více než 14 000 nemovitostí. Tisíce flipů během 4 let. Úžasný. Vysvětlím vám hlavní benefit našeho realitního workshopu století. Aktuálně máme vlastně spuštěnou roční spolupráci na flipování nemovitostí. Je to mentoring, za který nám lidi platí 1 milion korun na jeden rok. My jsme se rozhodli, protože máme ohromnou poptávku tisíce lidí, uspořádat vlastně v jeden den workshop, na který se dostanete za poměrně výrazně nižší cenu, lístky máme od 17 000 korun, ale dozvíte se milionové know-how, protože vlastně ten workshop kopíruje ten úvodní workshop, který je na milionovém mentoringu. Takže pojďme se společně podívat na program a co vás případně celý den čeká na realitním workshopu století. Ráno začínáme poměrně brzy a hnedka velmi zhurta. Můžete se těšit na královské know-how spoluvlastnických podílů od vyloženě největšího odborníka v České republice. Následuje Mindset přednáška s názvem Jak překonat strach a stát se miliardářem přímo od miliardáře. Dopolední program bude okořeněný vlastně flipovacíma strategiemi od A do Z pro všechny typy investorů. Dozvíte se a uvidíte nám pod ruce to, na čem vyděláváme nejvíc peněz, když flipujeme třeba dejme tomu jako nákup a prodej nemovitosti nebo nákup rekonstrukce a prodej nemovitosti a dalších 10 našich tajných strategií. Odpoledne se můžete těšit na to, kde a jak najít ty nejlepší nemovitosti, samozřejmě celky i podíly. Odpoledne na vás čeká mega show. Budeme v přímém přenosu srážet ceny inzerátů a vy se můžete těšit na to, že srazíme ceny o několik milionů a sami budete mít možnost se to naučit. Následují modelové situace přímo z terénu, takže vám ukážeme názorně, jak jednáme se spoluvlastníky, jak s nimi vyjednáváme, jak jednáme s majiteli, nebo například jak nastavujeme spolupráci s nájemci a co dělat v různých typech případů. Velmi oblíbená část je spolupráce s investory, protože když začnete flipovat, tak samozřejmě řešíte finance. Já s Maximem se na to specializujeme, ukážeme vám, jak vyhledat investory, jak s nima nastavit spolupráci a narajzovat pro vaše flipovací SROčko co nejvíc peněz, tak abyste mohli pohodlně pokračovat na cestě za svými sny. Velmi důležitá část odpoledního programu bude věnovaná ukázkám naceňování nemovitostí, podílů a celků. A samozřejmě vyvrcholení celé akce je
to, že jeden z vás může vyhrát nemovitost za 1 000 000 korun českých, takže ten, kdo bude v hledišti, my jednoho vylosujeme a od nás ten večer vyhraje nemovitost za 1 000 000 korun českých. Podepíšeme hnedka kupní smlouvu a dalším programem je to, že máte možnost nakoupit od nás podíly anebo celky přímo na akci. To si představte tak, že vyjdete ze sálu, tam budou připravené stánky, například chaty, rodinné domy, pozemky a tak dále, a vy si můžete nakupovat přímo na akci. Takže my se na vás moc těšíme a doufáme, že se uvidíme s většinou z vás. Takže přátelé, zapište si datum 22.3.2024 Rock Opera Praha. My se na vás s Maximem moc těšíme. Čau. Čau. Jaký jsou vlastně tvoje nejdůležitější hodnoty i v tom jako realitním biznise a zároveň v životě? A proč? Který jako vyznávám, jo? Kterýma se řídíš a který jako následuješ a v podstatě který tě dostali sem tam, kde seš? Určitě dělat biznis na podání ruky. To jako, jo, že když se s někým jako na něčem jako domluvíš, tak vlastně to podání ruky je nejvíc. Můžeš mít vždycky jakoukoliv smlouvu. Zažil jsem to xkrát v realice, když jsem měl smlouvu, ale když tě někdo chce obejít, tak prostě tě obejde a oholí, protože to dělá třeba jako celý život nebo takhle, takže určitě jako, když se s někým domluvím, tak z mé strany to platí, jo, a předpokládám, že jako i u toho člověka a dám na nějakou svoji intuici, no. Jo, což je prostě hodnota, já fakt jako vsázím na lidi jako z první, že jsou jako fakt jako skvělí a dobrý a věřím jim. A pak jsem strašně překvapený, když nejsou, ale jako věřím lidem, no. A třetí hodnota, Nemusí být tři, jako všeobecně. Já bych chtěl dát tři, jako, protože to mám tři. BMW. Přesně. No, jako snažím se prostě jako prostě jednat v lásce, no. Já vím, že to je prostě klišé, nebo jako, že spousta lidí, jo, jasně, tady jede tvrdý biznis a přitom kytá o lásce, ale je to tak, no. Jako pro mě je to pořád ta hodnota, která je strašně důležitá, no. A čtvrtá, kterou vyznáváme s Maximem, že vlastně vždycky se snažím dát víc, než jako ty lidi čekají. A to máme i jako v našem podnikání, teď je vlastně jako takový to, jako vždycky... V mentoringu jsme slíbili workshop terén a dali jsme tam další 4 workshopy. A živý vysílání a komunitní sociální sítě a všechno. Jakoby je toho jako vlastně to furt jako nabobtnává a furt si myslím, že to má cenu. Takže tak. Mimochodem, víc, co znamená BMW, zkrátka BMW. Ježišmarja, slyšel jsem nějaký věci na Sněžce, no tak jsem zhradavej. Mám od kámoši, co dělá do aut, BMW znamená, budeš mít výdaje. A dvojitý, že jo? Hele, nejlepší vždycky na storíčku takový to, jako jsme na večeři papáme, že jo? Na benzínce. Tak moc díky. Tak. Jo, super, hele, jako mám spoustu dotazů, jako kolik to žere to hodně, a jako, no jasně, no, nasrat. Tak jo, tak pojďme dál. Tak jo, čau, já jsem Dan. A začnu asi s Maximem. Uh-huh. Nevím co. Tak řekni něco o sobě, pojď. Uvolni to, no. Ne, v pohodě, tak jo, ale já dělám v gastru. Dělám nejlepší sushi v republice, kdybyste nevěděli. Podepisu. Ve Strakonicích, v jižních Čechách. Přesně, nejlepší. Vlastně nejlepší. To bylo úplně náhodou, protože já vlastně s flipováním nemám žádné zkušenosti, úplně jakoby začínám, nebo jsem ukázkou toho začátku. Že jsem úplně přesně tady koukal na ty podcasty od Jure, a pak jsem u sebe v podniku a koukám, že přijde Jure na sushi, jak si říkám, jaká to je skvělá náhoda, jako jsem ráno koukal na ten podcast. Tak jsme se nějak potom dali do řeči. Tak, já kouknu nějaký ty otázky teda. A fakt máš skvělý sushi. Fakt jo. Nejlepší, hle, to jsem jako procestoval Asii. Hele, já se zeptám, v jaký fázi si řekneš, jako, že už je dost, že už jsi na té hranici jako toho maxima, že teď se budeš věnovat víc, nebo budeš všechno dělat třeba jenom pro rodinu, pro sebe, nebo kde je nějaká ta hranice?
Že už skončíš. Nikde. Nikdy neskončíš. Tak to má být. Ono si to jenom poupravíš. Ono si poupravíš, zakládáš firmu, tak já jsem měl jakoby to štěstí, že já, když jsem zakládal firmu, tak jsem tomu mohl dávat hodně času, protože jsem rodinu neměl. Jsem byl po rozvodu, tak to ještě člověk je nasranej na ženský, že jo? takže můžeš jet 16 hodin od rána do večera, to budeš úplně nejvíc, protože to skoncentruješ celou tu energii, celou prostě to skoncentruješ do vybudování firmy. Vybuduješ a pak už jenom ubíráš ty dny. Já jsem ubral pátek, jsem s rodinou, teďka budu ubírat v únoru čtvrtek, to ještě Juraj neví. A tak to mě zbyde ještě tak rok. Takže já přidávám sobotu. Takže to ještě rok, ale určitě jde všechno zefektivnit. Jo? U těch nemovitostí je dobrý, že když máš to velký portfolio, když máš ty nemovitosti, tak když odletíš na dovolenou, tak se nic nestane. Když jsi realitní makléř a máš nasmluvaných 20-50 kontraktů, odletíš na dovolenou, vrátíš se, 10 kontraktů ti uteče do jiných realitek, protože jsi jim zrovna nevzal telefon, když byl u moře, další tě obejdou, jo, další se neprodají a tak dále. Ale když to vlastníš, jo, ať už to jsou pozemky, byty, zemědělské usedlosti, komerčáky, tak ti jde nájem, tak je to vlastně takový něco, o co nemůžeš přijít, toto vlastnické právo. Takže já čím víc toho vlastnického práva budu mít, tak tím víc budeš mít takový ty větší jistoty a pak už jenom v hlavě si dáš, že už to vlastně stačí, trošičku ubereš práce, přidáš rodiny, ale zase, když už tě bude srát rodina, tak zase přidáš práci, že jo, takže, nebo ne srát, ale budeš to mít dost, jako, že jo. Takže je to o tom mindsetu, my jsme to teďka i probírali na tom online kurzu, i jsme teďka vlastně ve storíčku, že ten mindset je možná úplně to nejvíc, jo, že všichni si myslí, jo, naučit co, hlavně bezdůvodko, vypořádačka, jak flipovat, naceňovat a tak dále, ale ono nejvíc si to hodit fakt jako do hlavy, co chceš. Jo, co chceš, protože pak člověk zase naráží na problémy třeba s cash flow, kolik má mít rezervu, kolik si má odložit bokem, za kolik má flipovat, aby neriskoval a tak dále. A tak ten mindset je to první, co se musí poskládat v hlavě. Co chceš, co to očekáváš, kolik tomu chceš dát času a kde chceš být třeba za 5 let. Tak to stačí? Mm-hmm. No, já možná v tomhle navážu na Jure jako si mindsetem, že to je jasný, to jako motivace, co těžně dopředu. Mm. Jestli děláš něco jako aby to tělo mělo energii, víš, jako nějaký zdravý životní styl, nebo nějaký biohacking, nebo nějaké takovéhle věci, mm-hmm. aby si mohl dát maximum do toho podnikání třeba. Super, skvělá otázka. Hele, jo, a upravuju to vzhledem tomu, jaký je teď biznis. Jako v létě jsem to měl jinak, protože třeba nejeli na mentoringy, a tolik jsme nenatáčeli, takže to jsem fakt jako chodil, že jo, s Igorem Tesárem prostě do fitka ve Strakonicích, fitness zvězda, a cvičil jsem jako hodně, třeba 5 dní v týdnu a fakt jako to bylo super. No ale teď, jako mě to říkal Maxim, jakmile pojedeš jako fakt velký biznis, tak na to není prostor. A je to pravda. Jo, jakoby, že, ale pro mě jsou nejdůležitější rána, a teď budu jako tlačit do všech, protože to má největší hodnotu. Ráno, když člověk stane, tak už je vítěz. Ale strašně záleží, jako co si řekne v tom zrcadle. Jo, protože vezme si, že když staneš, tak ti najede ten procesor a já taky mám prostě, jo, musím sehnat nový lidi do firmy, tohle není, tam prostě nestíháme a takhle. A prostě řekl jsem si stop a mám vlastně svůj motivační playlist ve Spotify, který ho zazdílím všem, ať všichni jsou šampioni ráno. A vlastně ráno začínám s Ronaldem. No, je to v angličtině a on začíná jako hláškou In my mind I'm always the best. Jako, ať se děje jako cokoliv, jako, jo, ať se lidi myslejí cokoliv, ať výsledky teď, aktuálně třeba z toho víkendu, jsou jakýkoliv, vždycky jsem šampion a to samý teď si dávám do hlavy já. A ten procesor ovlivníš. Jo, je to to samý, když jeden člověk stane a pustí si impuls, anebo snídaně znovu, což jsou prostě podle mě jako neúplně dobrý věci. A druhá věc, pustíš si to, co ti jako pomůže vítězit ten den. Jo, takže jako s tím začnu, pak studená sprcha určitě, snažím se aspoň dělat jako pár kliků, dřepů, když... každý to má jinak, já to mám takhle. Jak se přistupuju, prostě ten champion mindset tam je a přistupuju k sobě jako k šampionovi, který prostě vyhrává a vítězové vítězej a tohle mám v té hlavě prostě, tohle mě dostává dál, takže krmit tu hlavu je podle mě jako největší jako biohack a pak je to fyzično, samozřejmě doma máme jako saunu, otužování, infrapanel, skvělej. A jdu tyhle ty věci, pak snažím se nejíst jako shity, jo, že prostě jako pokeball, sushi, jasně, samozřejmě, tajskou, jo, ale na druhou stranu nemám to úplně jako striktně, je to 80 na 20, taky si rád dám KFCčku a takovéhle věci.
A třeba, nevím, to otužování pro mě je alfa omega. Otužování mi třeba pomohlo vlastně přestat kouřit. Nekouřím teď v květnu, to bude 5 let vlastně. Předtím jsem kouřil od 14. 30 denně, prostě psycho. A taky mi to dalo zabrat. A to otužování mi pomohlo, protože ono jako má fakt jako blahodárný účinky jednak na tělo, tak sám to víš, jo. A cvičíš, otužuješ se určitě. Tak to je jako jedna věc, ale druhá věc zase jako pomáhá té hlavy, jo? Že třeba otužování dokáže pomáhat s depresema, léčit. No, protože prostě jako když se, já jsem to viděl u pár lidí, se kterýma jsem chodil, že byli takový jako skleslí, negativní a takhle, jenže když dáš tu studenou vodu, tak prostě tam nemáš negativní pocity, tam to neexistuje. Tam jedeš jako extrémní flow jako tady a teď a když vylezeš, tak na sebe nejseš naštvaný. Jsi na sebe sakra hrdej. Takže pro mě je to spíš takový jako, spíš jako mindset hacking nejvíc. To tělo třeba teď OK, zanedbávám, vím to, ale na druhou stranu je to období, který bude trvat 10 let třeba jenom, jo? Ne, jak je to? Takhle, tak to dáme všechno online. Tak je to fyzično, samozřejmě jako běhání, že jo, fitku a tak, ale teď je na to méně času prostě, ale zase se z toho neposeru, to je strašně důležitý. A být se pro mě ten mindset, myslím si, že když člověk jako dbá na ten mindset, dobře jí, dává tam to otužování, ale i když uděláš 30 kliků denně, tak je to stejně víc než většina planety, když to vezmu takhle, jo, a pro to tělo je to jako super. Tak, jo, tak jestli jsem odpověděl. Jo, to je skvělý, to je další beatbox. No a to. Dobrý. Bylo moje maximum. Ahoj, já jsem Mira a jdu hnedka z Ostra, hnedka tady na Juraje. Já jsem měl možnost vlastně s váma spolupracovat na malým projektu a překvapila mě jedna věc, ze které jsem byl doslova den a půl v prdeli a to byla vaše neskutečně rychlá rozhodnost. Kde se to ve vás vzalo? Mira nám pomáhal s Mertěm a to bylo taky, že řekl, jako bude to trvat 3 měsíce, říkám, no já to potřebuji jako do pondělka, že jo? Hele, budu mluvit teda za sebe, mě nebaví plánování na rok, jako a v květnu uděláme tohle a pak, ne, musíme všechno hned. Jak to neuděláš hned, tak se strašně jako ze sebe děláš jako v hlavě korporát, který vlastně umí dobře jako věci udržovat, ale není kreativní. To je ta jako nejzásadnější věc. A když prostě zapneš to jako kreativní laboratoř, mě nebaví čekat. Jo? Já jsem dělal u filmové produkce, dělal jsem marketingovou produkce poměrně dlouho, to třeba vím málo lidí. Měl jsem na starosti, já nevím, 30-40 veletrhů ročně. Spolupracovali jsme u filmu na KNK, dělali jsme prostě metalový pořady a tak dále. Tam jako kdybych řekl, jako tam deadline je teď. A ono to jde. Je to jenom jako v té hlavě. Jo? Jde jako dneska strašně multitasking, neexistuje, to neexistuje. Ale to není multitasking, ale to je o tom, že ty dokážeš hnedka vyhodnotit, který věci přinesou hodnotu a udělají ten akční krok. To je strašně jako důležitý. Jo? Takže a kde se to vzalo? Já to asi celý život, ale jako já už nechci teď na nic čekat, jakože bude strašně krátký, nikdy nevíš, co může být zítra, no, ale to chci všechno zažít. Hodně přísný. A jaký je rozdíl mezi tím, že jsi to udělal do pondělka, nebo že jsi původně měl naplánovaný 3 měsíce? Hele, já jsem dělal, teďka jsem byl ve Fashion a tam se všechno plánuje na dlouhou dobu, jako kdyby plánuješ na rok dopředu, jasně, že? Jasně. A nějak jsem oslovil jako Juraje, jakože mu s tím můžu pomoct a on, jo, potřebuji to do Vánoc. A to byly 3 týdny, jo. To jako není možný, nebo já jsem žil do teďka v tom, že to není možný, no. A teď už to bude standard. Teď už to může být standard, no. Takže to vlastně je jenom o tvý hlavě, že jo? Že vlastně... Asi jo, ale jako říkám, byl jsem z toho fakt den a půl úplně jako... Ty vole, co se to tady děje s prominutím, pardon. Bylo to silný hodně. Dostaňte ze sebe, jako jsme tady jenom my dva, jako. Jako my jsme se potkali na 40 minut, stihli jsme si podat ruku, vlastně pak jsme něco vybrali a já jsem úplně jako vlastně jel do Prahy kvůli 40 minutám, ale byl jsem z toho úplně jako, ty vole, co se to teďka stalo, já jsem přijel jako domů za ženou a co, jako byl jsem tam 40 minut, ale to je úplně jiná energie, než jsem byl zvyklý doteď. A proto jsem rád, že jsem tady. No. Hele, myslíš, že by to třeba bylo teďka možný, kdyby jsme
se teďka rozhodli, že chceme během dneška, během 12 hodin denních vykoupit spoluvlastnických podíl. Teď bychom se domluvili, Jurej by mi řekl, z kapsy vytáhl, kolik máš u sebe peněz? Já mám kreditku. Vytáhl by prostě prachy v keši, já nevím, mám tady u sebe třeba 20, dal bych mu 20 a řekl bych mu tak, Jurej, chci, abys dnes vykoupil podíl, který bude za 30% tržní hodnoty. Jurej přijede, zítra ho budeme prodávat. Myslíš, že to je reálný? Hele, teďka asi už tomu věřím, no. Jako, asi to jenom říkám, úplně tomu tady nevěřím, ale tak na 50% bych tomu věřil. Tak si počkejte na reality show. A víš, co mě najedlo v hlavě? Yes, jdeme do toho, těším se na to. Víš, jako, prostě to je, jakoby, to je život, to je život. Jako, proč čekat do prdele? Čekáme furt, vole, čekáš na tramvaj, čekáš, vole, na všechno furt, jako, na výplaty. Jako, víš, jako, že, já to nesnáším čekání, prostě. Super, super. Takže tak, OK. A Maxi, ty jsi už na to nahrál a moje otázka na tebe měla být, co vaše reality show století. Bude to víc show nebo to bude víc workshop? Reality workshop století. Bim. Bude to show víc nebo to bude informační nabušená přednáška? Vůbec přednáška to nebude. Nebude to ani nic informačního. Bude to epic, bomba, super, výbuchy energie, výherce baráku. Bude to něco, co tady ještě nebylo. To, jako, nebudeme to dělat jako jenom, bude to dělat, aby nás to bavilo. Aby se na tom natočil pěkný materiál, aby jsme se tomu zasmáli a dobrý lidi tam budou, vibe, energie, dobrý jídlo, a nemovitosti. Příběhy, nebudu rozhodovat, co tam bude ještě, ale někdo, kdo byl na workshopu, nebo jde na milionový workshop, taky uvidí část, ale měli byste být šokovaný. Jo, nemělo by to takový to, že byste odcházeli a no, tak jako dobrý, tak jako jo, je to takový klasický Juraj a Maxim, no, to jsme čekali. Mám spoustu poznámek. Mám spoustu poznámek, žádný poznámky nebudou vůbec, jo. Vůbec nikdo, s kravatou tam nikoho nepustíme, s blokem nikoho nepustíme, nic tohle. Přesně tak. Takže to bude něco, co byste si měli zapamatovat do konce života, jo. A hlavně každý dostane záznam, jako, myslím, jako video záznam. Super, dík. Tak ho předávám. Tak ahoj, já jsem Robin, jsem ahoj, rodák z Chomutova. Hezky. A dodávám právě vlastně know-how pro právní kanceláře. A mám dotaz na Maxima. Možná jako Juraj můžeš taky doplnit, protože asi si můžu představit, že máš už něco na účtě. A ta otázka... Dobrý, hele, konečně pořádná otázka. Pojďte do něj. Otevři prosím aplikaci a ukaž všem divákům. Máš to v kapse a na účtě. A ta otázka mi napadla, já jsem viděl video na Instagramu, kdy přijela prostě nějaký Gčko, velká kára k pumpě. A tam byla ta obsluha, taková ta paní, co ti natankuje. A když si řekla o ty peníze, tak on jí to vyhodil z toho okýnka. To tam spadlo, že jo, na tu masnou dlažbu a ona to se sbírala a začala potom brečet. A já jsem si říkal, sakra, to je prostě, můžu mluvit prostě, jako je to svině. Jasně. Ten člověk. A já si říkám, hele, je, nebo nastala někdy tenhle ten moment, kdy prostě ty peníze ti zkazily ten charakter a sám si řekl, ty vole, to už je jako moc. Ty jo, díky za otázku. Já to vezmu trošičku z dvou směrů, jo. A ty jsi tady trošičku zabrousil bohatý versus chudý. Jo. Jsi zabrousil a do závisti hodně, což je v Čechách jako velký téma. A já se na to vždycky dívám z různých pohledů. Jak bych to uchopil? Hele, ono někdy takhle odvyprávíš příběh, ale ty nevíš třeba, co mohlo ještě předcházet tady těm věcem. Jo, jako jasně, to hajzl, má Gčko dokonce, z Gčka. Teď si vem, že by on tam byl s Fábí a vyhodil by to z Fábie. Jaký bys měl pocity? Měl bys si stejný pocity? Nenáviděl bys si ho stejně, nebo bys si ho nenáviděl míň? Samozřejmě stejně. Já bych ho nenáviděl míň, protože bych řekl, no jo, no tak to je nějaký chudák ve Fábí, že jo? No. Ale jako boháč v Gčku, to je svině. To ne. Tam já spíš jako směřuju k tomu trošku jako, a možná to hodně říkají spíš levičáci, ale je to prostě takový, co jako slyšíš i v tom prostoru,
Jakože peníze kazí charakter. A hele, tam jakoby mířím. Jo. Hele, já se takhle nechovám. Já se vždycky chovám jako k lidem úslužně, ale teďka poslední dobou se mně zdá, že spoustu lidí toho využívá. Jo? Měl jsem špatné zkušenosti s uklízečkama. Jo, třeba domů přijdou uklízečky, vidějí, že máš prachy, vidějí tam tu sbírku hodinek, vidějí tohleto, tamhle to začínají být drzí, neuklízej a tak dále, tak dále. Jo. Jsou spoustu lidí, kteří pak jakoby z té závisti ti jakoby trošičku podkopávají, jo, a cítíš to v tom. Jo, ne, že bych někde vyhazoval, ale prostě přijdu a teď najednou několikrát vidějí, že přijedeš pěkným autem, že jsi dobře oblečený, že prostě si něco kupuješ, nebo jdu do pařížský a jdu do Diora a ochranka mě otvírá takhle na půl dveře, jo, a říkám, můžete mě otevřít, on má, jo, a on se na tebe dívá s pohrdáním a jo, ty hajzle, mladej, bohatej, třeba, jo, takže já to vidím jakoby z těch dvou stran, spoustu lidí samozřejmě, já jsem nad tím zrovna přemýšlel před týdnem, říkám, hele, oni některý ty bohatý lidi jsou fakt jako arrogantní a fakt takový, jako, že si ty lidi k sobě jakoby nepřipouštějí, no a už v některých věcech to třeba chápu, přijdeš do Hermé, a takhle se na tebe podívají, takhle prodavačka, jdeš tam utratit třeba milion. Prodavačka se podívá, co byste si přál? Už jsi nasranej. Říkám, kurva, jdu si tady utratit prachy, ty vole. A ona, no a jste naším zákazníkem vůbec? Jo? Jste vůbec mým zákazníkem? Jo? Nebo prostě, jo, chtěl bych si tady objednat kabelku. Tam musíte nejdřív něco koupit a pak vás do něčeho zařadíme a pak tohle a pak tamhle to. Takže je to jakoby oboustranný. Jo? Hele, pokora by měla být. Ale zase na druhou stranu, neměl bys za každou cenu, když vyděláš prachy, tak neměl bys jakoby být svázaný tím, jak se máš chovat. Jo, můžeš se chovat, jak chceš, a můžeš se chovat arrogantně, můžeš se chovat povýšeně. Je to všechno, že si to tom životě vyzkoušíš. Jo, třeba rok se budeš chovat jak úplnej čurák, budeš na všechny machrovat a tak dále a po roce ti to dojde. A to je taky jakoby strašně dobrý point. Jo, než se jako vydržet, ne, já nesmím tohle, jo. On to zažívá Juraj, já jsem od 15 let v hejtu, jo, ale Juraj to teďka zažívá, že on vlastně vyletěl, spoustu diváků viděli tu cestu, že on prostě jakoby ze středně vydělávajícího prostě realitního makléře, investora se najednou dostal úplně jakoby ideálně, úplně někde jinde a je to prostě vidět. Je to prostě vidět, že některé lidi to nekoušou. Můžeme probrat. Jo, takže hele, snažím se být pokornej, snažím se, jak to cítím, jo, někdy jdu a někdy tomu bezdomovci na Václaváku dám prostě dvojku, někdy jdu a sere mě, že je to zdravý kluk 40-letý, který tam žebrá místo toho, aby šel dělat na stavbu, protože já zrovna na stavbě nemám dělníky, jo. Jo, takže je to takový jakoby dvousečný, vím, co myslíš, ale musí k tomu člověk nějak dojít, no. Jak by se choval, musí hlavně být, hlavně se na sebe musí podívat do zrcadla. A když prožije ten život, tak si musí říct, jo, žil jsem dobře, nebo ne, žil jsem jak blbec, nic jsem tomu světu nedal a ještě jsem spoustu lidem ublížil. Díky. A souhlasím s tebou. A s těma uklízečkama taky tě serou? Spíš tyhle ty lidi, co by mohli makat a místo toho žebraj. Takže to jsme na jedné vlně. A Juraj, co je, protože ty jsi to tady před chvíli říkal, já se prostě nezastavím, já jdu. Co je to ten hero efekt? Takový ten, jo, protože když se podíváme, nevím, teď na Netflixu můžeš shlídnout několik krásných dokumentů, jako je Stallone, Schwarzenegger, Beckham a tak. Vidím to vždycky jako první. Jasně. A vždycky, když se na to podíváš, tak buď je zatím nějaký trauma, anebo něco jako jiného, což já nazývám tím hero efektem, co je prostě někam posunulo tam, kde jsou. Tak co to je? Co je u mě hero efektem? Ano. A pojďme deep. Ne, protože teď máš prostě jako brutální drive. A je to začátek. Začátek. Hele, dívej, já odmala cítím, já jsem to nejvíc cítil asi, když jsem poprvé začal rapovat. To bylo, já nevím, devátá třída, osmá třída, osmá, devátá, něco takového, tak vlastně lidi mi začali poslouchat. A zjistil jsem, že asi tam mám nějaký talent jako pro mluvený slovo a i, si myslím, i krátký psaný slovo. Nedokážu napsat knížku, ale krátký. Mě hodně nahrály sociální sítě, že tam stačí malinko. Jo, jako, takže tak. A vlastně lidi mi začali poslouchat a já prostě odmala cítím, mě tam pošle, jsem prostě superstar. Jakože to je pro mě ten hero efekt. Já vím, že jsem prostě, ale jako světová. Já to prostě tam dotáhnu. Protože světu mám co předat.
A vlastně mě to tak i ten život jako nahrál, jo? Že přesně vždycky je tam nějaký trauma nebo něco. Nevím, jestli jsem jako vyrůstal v traumatech. Já si myslím, že dnešní děti jsou málo traumatizovaný. Jo, že prostě ona fakt asi potřeba něco jako zažít. Jo? My jsme třeba měli, když byl jsem v 5. třídě, na konci nebo 6. na začátku, tak já jsem chodil na poměrně jako prestižní školu, jako jazykovku, základku, kam bylo, jako kam byly přijímačky, rozdílovky, já jsem to dal. Já jsem se nebyl úplně blbej. No a my jsme jeli do s mámou vlastně, s očímem a se ségrou jsme jeli ze Zlína do Prahy. Byli jsme tam celý víkend a vlastně v neděli jsme se vraceli, byli jsme na Konopišti a všechno, takže jako zase jako turisti a tak dále a jeli jsme po D1 směr Zlín. No a my jsme vzadu se ségrou jako usli. A usla i máma a usla i řidič. Dostal mikrospánek. Já jsem se probudil jako první, byli jsme vlastně jako na střeše jako auta, hořelo, já jsem otevřel ty dveře jako první. Plameny z auta, prostě lidi s hasičákama, tohle už tam jako přelítaly helikoptéry. Já jsem pak upadl do bezvědomí a probral jsem se až vlastně ve vrtulníku, kde nás vlastně jako vezli se ségrou do Zlína, do nemocnice. No a mámu odvezli nám, že jo, odvezli do Jihlavy a byla půl roku v komatu. No, protože prostě jako hlavou narazila vepředu tam nějak. No a pak jako se nás jako starala rodina, protože otec jako nemohl, můj otec byl vždycky buď to úplně nahoře, anebo úplně dole. A pak vlastně mi dali jako na výběr, že buď to bych jako propadl, anebo můžu jít dál jako na sportovku, abych nemusel jako přerušovat tu výuku a tak, to se šel na sportovku, ale to chci říct, jako, že já jsem takovýchhle zážitků v mládí měl prostě x, jako o tom ani nemluvím. A ten hero efekt prostě nějak přirozeně jsem se naučil, jako, že jako jít dál, no. Víš co, a prostě já nevěřím, že někdo je bez poskvrnky a chci ukázat lidem, že fakt ze všeho se dá vyhrabat. Jo, že vezmi si, že třeba když jsem školil cold calling, tak jsem školil kluky, co jsou jako na vozíku a vlastně něco jsem školil, blablabla, třeba Lukáše Kroupu a tak, kamaráda, teď jsem mám za pár dní sraz. Vlastně, jakoby vždycky to jde třeba poslat dál ta pokora, jo, že vlastně já se tady můžu hrát na to, že se mi něco stalo a hrát si jako na oběť, ale oběť nejsem, jsem ten vítěz. A ty kluci na vozíku jsou daleko větší vítězové, protože oni říkají, hele, ale já mám ruce ještě. To ti pošle úplně jinam, kámo. Úplně jinam, prostě můžou nějakým způsobem fungovat, jo. I když prostě mají jenom část těla třeba, se kterou můžou nějak jako operovat, tak furt třeba jakoby ti řeknou tohleto a ty si řekneš, do prdele, tyhle. Hero effect. Díky. Takže čau, já jsem David. Kolik je? Je mi 18 let. Hostý, pojďme. Co jsem dělal 18, kámo? Hele, dej tomu, bych řekl něco o sobě. Můj příběh začíná tak nějak zhruba před rokem, jak se inflace šplhala k těm krásným procentům. Máš holku? Nemám. Když tak mi můžete napsat. Máš Instagram? Jo, hele. Tady dáme jeho Instagram, jo. Proxik David, jo. Rozdílíme. No, začalo to asi před tím rokem, kdy se ta inflace šplhala k takovým hezkým procentům, že pamatujeme si všichni. A já jsem měl za 9 měsíců potom mi mělo přijít stavebku do ruky, kde jsem měl 2% a nějaký prach. Já jsem si říkal, co s tím, však takhle ty prachy úplně ztrácí hodnotu takovým rychlým tempem. To je hustý, 18 bych nad tím přemýšlel jinak. A jako, co s tím já budu dělat? No, tak jsem se začal, no teď už je to rok, zajímat o investice. Koupil jsem si, mi tomu, po 3 měsících potom. Mě začínáš děsit, doku. Koupil jsem si po 3 měsících potom, protože jsem o tom chtěl něco vědět, od kobierského Patreon. Ten jsem zlítl za měsíc,
celý, jdeme tomu, dělal jsem si k tomu poznámky, nebo celý, takový ten hlavní úvod. A potom je tady takový mý období, kdy jsem, OK, teď jsem už všechno věděl, nebo myslel jsem si, že vím všechno, o tom... O investování nebo o Ondrovým Patreonu? O investování a takhle. No až jdeme tomu, že jsem šel tak nějak trochu jako dolů, do něčeho se mi pořádně nechtělo, neměl jsem ten drive. No tak jsem trávil hodiny, že jo, na Reelsech, tohleto, prokrastinace. No a... Porno. No a... Dostaň to ze sebe. Jdeme dýr, jdeme dýr. Všechny nás tu tucet, ne? Ale mindset se musí držet, vole, za každou cenu. Ale a někdy o prázdninách, tak se mi to začalo lámat, že vlastně jako něco pořád můžu jako dokázat, že tě, je mi za chvilku 18 a tady jako lidi začínají ve 30, ve 40 do sebe jít. No, tak jsem potom asi nějak od října narazil na tvůj podcast. Nevím, to bylo jedno z investičních videí, jsem se koukal na YouTube, tam potom v tom vyhledávání vedle nabídce. Cože? Tady jako, a jak? Jak tohle to dokázal Maxim? No tak jsem se to pustil a totálně deep do toho. No, potom jsem si koupil, dejme tomu, potom jsem zlídl všechny možný podcasty, tohleto od vás, tak jsem si koupil od Vaška Tománce, který jsem už znal z YouTube, The 1%, jak má komunitu. A tam jedu jako mega deep do sebe a nejvíc tam zlomový okamžik byl, když se tady měli pana Čunga. Když to byl zlomový okamžik pro půlku republiky. Zdravíme Čunga. Když tak zdravím do práce, protože já jsem potom napsal jednomu klukovi z jeho týmu, jaký je to být finančním poradcem. On, jo, hele, tohle. A nemáš zítra čas? Jo. No takže bych ti to jako popsal tohleto, půjdeme do kanclu. Tak, doutník. Svezeme se v Rousu a zajdeme do Sapin. Tak já jsem prostě napsal tohleto a sešli jsme se. No a od té doby se učím na finančního poradce. A teď pracujeme, dejme tomu v týmu, ještě nějakým větším projektu na, dejme tomu, aby byly sociální sítě tohleto, aby tam byly zajištění lidi. Protože tam ve finančním poradci jak máš pořád boj o lidi, no, tak my jsme moc rádi, že náš podcast dělá jako z lidí finanční poradce. Ale abych se dostal k tomu, proč jsem vůbec chtěl jít v tu finanční poradce, no, protože tam se vydělají slušný prachy, ale já chci těch peněz, mohl jsem ze stavebka teďkon už vybrat prachy a jít do flipování. Ale já chci se svou nějakou rizikovější části portfolia jít právě do toho flipování a zkusit si to, ale nejdřív právě chci vidět, jaký je to vydělat ty prachy. Jak je to opravdu jako být v tom kanclu. Jakože my nevyděláváme, no. Ne, ale vyděláte prostě jen tomu no v kanclu jako finanční práce, i když je to hodně dobře placené práce, ale abych viděl, jako, jaký to je. Je zajímavé, že jakoby nešel do reality, že, když chceš flipovat. No, je to pořád o prodej, ne? Naučit se prodej někde. Jo, ok. Dobro, až pojď do otázky. Yes, otázky. A super příběh. Jako 18 let, ale jsem vždycky jenom, když mě takhle jako 18 lety vykládá takovýhle bomby a já si vzpomenu vždycky na sebe, tyjo. To jsem řešil, kde vylepím plakáty na koncert, tyjo, rapovej. Fakt? A dělal jsem číšníka, tyjo. Tak první otázku mám na Maxima. Plánuje Max upsat nebo vytvořit dluhopisy, lomeno investiční banku, ne, s Maxovým majoritním podílem plus investoři pro rychlejší růst portfolia? Dluhopisy ne. Jsem měl dluhopisy, dokonce mě i uháněli, abych vydal znova. Nechci, strašně administrativně těžká zátěž. Jo, daní za ně, tohle šílený.
Měl jsem za 25 milionů, mám to splacený. A už nechci dluhopisy a myslím si, že teďka ani dluhopisy nebudou v kurzu, protože během roku dvou to popadá spoustu letadel dluhopisových, takže bude to takový jako, bude to nepříjemný. A jiný, co plánujeme, tak je Českomoravský penzijní svaz. A tam bych neměl být majoritní, tam bych měl být jenom v představenstvu a mělo by to být všech, mělo by to být majetek lidu takzvaně, takže tam by si každý mohl koupit podíl od 5-10 tisíc a budou se tam vykupovat nemovitosti po celé České republice, podíly, celky, zemědělská půda, cokoliv. Takže tam se bude vytvářet tahle ta komunita, kdy vlastně všichni budou svazáci takzvaně, takže všichni budou spolumajitele. Ale jako abych dělal fond, kde budu majoritním, tak těch fondů už mám fakt jako hodně. Jo, jako mám jeden teďka ještě, vlastně jeden se teďka dozakládá, to bude na průmyslové nemovitosti, to bude zhruba tak 3 miliardový, ale už toho je to, už toho je hodně, jakoby. Už jako, co se týče financí, tak už nebudu nabírat jako další investory nebo další nějaký dluhopisy už vůbec ne. Jo. Díky moc. A teďka mám otázku pro Juraje. Co nečekal. Ale když tak chceš být finanční poradce. Ale jenom suvka, to jídlo je pro vás a klidně si dejte ještě tady nějaký kavčo. A jaký jídlo? Teda jídlo, ty vole, pítí, ty vole. Vidíte? Já jsem si říkal, že nevidím, jakože jste nějakej skep. Cokoliv si dokážete představit, fakt si dejte, jo, je tam i otvírák, tonik, je to dobrý. Tak jestli bys mi mohl popsat, jaká byla řízená meditace od Vaška Tomance? Hustý. Protože jsem ji taky zažil, tak... Co teď hodně deep, no. Tak můžeme. Tenhle podcast vychází někdy v únoru, takže už jste to mohli vidět jako ve videu, co vyjde zítra. Ale popíšu to ještě jednou, no. Bylo to... Vašek Tomanec je můj coach, mentor. Jako úplně do kouče bych asi jako nešel. Vždycky tam musí přes tak jakoby mentor jakoby z biznesu, což on má něco za sebou, tak mě to vyhovuje. A on mi řekl, hele, dáme takovou dýchačku, jako jo, kam je opaje, dýchání, vole, byl jsem na joze, dobrý, chápu do břicha a tohle. Přijel do Prahy, šel jsem k němu jakoby na hotel, řekl, hele, je to somadech, jo, uvolni se, lel jsem si, pustil hudbu. A Vašek má takový jako dar, podle mě je nějaký jako mystický šaman v bývalém životě, nebo něco takovýho, fakt jako jo, jakože... Něco tam, já jsem zažil pár jakoby takovýchhle lidí, koučů nebo se silným přesahem a cítím to z něj. S tím, že teda jsem si lehl, pustil hudbu, takovou ani ne úplně jako, že jako co na masáži tajský, ale trošičku jako jinou, myslím si, že to má všechno vychytaný. Něco jakoby mluvil, v začátku byl takový jako krátký nádech, dlouhý výdech a tak, a pak bylo vlastně taky to jako... Jo, jako do bříška. A ona jsem si vzpomněl, to je bástrycha. To je jako tibetský. Ale jako většinou, co jsem jí dělal, tak jako krátce. Takže jsem dělal bástrychu. A prakticky jsem se dostal během pár, já nevím, za jak dlouho, jako za chvilku do tranzu. No a tam se děly jako velký věci. Mám tam poslat? Vlastně. Ty vole, no, zase vole, sežerou všichni. No, hele, já jsem k tomu měl respekt, protože prostě jsem jako hodně frčel na drogách a občas jsem se dostal fakt jako jinam. Ale tohle bylo úplně jiný, když to jako přeskočím, tak jenom na začátek řeknu, tohle byl úplně jiný jako šuplíček, který jako já z toho doteďka jako nestíhám. A popíšu teď přesně jako, co se stalo. Stalo se to, že vlastně začalo to tím, že já, Maxim a Vašek jsme byli oblečeni jako šamani a byli jsme v lese a pálili jsme svoje strachy v noci do ohně, neuvěřitelný. Pak mi tam začalo běhat normálně, že to, že jsem potkal Anetku, je prostě dar, jako fakt obrovský dar, že vlastně já jsem byl v takový, jako v takovém rozpoložení a v takové dimenzi, že jsem to všechno vnímal v nějaký úplně jako jiný úrovni vnímání, asi jako podvědomí. Byl to neuvěřitelný svět. Pro mě to bylo jako prostě jako Avengers, když lítají jako ve vesmíru. Fakt jako úlet. Myslím, že jsem blázen, ale jako sdělím to s váma. Se si myslím, že to hodně lidem třeba může pomoct, ale může asi zároveň to být jako i bad trip. Nebezpečný. Nikdy nevíš asi, co prožiješ. No, pak mě tam chodilo, že Robin je dar, že setkání s Maximem je dar, že za to mám být vděčný, že vlastně...
Pokračovalo to tak, že jsem sebe viděl v nějaký jako kreativní laboratoři jak Leonardo da Vinci a že prostě mám jako tu kreativitu a toho tvůrce v sobě teď vlastně jako velmi podpořit a to je tady jako to moje poslání na tom světě, vlastně tím tvořením inspirovat lidi a dodávat jim odvahu s tím, že pak tam byl nejsilnější zážitek, že jsem se najednou ocitl jako v lese, neměl jsem žádný pocity, vzal mě za ruku indián, neskutečný, fakt úplně to vidím jako teď, a vedl mě do takový jako záře, tu září jsme prošli, neuvěřitelný, a on mi tam jako řekl jednu věc, jakože mega silný, dovol si být výjimečný. To mě to bylo úplně, já jsem se rozbrečel, že jo? A tak jako uvolnění a pak vlastně jsem, to už jsem jako neviděl, ale pocitově jsem si prožil takový myšmaš jako myšlenek, kdy vlastně to byl jak rituál, kdy jsem jako opustil starého Juraje a teď vlastně, Juraj 3.0, ne, prostě jako teď jako, že začíná nějaká nová éra, no, a že prostě jsem tvůrce, no. Že to je můj, jakoby, moje jako předurčení, no. Pro mě to byla strašná úleva, já jsem se pak jako probral. Najednou jsem slyšel Vaška, ten mi řekl jako pojď zpátky. No, já jsem se klepal, tohle, pak jsem se smál, dlouho jsem ho objímal, děkoval jsem, že pro mě to bylo úplně vlastně, tam bylo strašně moc věcí. Já jsem si po vlastně několika letech, zvlášť po tomhletom období, jako když jsem potkal Maxe, jako poprvé na chvilku odpočinul. Jo, děkuju. Ne, my fakt jako hodně šlapem do té práce, je to super, ale jako bylo to fakt jako příjemný. A nemohl jsem mluvit, že jo, měl jsem úplně dřevěný jazyk. No a masakr, no. Mám to nahraný vlastně. Mám nahraný záznam toho, já jsem schválně to chtěl mít jako na celý život jako uložený a třetí den jsem zase měl takovej, já jsem z toho nestihl z toho doteď. Třetí den třeba jsem se probudil a měl jsem 6 hodin jako v kuse úzkost. Brutální, já jsem úplně nevěděl, co se děje, manželka je terapeutka, tak jako říkám, co se děje, já úplně jako letím, teď jsem myslel, že to je jako, nevím, prostě úplně jako, mě najel, jsem neschopný tohle. A prošel jsem si vlastně úplně jako ty nejslabší stránky a pak jako jsem za sebe dostal jako by cvak a říkám tak. A teď prostě začnu dělat ty akční kroky a jeden podcast navíc týdně a zařizuju si nějakou kreativní laboratoř. Veškerý prachy, jakoby co neutratím, dám do kontentu a jdu do toho prostě úplně nejvíc. Jako. Teď je moje příležitost. Stačí takhle? Díky moc. Hodně deep. Já bych se ještě zeptat. Pane, vás neznám ještě. Ale máme spolu partnerem. Já jsem Hanka a já jsem teďka trošku rozhozená, protože jsem na podzim prožila něco podobného jako ty, že jsem vyšla z toho jako verze 2.0. Mm-hmm. A tak jsem teďka taková rozhozená. Co se stalo? Pojď do toho, tak to popiš. Ty vole. Jenom ty bočí, ne? Ne, protože to fakt neví rodina, přítel, to fakt jako neví nikdo. A toho je ten podcast tady. Ale jsme tady jenom ožili, ale... Já jsem byla... Na dovči, v zahraničí. A byla to takový seberozvojový, sebepoznávací pobyt týdenní. Kde to bylo? Jenom ženský, Fuerteventura. Jenom ženský? Jenom ženský, jo. Což já jsem hodně v mužské energii, takže to jenom byla výzva sama pro mě, být mezi ženskýma. A ty vole, se třepu úplně, pardon. A kolik byla, vás tam bylo? Kolik vás tam bylo? 10. A byl tam večer, kdy přišla gongová lázeň. Prostě gongy, hraje se na ně, jo. Jenom prostě u toho ležíš. Teďka z ničeho nic, prostě jsem se ocitla hluboko, prostě v temné, tmavé, studené místnosti zakopaná, nevím fakt, kde to bylo, hluboko, prostě hluboko. A nebylo tam se mnou hezky zacházen. Fakt jakože mlátili mě tam, kopali mě tam, a ještě horší věci, které ani nechci prostě jako tady říkat. A vím, že to bylo něco, nebyla jsem to já, ale jako kdyby někdo to byl jako v naší linii jako generaci, jo? Asi ženská linie nějaká, prostě babička, prababička. Nevím, kdo přesně. A to bylo na bázi konstelací třeba?
Ne, jenom jsme leželi a poslouchali ty zvuky. Fakt jenom tam šly jenom zvuky, hodinu tam šly zvuky, hráli na ty gongy a mi se tam prostě objevilo tohle téma. A z ničeho nic jsem si řekla, hele, nechci, aby takhle se mnou bylo zacházený. Prostě nechci, prostě ne. A nevěděla jsem, jak se tam má vyjít. A tak jsem si řekla, hele, ty vole, nechceš tady vejít, tak prostě vstaň nebo řekni ne. A prostě zkus nějak vyjít a uvidíš, jakože co bude. Tak jsem vyšla a pak fakt jakože ty gongy mě trošku vedly, že jsem vyšla s tama, fakt jakože na zelenou louku, kde svítilo slunko, zavřela jsem ty dveře, oni teda za mnou ještě běželi tam ti, nevím, co to bylo zač, a prostě hrozný pocit svobody jsem zažila. Fakt jakože to fakt jako člověk musí podle mě zažít, aby jako nevolal bohnice nebo tady teďka, abyste jako nevolali. Mám číslo, když se. A příští podcast. Jakože to je ten moment, kdy fakt jsem si řekla, zrodila se Hanča verze 2.0, jako jo. Víš, jak se tomu říká v literatuře? Katarze, katarze rodu. Překonala rodový trauma. No. Tak asi zaslouží potlesk. Úžasný. Zajímavý. Co ti to dalo? Ten pocit svobody, jako že můžu všechno. Můžu úplně všechno, co v životě chci. Jakože můžu všechno, co chci. A prostě ty věci najednou začaly. Já jsem přijela a ty věci začaly sami chodit. Fakt jakože já jsem si hledala novou práci a přišla práce, prostě kde teďka jsem spokojená. Jo, je to furt korporát. Ale prostě je to ta cesta podle mě za něčím novým, něčím super. Prostě... Prožil to ještě někdo z kurzu? Něco podobného? Měli tam jakože holky momenty, ale jakože trošku jiný, jako jo. Ale prostě jako... Já si myslím, že když si člověk na tu cestu jednou vydá, tak prostě chce pokračovat a už se nechce vracet, jako jo. Ale nejsme tu kvůli mě, takže... Teď nevím, jako co za otázku položit. já se k tomu Maximu možná tebe zeptat. Ty jsi říkal, ano. Že bys možná někoho zaplatil, že ty sleduješ Hormozyho, nebo na Instagramu. Někde zmínil, že se od něho inspiruješ. Ohledně Hormozy. Joe Rogan, ne? Ne. Alex Hormozy taky Hormozy? Asi, no. Neznám. Ne, ty jsi tam zmiňoval právě, že tak bys někoho nevím. Zaplatil, ať nám přiloží to, co, tu knížku, co on má a ty podcasty. Tak to vůbec nevím. Vůbec nevíš? Jo. Jo. Pamatuješ, že? To byl nějaký skem asi. No. Poradili holky z marketingu. Jo, jo, kejvou na mě, že jo? Aha, tak vím, ano. Víš? Ano. A jak se jmenuje? Možná se to jenom blbě vyslovuje. Hormozy, jak se to? Alex Hormozy? Jo, jo, Alex Hormozy. No, dobře, ano, vím. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli už na to makáš. Asi nemakáš. Ne. Čekaj. Ale... Bez komentáře. Hele, jakoby, aby přeložil ty podcasty na ten mindset. Mm-hmm. My to děláme trošku jinak. My ten mindset, jak do kurzu, tak vlastně i potom do nějakého dalšího podcastu, tak to jakoby prokládáme od více lidí. Jo? Takže se inspirujeme, jakoby, aby to sedělo na tu Českou republiku. Jo? Protože ten mindset americký nemůže sedět hodně, jakoby, v hodně věcech tady v Čechách. Jo. Ale inspirovat se můžeme, ne? Jako, inspirovat, že... jo, ale já nevím, jako když přijede Čech do Ameriky, že jo, tak asi kouká, že jo. Tam jsou všichni se usmívají a, jo, a všichni půjdeme, do, jo, všichni do toho a všichni si budeme pomáhat, jo. Tak tady to je trošku jinak. Takže jako něco připravíme, něco uděláme, ale teď jsi mě nachytala, děkuju. To nebyl záměr. Doufám, že pogrileš i vraje. Já vždycky nepřijde, jednou si řekl. A jednu tam taky takovou mám. Ne, já si chci... Ten korporát je prosím tě i dnes, nebo blesk, nebo... Ne, jakože výrobní podnik to je... Liver Consult. To je, to neznám. Počkej, já jsem zapomněla tu otázku. V pohodě. Jo, už vím. Chci se zeptat, dostal ses někdy do nějakého momentu v životě, kdy jsi musel prožít ten osobní růst, aby mohl růst tvůj biznis? No pořád. Jakože já jsem třeba teď ve stádiu, kdy vlastně já dokážu dělat brutálně moc akce. Uh-huh.
ale pak vlastně jako musíš jako řídit ten podnik, nastavit tam nějaký procesy, nebo aspoň si myslet, že je nastavíš a mindsetově k tomu dospět. S tím mi tady pomáhá hodně tenhle ten pán prostě. Jo, třeba ale pátek po natáčení reality show jsem neobjednal Uber za 210, ale objednal jsem za 315 a ty jsi mi řekl, hurá, sedačky beštěnic. No prostě, jo, ale několikrát, jako, jak zněla otázka? Možná, že máš nějaký konkrétní moment, třeba když jsi řekl, hele, teďka prostě si potřebuji něco vyřešit, nějak osobně. No, hele, jo, asi v léčbě nejvíc. Jo. Když jsem nastoupil do léčby, tak vlastně já jsem tam nastupoval vlastně po týdenním jako braní, kdy jsem za celý týden měl jeden jogurt a net vlastně odjela pryč a stalo se tam několik momentů, kde jsem si řekl, to už jako moc, pak jsem se složil a vlastně do 14 dnů nebo do 10 dnů jsem byl na léčbě a tam biznis šel stranou a byl tam vlastně jenom osobní rozvoj skrze s tím fyzičným, jo, že vlastně jsem od prvního dne začal klikovat, dostal jsem se do formy, skončil jsem na 500 klicích jako denně, jo, že tam to jako jde pěkně jídlo, držet třitko, že jo, takhle. No a tam to bylo hlavně o mojí hlavě, no. Jo, fakt jako jenom o mojí hlavě a uvědomění si toho, že že jakoby ta cesta jako začíná teprve, no. Jo, že to je... Já jsem se po dlouhý době tam třeba po třech, po čtyřech letech jako zastavil, jako jsem si řekl, hodně jsem tam brečel, že jo, jasně, pod tady na hajzlu a řekl jsem si, ty vole, kam jsem se to dostal, jo, ale prostě u mě vždycky převažuje takový to, že já jsem od podstaty jako pozitivní člověk, jo, že jako takový to jako vzdal se z někdy, nebo tak samozřejmě jsem někdy něco vzdal, že jsem se třeba chtěl naučit, já nevím, rychleji anglicky, jo, začal jsem několikrát a tak, ale takovou tu hlavní podstatu, tu naplnění vize, jako to, já právě, jako nevím, jako že teď bych řekl, hele, Maxi, já už to nedávám, já se vzdávám, vystoupím ze všech firem a na Šumavě půjdu dělat do Penny. Víš, jakože, jako to je pro mě tak jako nepředstavitelný, že tak no, a na to se neptala. To nemá. Tak ahoj, já jsem Dominik, pracuji jako projektový manažer výstavby logistických hal. Co se týká nemovitostí, tak mám za sebou tři flipy. Mám za sebou flipnutou garáž se ziskem 250 tisíc. Hezky. Kde? Jižní Čechy. No, kde? České Budějovice. Hezky. Potom mám v Jižní Čechách byt, kde jsem dělal teda i reko, takže něco jako dělá Tomáš Bumbálek, to znamená, tam jsem měl zisk nějakých 800 tisíc a na třetím flipu jsem měl zisk taky na bytu nějaký 2 miliony. Super. Let's go. A když přijdeš na benzínku, tak platíš kartou anebo vyhodíš z okýnka peníze? No, zatím platím kartou, ale po dnešním podcastu si myslím, že už budu jako zásadně házet na tu masnou zem. Zásadně felit. Jinak vlastně veškerý ty peníze jsem teďka vložil vlastně o bydlení, čím jsem se, řeknu, investičně trošičku utnul. Já se řekneš ale... do krypta. Ne, vždycky nemovitosti. Ale a začínám vlastně úplně od nuly. Loni v létě jsem koupil investiční garzonku taky v Jižních Čechách. Vlastně ve Veselí na Lužnici, což je na dálnici D3, takže si myslím, že dlouhodobě ta lokalita prostě půjde nahoru. Uh-huh. Myslím si, že všechny nemovitosti, které jsou na dálnicích, které jsou směrem na Prahu, prostě budou jako v čase výborně růst. Jeden jsem tam flipnul barák. Super. Fakt jako dobře, no. Budu taky dávat na sítě. Veselí na Lužnici. To bude zase zjistit blázen, co se... No, bylo to 200 nákup, 450 prodej a kupoval si to mentorovaný a nějak 800-900 pade budou nabízat něco takového tam. Krásná práce, no. Jako Maxi, ty tvoje prostě nákupy, vždycky, když to vidím na Instagramu, co tam sdílíš, jako koupil jsem za 9 tisíc a prodal jsem za 200 tisíc, nebo... No, nejkrásnější je, že těch flipů je tisíce, takže mám mega content na Instagram. Jako super. Dneska tam budeme něco přidávat, Nikolo? Jo? Jo, abyste zase nás provokovali tady. Ty největší tam ještě nebyly, tak? Já teda už začnu s otázkou, ať nemluvím jenom o sobě. Maxi, já se zeptám prakticky pro začínající investory v podílech. Na jaký typy podílů nebo na jak velký podíl je dobrý se soustředit? Je lepší koupit jednu šestinu nebo pět šestin nebo polovinu? Jaký jsou výhody, nevýhody, likvidita? Jaký jsou víc ziskový v čase a tak dále? Tak, zapněte stopky, tohle bude dlouhý. Říkal jsi ne přednášky, já nechci mít poznámky, jo? Hele,
Těch dotazů, konkrétně toho, těch dotazů je fakt hodně. Jo? Na Instagramu fakt jako píšou a je lepší kupovat menší podíly, protože jsou víc likvidnější nebo větší. Ale ono se to nedá úplně říct jako dogma. Jo? Ono vždycky je dobrý si sednout, říct, tak mám tady 2 miliony, co s nima chci. Buď to mám ty 2 miliony odepsaných, jde mě o to jenom udělat extrémní zhodnocení, pak to jsou určitý typ nemovitostí. Někdo řekne, hele, mám tady 2 miliony, mám to půjčený, potřebuju do půl roka, do roka už vidět nějaký výsledky, abych měl na úroky a tak dále. Takže je to vždycky o tom plánovat si tu strategii. Jo? Já vždycky doporučuji nějakou kombinaci. Já taky jsem začínal úplně s jinou strategií, než s kterou teďka vlastně pokračuju, protože teď vlastně už kupuju spíš dlouhodobý, spíš pozemky a dlouhodobější nemovitosti, protože zase je víc práce a mentorujeme a tak dále. A když jsem začínal a potřeboval jsem mít to pozitivní cash flow, tak jsem samozřejmě kupoval věci, které jsou rychle likvidní. Jo? To znamená hodně srážet s cenou, část minorita, část majorita, něco i jakoby hodně rizikový, třeba 20%. A čím víc pak máš peněz, čím víc máš aktiv, tak to můžeš jakoby kombinovat. Jo? Můžeš třeba 80%, správně je 20% extrémně rizikový nemovitosti. Jo? To znamená, že třeba koupím příjezdovku, koupím pozemek pod panelákem, nebo koupím někde, kde je takový nějaký zásadní problém a nikdo to nechce koupit, je to blbě likvidní, já to koupím, nějakým způsobem udělám strategii a snažím se to flipnout ne za 100, za 200, ale třeba za 1000%. Jo? Ale je tam riziko, že mi to může že 10 let. Tak takových začínající by měl mít třeba 20%. Já už jsem na tom, že třeba 60, 70, 80% už si můžu já lajsknout. Jo? Ale je to vždycky o tom sednout si to, popřemýšlet nad tím, co od toho čekávám. Jo? Aby si nenakoupil dlouhodobý a potřeboval třeba peníze za rok a nakoupil si aktiva, které budou za 2, za 3 roky prodejný. Jo? Zase naopak, když očekáváš vysoký zisk, máš třeba na vysoký procento půjčený peníze, tak můžeš koupit, můžeš rychle flipovat 20, 30, 40% ziskem a udělá to třeba 2x za rok. Jo? Je to fakt jako hrozně individuální a vždycky záleží na tom, jaký jsi typ investora, musíš se v tom dobře cítit, jaký máš skills, co všechno umíš, jestli ti nevadí se soudit, nebo jestli ti nevadí komunikovat s lidma. Takže tam je hodně proměnejch, který se musí pomíchat jako koktejl a pak to musí vyjít celý. OK, a můžu ještě přehodit tady jednu otázku k podílům, když se bavíme? Můžeš. A co podíly, když například ty ostatní vlastníci jsou třeba ze zahraničí, třeba z Německa? Jo? No. Koupím nevím, čtvrtinu zahrady a tři čtvrtě má nějaký Němec. Jak to vlastně řeším? A pak třeba nevím, budu chtít uplatnit BOčko nebo jakoukoliv jinou žalobu na scelení nebo jakoukoliv jinou. Tak jak se to vlastně řeší? Já to trošku otočím. Co myslíš? No spíš jako tak asi. Co potřebuješ? Z mého pohledu, já umím asi zmáčknout Čecha, to si dokážu představit. Mm-hmm. A jak zmáčkneš někoho třeba, kdo je, já nevím, z Francie? A ho nepotřebuješ mačkat. Tak tady máš právní systém. máš tady právní systém a vlastně každý, kdo tohle, na tohleto se ptá, já už jsem tady těch dotazů dostal jakoby dost, a každý se ptá, no jo, ale to je problém, on je z Ameriky, on je z Německa, on je z Austrálie, tohle. A tak to otoč obráceně, proč by to měl být problém? To není problém přece pro tebe. Když ty budeš, on bude mít půlku baráku, ty budeš mít půlku baráku, tak, a on bude v Austrálii, tak on bude muset jezdit k soudu. On bude muset reagovat, on bude muset dělat jo, ty kroky. Jo, to není tvůj problém. Ty máš aktivum v Čechách, jsi Čech, můžeš docházet k soudu. Takže ty, když dáš BOčko, tak on to BOčko dostane. Ale je na něm, jak se k němu vyjádří. On ho může dostat, on může přelítnout poradcí lístek a než on si vyřídí advokáta v Americe nebo v Austrálii, tak už budeš mít zmeškačku. Jo? A většinou z 90%, když někdo takhle ze zahraničí bude před žalobku, tak ti to většinou prodá. Protože právě on si zajde k advokátovi, ten advokát samozřejmě musí být Čech, takže by musel přijet do Čech, tak radši ti to prodá to aktivum. Jo? Ale pro tebe to znamená jediný pozitivum, protože on má ty překážky, jak se dostat do Čech, jak se soudit. Jo? Když pošleš BOčko, když pošleš vypořádačku, tak on musí prokazovat. Vždycky, co u soudu prokazuješ ty, tak on musí prokázat opak. Jo? Každý to tvrzení. Takže vlastně ber to tak, že to je pozitivum. Super, děkuju moc. A teďka teda otázka na Juraje. Já budu mít, spíš to je taková taktika, odlehčíme z praxe. Jak jste se vůbec vy dva poznali a nějaká geneze jako Sutoris Invest a jak se vůbec jako splynuly ty vaše energie, protože vy spolu jako fungujete, že asi na denní bázi a tak dále. Takže jak se vůbec stalo? Jako už na první, když jste se viděli, tak už jako se řekl, super, tak si mám tím člověkem chci dělat? A nebo to trochu trvalo? Někdy si to třeba 3 dny napíšem. Mm-hmm. Tak to je dlouhá doba. Hele, ne, určitě ne. Nevím, jak Maxim teda. Ale bylo to, já nevím, 2 roky, 3 roky dozadu, něco takového, kdy vlastně jsem hodně školil cold calling, tak Maxim si mě nechal zavolat jako školitele, chtěl objednat pro tým. Nějak
jsme se bavili, pak jsi na nabídku, on jako řekl, že ne. Jo, ne, já jsem neřekl, že ne, já jsem řekl, jestli se náhodou neposral. Jsi řekl 200, že jo. 200 za den, nebo něco takového. No, pak nějak jsme o sobě jako asi věděli, co každý jako dělá na tom trhu. A tak, po očku jsme se sledovali občas a vlastně jako nejvíc, ono to jako je rok, jako jo, vlastně v lednu, jak jsem nemohl běhat, tak říkám, zavolám Maximovi. Mě napadl nápad na knihu, který jsem měl jako už další dobu v hlavě, že vlastně podle mě ten mindset, přesně říká i Maxime, je jako nejdůležitější. To know-how jako vždycky si nějak doplníš, nebo když nebudeš mít jako na to hlavu, tak to know-how tě nechci jako k ničemu, ale prostě potřebuješ tam tu akci a tak, že jo, tu energie. Takže mě napadl nápad na knížku Mindset realitních investorů, kde jsem si vlastně vytipoval 12 lidí od jako takových menších po větší, maximálně samozřejmě větší jako self-made bilionér, že jo, miliardář, ale museli to být jako nesměli vzniknout jako z 90 nebo nějaký takovýhle jako úlety, no a nějak jsem se jako dostal k němu do kanceláře, 3 hodiny jsem ho zpovídal hloubkovým rozhovorem, tak jako hodně, to jsem měl z těch terapií, tak říkám, tak to budu dělat s těma investorama, je to i pro ně takový jako sebezkušenostní, jako. A tak jako poslouchám, říkám, tyjo, jako není blbej, celkem chytrý kluk, ne, mě to úplně okouzlo, jakože vlastně, To už byl u Libora, nebo ne? byl. Vlastně jsem jako mě nechal nahlídnout do té svý hlavy a mě to začalo úplně fascinovat. Tak vlastně už asi na tom vzniklo, hele, pojďme se ještě sejít, abych to udělal nějaký biznes nebo něco takového. Tak jsem se víc začal zajímat o flipování podílu, protože podíly jsem neznal. Tak věděl jsem, že to je už jako z činžáků, že v letách jsem přes 10 let, ale vždycky jako nám to přišlo jako podíl neřeším. Víš, jako jenom celky nebo nějaký půlky nebo tak. No a jako udělali jsme nějaký první biznis, to byly ty Petrovičky a vlastně říkám, tyjo, tak dobrý, tak jsem začal jako koumat, že jo, každý den do noci Excely, tohle, kam tak já začnu schánět investory, Sutoris Invest, vlastní peníze, refinancuju barák, no pak už to šlo jak na horský dráze, spíš takhle, no. Po se to určitě nebylo, oslovil jsem jako desítky, jo, volal jsem od rána do večera, aby se se mnou investory scházeli. Přišel jsem asi s hodně investorama za Maximem a začal jsem to strašně pushovat, no. Furt jsem tak jakoby nebyl úplně all in, ale někdy jako květen jsem si řekl červen, jedu all in úplně a na rovinu musím říct, že vlastně jsem šel jako na dřin s penězma, no. Jo, že prostě takový to, kdo neriskuje, nepije šampaňský, tak jsem vložil vlastně, že jsem tady našel kluky, Pixbo Studio, kde natáčíme a ono to úplně, jako taky není levný natáčet jako dobrý podcast a vlastně fungovat nějakým způsobem a všechno jsem zainvestoval do podílu, takže jako long term vlastně, jo, to bude někdy, jo, neměl jsem to tak, že to chci jako hnedka tahat z toho a šel jsem all in, dobrý, a vyšlo to. Asi pořád fully invested? Jo. Vždycky se snažím zjistit, kolik jsem vydělal a pak to zainvestuju. Okay. Jo, jako, ale většinu, jo, ale teď už to dávám vlastně na hodně do contentu, pak do bavaráka a většinu posílám do Sutoris Invest, jo. No, vždycky jenom. Super, děkuju moc. Mm-hmm. Čau věc, já jsem Staňa, jsem z Brna. A je mi teda 22, myslím. Odkaď z Brna? Černá pole. Hezky. Blackfield. Jo, posilovna však. Blackfield tam je. Blackfield, je tam teda, dobrý. Je tam teda hospoda Blackfield, ale to je jen tak. A jsem nejsem v realitním oboru právě, jsem v sousedním ve financích, jak tady kolega. A obecně procházím takovou změnou dost velkou, že dřív jsem byl ajťák, normálně po škole prostě vystudoval jsem IT, a nějak jsem jako neměl velký cíle, protože jsem chodil do té práce, říkal jsem si, že to jako bude pohoda, vydělám si 25-30 tisíc, časem nějaká rodina, nějaký dům, ale začalo mě už potom štvát, že třeba jdeme s přítelkyní do obchodu a přemýšlím, jestli si tady to sushi můžu koupit, nemůžu koupit a tam se jako nastartovala taková velká změna, částečně díky vám, že vás sleduju, nebo Jura je teda deal, tak jsem začal přemýšlet nad tím, že ta změna vlastně je možná a shodou okolností mám hrozně rád čísla,
investice, hypotéky, tohle všecko jsem si jako zkoumal, takže proto jsem šel do těch financí. O realitách jsem ještě tolik nevěděl, takže mi to ten smysl moc nedávalo, ale jak jsem zabředl do těch financí, tak právě jsem začal zjišťovat, že to propojení s realitama vlastně dává velký smysl, ale ne tím stylem, že bych byl třeba makléř, to asi ne, ale právě tady to flipování, jako investování do nějakých pozemků, garáží a tak dále. A proto právě sleduju různý know-how, jako snažím se to co nejvíc načerpat, pořád sleduju čísla, matika a tady tyhle věci, proto jako už třeba přítelkyni štvu, že furt jí dávám nějaký typovací soutěže na čísla, takže to je hrozný, už pořád vždycky říkám. Vychází 69. Ne, tak říkám. Můžeš dávat KPIčka. To je co? No KPIčka to je v korporátu, to je... Výkonnostní poměr. Jo, takhle, jo. Ne, tak to ne, ale furt se jí ptám, no... Za kolik myslíš, že se tady prodává garáž v Břeclavi a pořád nevím a už ty povedky jako... soutěže dobrá. A jak přijde domů po tom celým dnu a on také dneska. Za kolik myslíš, že jako Juraj s Maximem teďka to flipli, jaký zhodnocení měli, kolik procent? Ty taky je nadšená samozřejmě. Jo, nadšená právě. Teď jsme byli v Tesku, kupovali jsme si hru, měl dojít ještě kamarád a vlastně budoucí tchyně, nebo ta byla doma, jako, ale koupili jsme si tu hru. A byla tam hra právě Typni si, takže úplně super hra, bomba, takže to jsme si koupili, tak jsem to vyhrál, jako to není důležitý, ale právě... To je vidět toho Silvestra, ty otrávený obliče. A v posledním kole jsem prohrával, ale byla tam otázka, že v jakém roce byl nebo měl premiéru auto Škoda Favorit Blackline, tak si zkuste typnout, zkusím to i na vás. Jaký rok? Favorit? No, a Blackline, nevím, to je nějaká řada, asi to není důležitý. Nebylo to na Formanu? No to nevím úplně. Byl to na Formanu, ten Blackline? Ale to byl na Favoritu. Myslím, že tam byla Škoda Favorit. Jo? 93. No, jsem ty, Maxima. 95. 93 to bylo. Hezky, dobře ty. Já automobilový no, jako... Právě ta hra funguje tak, že dají... Je to hodně o vědomostech. No, dají... Musíš mít talent, no. Dají všichni pipy na kartičku, napíšou to... A potom si každý může vsadit na jako cizí typ klidně nebo na svůj a podle toho jako získává peníze. No a já jsem dal, myslím, rok 2001, to byl teda špatný typ, samozřejmě, ale vsadil jsem jako all in na sebe, že jsem si fakt věřil. Ostatní dali rok třeba 1980, 85 a já jsem si teda vsadil všechny ty žetonky, co jsem měl a bylo to právě 93, byl jsem nejblíž a díky tomu jsem tu hru vyhrál, takže to bylo jako super. A jako hodně právě zkoumám všechny možné nemovitosti v naší lokalitě. Říkal jsem si jako hodně o garážích, že pro ten začátek je to, nebo dávalo mi to smysl. Projíždím si katastr. A proč garáže? No, přijde mi, že když nemám velký kapitál, jako svůj, neberu cizí financování, ale nemám jako svůj kapitál, nebo řekněme, že bych dokázal sehnat třeba stovky tisíc, nižší nebo vyšší, to není úplně důležitý. Tak bych právě chtěl koupit tu garáž, samozřejmě za nižší cenu, než je tržní, a rychle to otočit, protože když v Břeclavi jezdíme tam za rodinou, tak je to hodně o obytných oblastech, ty garáže tam jsou, takže si to představuju tak, že oslovím nějakého majitele, který tu garáž třeba nepoužívá, a flipnu to tak, že vylepím někde lístečky, prodám garáž, a, nebo inzertní servery samozřejmě, jak tady právě kolega říkal, že se ziskem 200-250. No ale ten dotaz právě z toho vyplývá, to může být klidně na vás oba, jestli ještě v praxi funguje oslovování fakt v terénu, tady třeba na ty garáže konkrétně, to asi vy už neděláte, ale že bych jako si našel nějakou garáž, pohledal jsem si na katastr třeba garáže, kde je víc spoluvlastníků, nebo jsou z jiné lokality, že ta garáž je teda v Břeclavi, a majitel je třeba z Prahy, tak si říkám, no, tak asi ji nevyužívá, samozřejmě může ji pronajímat, ale ten můj dotaz na vás je, jestli to vůbec takhle dává smysl pro ten můj začátek a jestli to ještě funguje. Klidně odpovídejte jako oba dva, klidně, jak chcete. Začnu. Hele, určitě. Jo? Funguje jakákoliv akce, kterou uděláš. To jo, je to, že já hodně jako hledám, ale vlastně to není ta akce, podle mě. No. To mě štve, že já hodně nad tím přemýšlím, fakt. No, na to se vykašli. Jdi prostě ven. Já třeba dám příklad, jako já jsem ho zmiňoval milionkrát, jo, a prostě ještě budu zmiňovat a to bude fungovat prostě pořád. Jo.
choď po vesnici, kde bydlíš, chceš tam postavit nebo scháníš nějaký pozemek, vytipuj si zahrady, pak se pojde na územní plán a prostě buď za těma lidma zajdi nebo pošle dopis. To je úplně... Takže dopisy klidně fungují. No, nebo letáky, zvoní, znal jsem člověka, teda bohužel umřel, který chodil po horách a prostě chodil po těch chatkách. A jako klepal prostě. Klepal nebo nekával. Teďka jak umřel? Jo, vím, který to je. No. Rest in peace a prakticky to klep udělal, on mi vlastně volal, že jako se podcast, a on říkal, no já dělám vlastně jako cold calling, nebo jako door to door. Cold knocking, ne, jako klepal. Přesně, no door to door, přesně. Uh-huh. Jakoby to co jsi dělal ty, Juraj, nebo takhle, tak to dělám jako na chaty. Uh-huh. Pecka. Jo? A v Americe tohle, tomu se říká wholesaling a je to driving for dollars. Což znamená, že vlastně nasedneš do auta a jedeš jako ježdění jako za dolarama, jako vydělávání těch peněz. Můžete si to vygooglete, driving for dollars, a je to o tom, že bude třeba z toho natáčí vlog a vyloženě jako jede po tom bloku a jako dívá se tam, kde nikdo není, nebo tam, kde by to mohlo být. A normálně vystoupí a jde, protože to je jako to strašně silný. Jo. Takže prostě jako největší mor je prostě přemýšlet o tom, že chci něco udělat. Vlastně, no, to promyšlený, což je tak hezký, hovno, že jo. No ono ani kolikrát jako jsem zjistil, že... To nejde promyslet, nebo... To nevymyslíš. No, jako jo. Co vymyslíš? Vymyslíš teorii prostě. Jako tak, že by to nějak mohlo být. Spočtený to mám, čísla, super. To mě jako baví, ale bez toho, když jako to neudělám, tak je to vlastně hovno. A dopředu to nespočteš, že jo? Musím vykoupit za to, jak ne? Prostě tak stejně jakoby potom... Je to jednání a nekoupíš blbě, jakoby. Víš, jakože, takže proč to vypočítávat dopředu? Jo? Jo, když vím, že tržní cena je třeba 500, tak cokoliv, že jo, za 300, když vykoupím, tak už to ten smysl dává. No. Tak. Ale musím se k tomu nějak dostat. Jsi kolega tady. Teren, s tomu říkáš, jo, topnoty. Mm-hmm. Hele, a kolik si myslíš, že takhle přemýšlí lidi? Strašně moc. No. Právě, no. Co to s tím? No, dělá tu akci, no. Strašně moc si myslím přemýšlí, nevím. Počkej, teda. A tak ještě teda zpátky teda. Mám malý kapitál, nebo kolik to je malý kapitál třeba? Tak dejme tomu do milionu. Do milionu, super. A proč teda ty garáže? No, já... Každý o to napadne. Tak. A dělá to, už jsou i na to firmy, které to dělají ty garáže, které kupují podíly i celky. Je po nich velká poptávka. A když opravdu, samozřejmě nikdy nepoznáš, jestli ta garáž je obývaná nebo není obývaná, jasně, ale proč jakoby ty přemýšlíš tady, ale máš milion. Jako. Já nad tím přemýšlím tak, že když mám ten milion, nebo mám teda, změnil jsem tu práci, dal jsem jako výpověď, teďka už jsem plně ve financích a samozřejmě mám nějaké náklady měsíční, mimochodem to je právě to, co mě ještě pořád zžuje, že se snažím... abych jako pokryl ty svoje měsíční náklady a pořád mám strach, že vlastně každý měsíc začínám s nulou, tak abych to pokryl a to mě jako dost brzdí od toho, abych šel i do těch nemovitostí, protože kdybych třeba vzal ten milion a nakoupil například podíly, tak mám jako strach v tom, že se mi tam ty prachy zaseknou, já si nepokryju ty životní náklady, bude nějaký špatný měsíc. Já vím, že jako takhle bych nad tím neměl přemýšlet. Co se stane? Já potom ti k tomu... Co se stane, když nepokryješ ty náklady? Tak nebude střecha nad hlavou. Ne, to jako ne, to je samozřejmě nejhorší už případ, ale no nevím, budu muset jako hledat. Jaký je řešení? No, udělat to tak, abych prostě ty náklady pokryl. No. Co třeba rezerva? Ja, jasně. Jo, máš rezervu třeba na 3-5 měsíců? 3-5 měsíců, no. No a výdajů samozřejmě. Tak a po té rezervě ti zbyje milion na flipování nebo půl milion na flipování? No, to beru tak, že bych ten milion už měl zainvestovaný v těch flipech, ale takže ten už bych jakoby bych ho neměl. Takže milion a plus máš ještě rezervu teda. Tak. Jo, takže milion máš na investování, což je docela dost. Mm-hmm. Jo. A teďka, když půjdeš do garáží, tak to je takový, jako že naskočíš do trhu, který napadne každýho. Jo, protože je to jednoduchý. Protože ty podíly vylítly strašně vysoko, protože všichni lidi, každý by chtěl investovat do realit. V Čechách je prostě takový ten trend dlouhodobý, že prostě ty reality, je to vlastnictví a tak dále. Tak, majetnictví, a každý v hlavě má, že když mám málo peněz, tak za to nekoupím skoro nic. Mm-hmm. Jo, když mám prostě milion, to si nekoupím ani by, to si nekoupím ani tohle. Takže chyba. Vlastně seru na to. Chyba vůbec se takhle není. Vem si, že my jsme flipovali za 300 tisíc ve Slíně Dlužnici. To je barák? Byl to za 200 tisíc, jo. Flipovali jsme něco za 5 tisíc, za 10 tisíc. Mm-hmm. A jsou to baráky. Je to ještě lepší než garáž.
Jo? Protože na garáži, já ti řeknu obrácený případ, budeš kupat půlku garáže, druhou půlku bude vlastně magor, blázen, nebude bude se s tebou chtít bavit, budeš se s ním muset soudit, bude mít budu to tam mít seklý právě. No? Budeš to mít seklý úplně, jo. Ta garáž je úplně stejně jako barák. Akorát, že do té garáže každý takhle přemýšlí. Já koupím něco malého, koupím garáž, koupím prostě malinký pozemek. Ale proč bych nemohl koupit ani v malým hrozně? A proč bych nemohl koupit jednu desetinu baráku za 100 000 na baráku, který má hodnotu 4 miliony? Proč ne? Jo, naopak, je to ještě likvidnější, někdo to užívá a tak dále. Proč bych nemohl koupit tamhle, kolikrát je pozemek likvidnější než garáž? Jo? Rozumím. To je vždycky o tom obchodním případu, ale když máš milion, tak si můžeš se skládat portfolio z 5 podílů po 100 tisících, pak můžeš koupit 2 celky po 250 tisících, to už je. A hrát si s tím, prostě něco se mi třeba sekne, hrát samozřejmě. Hrát si s tím. Hele, nepřemýšlejte nad tím, že se to sekne, nad tím přemýšlíš, jak se to sekne. Tak se to fakt sekne. Protože na to jednání už jedeš s tím, že se to může seknout. Jo. Já většinou na to jednání jedu s tou náladou, s tou pozitivní. Jo, je že tam přes exekucí, jasně, je tam dědictví, tak snad bude dobrá notářka. Jo, cokoliv. Jo, je tam cizinec, super, tak si to třeba vyzvedne. Bude to zmeškačka, že jo? Mm-hmm. Jo, takže spíš přemýšlej obráceně, nechoď s mainstreamem, jo? Mm-hmm. Já jsem takhle přemýšlel vlastně v roce 2016, když jsem prostě obcházel realitky a říkám, tak co ten realitní trh a tak dále všichni. No je to hrozný, je to takový, lidi nám nechtějí podepisovat exkluzivity a říkám, no tak to vykupujte. No to je zase dost peněz, je to riziko a oni ty výkupy, ty ceny jsou nahoře, říkám, tak kupujte podíly. Ježiš, to je složitý. A teďka slyšíš takový samý negativ. Že to nejde. No a pak to musíš vyzkoušet. Když všichni půjdou s mainstreamem, když všichni tady fotili nemovitosti, dávali na internet, nikoho nenapadlo extra je vykupovat. Tady jsem je začal vykupovat, tak zase ty lidi vidí, že to funguje. A to je to samý i s tímhle, jo. Ty najednou začneš kupat garáže, bude to dělat hodně lidí. I teďka to dělá. Já osobně si myslím, že ten trh garáží je mega přesycený. Fakt dokonce, jo. Jo? Mm. Já si myslím, že zrovna tam už ani není moc, a těch garáží je málo. Mm-hmm. A není tam ani jakoby taky občas nějakou garáž flipneme, ale není tam už takový jakoby prostor pro to. Mm-hmm. Jo? Takže já bych naopak šel jinou cestou a kupoval bych podíly na barákách, na bytech. 20-30% bych dal do pozemku, protože ty pozemky podle mě teďka půjdou strašně nahoru. Vidíš, to je úplně pro pasivní investory, no. Změna, jak jsem nad tím přemýšlel, no. Já jsem minulý týden jsem ukazoval Jurovi, jsem flipnul 2 pozemky, jeden jsem koupil za 8 tisíc, prodal jsem 200 pade, další za 9100, 300 pade prodej. Budu taky dávat na sítě. Hezké. Brutál. Ty jsi Jura ještě říkal, děkuju. A jo, úplně mi připomněl jako tím uvažováním taky to, mám jako milion a musím jako teda ještě vedle pracovat, abych pokryl náklady a tohle. Mm-hmm. Uvažoval jsem jako úplně stejně, furt, vždycky tě vlastně drtí, vlastně jako vlastní hlava. Jako, no přesně, ale jako vždycky tě v vozovkách jako první, co se brzdí člověk, jak zvládnu ty svoje jako měsíční životní náklady. A jsou tam jako jedny možnosti. Buď to teda někde ještě dělám nějaký jiný biznis, abych měl aktivní podnikání, který mi dovolí dělat ty nemovitosti. Ale bere ti to čas. Přesně tak, bere ti to čas. A to potřebuji vyřešit, abych na to měl čas, protože když děláš jako full time ty reality, tak to teprve jako realitní investor, to teprve jakoby je ta akcelerace. A já jsem taky měl nějaký taky podobný peníze, plus jako jsem nějakou rezervu, a ne tak velký teda, a říkám, ale seru na to, prostě jdu all in. Protože mě to vlastně furt brzdilo, že jsem furt někde se snažil, ještě někdo, a ještě jsem trošku školil a pak tohle, ale pak jsem věděl, že i když školím půl den, tak jsou to 3 dny pro mě zabitý a nemůžu vyhledávat nemovitosti a nemůžu řešit investory, až jsem si řekl seru na to a jdu all in a prostě. Takže prvně jako získat čas hlavně. No, jako vlastně. Můžu ještě trošičku dýt. Věnovat se tomu naplno. Ty jsi řekl vlastně v tom tvém projevu. 4x strach. A z čeho se opravdu bojíš? Co je ten strach? Tak když jsem byl v práci dřív, tak jsem ten strach logicky neměl, protože jsem věděl, že ta výplata vždycky přijde a že si splníme nějakou životní úroveň. A když jsem jako naskočil do toho podnikání, tak tam jako přišel ten strach, že už to není samozřejmost a že to jako nemusí být. Byť jako vím, že můžu si vydělat několikonásobně víc, což třeba už jako se mi povedlo, než když jsem byl v práci, ale ten strach je z toho, že to vlastně skončí a že když mám dobrý obchody jeden měsíc, tak to neznamená, že budu mít další měsíc a proto se furt tak brzdím, že si tak jako podřezávám větev pod sebou. Ale ten strach je z čeho teda? Z toho, že nevyděláš? Tak, z toho, že nevydělám. No tak co se stane, když že nezaplatíš? Tak co se stane? Tak půjdeš do menšího bytu? No, ale to bych třeba nechtěl. Já vím, a to je ten strach? Ale to,
No, nebo že vůbec jako nebudu moc mít vlastní bydlení. No, já nevím, když jako hodně hluboko, že se budu muset třeba vrátit jako do Břeclavy, nebo do menšího města právě kvůli tomu a tak. A věříš v sebe? To jo, nebo minimálně si věříš, to říkám. Věříš, že si poradíš v tom velkém městě? No, snažím si to jako říkat, ale jsou tam i ty myšlenky, že... Snažím si to říkat. No, to je, jo. Slyšel ses? Mm. Pojď ještě líp, z čeho je ten strach? Ze ztráty životní úrovně? Jo, jo, takhle bych to nějak zaobalil, nebo takhle bych to nějak řekl, no. To ono. Už si na sebe kladu nějaký nároky, protože už jako si chci nějak žít s přítelkyní a chci, aby to... jako, abych to zařídil, nebo jak máš, to říct. Máš jedinečnou šanci, nemáte děti? Nemáme děti, nemáme děti. Hypotéku a máme 22. Hele, a vím, že to už nikdy nebude. Tohle už nikdy nebude. Tak. Tohle už nikdy nebude. Někdy v dalším životě třeba. Tohle už nikdy nebude, aby si měl milion, bylo ti 22, měl si vydělávající práci a měl si know-how. Nikdy už to nebude. Hmm. Jo? A ty životní náklady jsou 30 000. A jestli to, no ale jako... Vždycky, já si třeba vždycky říkám, co se stane jako. Teď koupím tady za 20 milionů, co se stane jako. No, tak přijdu o 20 milionů, přijdeš o 500 tisíc, nebo jo, co se stane jako. Jo, není to automat, že to dáš na zelenou, nebo tak, je to aktivum nějaký. A co se může stát? Dám si bokem nějaký peníze, aby jsme byli v klidu. U každého je ta částka jiná, někdo to má roční plát, někdo to má 3 měsíce, tak podle výdajů. Dáš si to 3-4 a víš, že 3-4 měsíce máš full time, 8 hodin, 10-12 hodin denně, že se tomu můžeš prostě věnovat. Je ti 22, můžeš ještě 2x, 3x, 4x zkrachovat, úplně v pohodě do 30. Jo? A teď jenom prostě to musíš uchopit a nesmíš se toho bát. Ten strach musíš dát pryč, protože když už to o tom sám mluvíš, zopakuješ 4x strach, tak už je tady mezi náma ten strach. Jo? Strach mají lidi, co jdou do války, nebo co jdou na nějakou těžkou operaci, nebo co mají rakovinu a tak dále, ale my strach z toho, že ztratíme nějakou životní úroveň nebo něco. Možná je to jako kravina, no. To nejsou žádný ani rizika, nic, co to je, jako. Bydlíš v Brně, tam si vždycky práci najdeš, jako mladý, zdravý 22-letý kluk, tak co se může stát, že o všechno přijdeš a že naskočíš znova do práce za 40 měsíčně třeba? To je všechno, to je ten strach z tohohle. Docela asi malichér, ne, no, když to takhle jako poslouchám. No, ale když to 4x opakuješ ten strach, jo, tak když tam dáš místo toho strachu, když dáš odvaha, chci, udělám, dokážu, je to úplně jinak. Tak je to úplně jinak. K tomu se pak můžeme klidně vrátit, jako už bude další kolečko dotazů. To je takový zajímavý a vděčný téma právě. Tak. Jo, tak je to napadá milion věcí, ale pojďme na to. Jo, super, děkuju. Měl se otázky? Jo. To se dostal úplně jinam. To tak vyplynulo. Tak jo, čau, já jsem Lukáš. Za kolik jsi koupil na poslední portfolio? Za 100. Jak velký barák? Je to, já nevím, nějakých 80 metrů. Ale jako, podíl jaký? Jo, jedna třetina. Jednu třetinu za 100 tisíc a kde? Jednu třetinu za Kolešovice. U Plzně. Rakovník, no. U Rakovníka. Za 100 tisíc, třetinu baráku. Jo. A vypadá to dobře, ale. No, nevypadá, ale. Jako ten barák nevypadá dobře. No, ten barák ne, no. Ten barák není úplně jako pecka. Ale jinak je to dobrý. Ukáže u nás mentoringu. Jo, je to tak. Jak se ti líbil workshop? Hele, workshop byl super. Já si myslím, že jsme asi byli všichni unavený už potom večer. Ale jinak... Z toho smíchu. Takhle. Jasně. Ano, tak. Ne, bylo to super, jako mentoring byl super. Bylo fajn, že jsme se tam jako všichni takhle pobavili. Hrozně zajímaví lidi tam obecně. Super, no. Jako. Dobře, děkujem. Typko, super. Důvěry hodný. Jo. Ale chtěl jsem se zeptat, hele, teď, když co tady zaznělo, tak jako myslíte, že ty spoluvlastnický podíly jsou jako ta příležitost toho roku 2024? 2024. To je otázka na Maxe. Jo, tak na Maxe. Co myslíš ty? Ano. Já taky, já jsem nadšený za toho a já si myslím, že jako momentálně jako nic lepšího není. No. Že to je nějaký otevřený okno, že se mě poštěstilo do toho vlíst a myslím si, že takovýhle zhodnocení na jiných věcech, které nejsou až tak rizikový na realitách, se nedá sehnat. No. Já kupuju furt, takže já bych chtěl ještě naopak koupit víc a víc a víc. A když se mě podaří, že v mentoringu vydělá většina lidí, tak si myslím, že to bude epic. Super. Ještě jedna otázka na tebe. Proč
čteš nějakou filozofii, třeba Marka Aurelia nebo něco takového? Musím se přiznat, teď ne, jsem dlouho nečet. Tak jako myslím obecně čet nikdy nebo? No od tebe jsem dostal knížku, který jsem si jo, ještě nedostal. A čet jsem to Umění války, ale nic takhle ze starého Říma. Tohle není z Říma. No a odkaď? Japonsko. Marcus Aurelius? Ne, tak já jsem ti dával, že knihu pěti kruhů. To jo, ale jako Marcus Aurelius. Marcus Aurelius, jasně, Řecko, jasně. Něco si asi přečtu na dovolený, která mě čeká za měsíc. Tak hlavně užít, jo. Jo, děkuju. Tak, ano, Jura, chcem se chtěl zeptat, hele, jak je podle tebe důležitý jako mít v životě mentora? Super otázka. Hele, já myslím, že se období. Já vlastně jsem vždycky se kamarádil se staršíma, jo, takže tam byl asi nějaký už mládí jako mentoring, jako halus. A potom, když vlastně jsem řešil třeba hodně tu závislost a dluhy, tak hlavně závislost, tak vlastně jsem hodně dlouhou dobu byl jako v terapiích s terapeutama a vlastně to byly mý mentoři na té cestě vlastně, jak se dostat z té závislosti a začít být třeba jako střízlivý a bez drog. Takže zásadní úplně. A v jednu chvilku vlastně po 6 letech jsem uznal za vhodný, že jako už jsem byl v růstové terapii, kde už fakt se řeší jako hodně zajímavé věci vlastně, tak jsem po 3 letech, no po 2 letech z růstovky vlastně řekl, hele, jako už z toho chci vystoupit teď a chci jako pokračovat sám. Tak jsem nějakou dobu pokračoval sám, pak jsem si našel vlastně prvního nějakého jako biznisového mentora, jo, a jako, takže pro mě naprosto klíčový. Jo, vždycky se jako rád inspiruju jako od mentorů, takže pro mě naprosto jako 1000% je to extrémně důležitý. A třeba pro mě je to něco, do čeho jako rád jako investuju. A jsem strašně vlastně rád a hrdý a pyšnej na to, že vlastně teď si můžu jako zaplatit pořádný a chci jít do zahraničí. Jako k těm úplně top, jako kvůli tomu se začínám víc učit anglicky a třeba jet za Tonym Robbinsem a dám mu prostě nesmysl za to, že prostě s ním budu třeba jako den úlet. Jako, ale já vím, že mě to změní život na celý život, na několik životů třeba, jo, a x lidem kolem mě, protože to je prostě... Třeba to už je poslední život tvůj. Jo, jako asi co natáčím podcasty, asi jo, ale, ale takhle, takže jo, a chci to pořád dál a chci prostě lítat po celém světě za něma a posunout to úplně do vesmíru. Super odpověď, děkuju. Tak. Posunu dál. Děkuju. Takže ahoj, moje jméno je Michal Bišár. Čau, přijel jsem z Brna za váma, byla to docela dálka a dělám teda taky ve financích nějakým 8. rokem, s partnerkou teda nepočítáme moc, spíše hrajeme typní si a tak, teda to jsme teda taky hráli. Super, dáme jenom Brně. Ty si kupuj podíl. Flipni si příště, může být. Třeba. Ne, měl bych první otázku možná na Juraje. A chtěl bych se tě prosím zeptat, ty jsi měl takovou docela divokou minulost a myslíš si, že se to na tebe podepsalo, jako konkrétně třeba právě, co se týče těch drog, protože mám kolem sebe blízký třeba nějaký, kteří měli i fyzicky nějaký trable, tak je to takový osobní, tak se omlouvám. V pohodě. Hele, jo, mám několik jezev na těle, velkých, jako břicho mám celý rozpáraný, po 2 sama mám různý věci. No a jo, určitě jo, jakoby fyzicky, psychicky, duševně, jako je to tam. A víš co, já se teda připomínám, jsem abstinující závislý, jsem prostě feťák, který nebere. Protože kdybych někdy ztratil tuhletu pokoru, tak se může stát, že přestanu, ne že bych si pořád dával pozor, ale to sebe, mě je první abstinence, pak je sebevědomí, pak jsem já, pak je rodina a práce. A no, když ta rodina a práce, tak jako napůl. Ale jako alfou, omegou všeho je ta abstinence. A kdyby to sebevědomí bylo jako, a už jsem v pohodě a tohle, tak se sesype úplně všechno, jak domeček z karet. Několikrát jsem to jako zkusil z začátku. Podepsalo, no, to víš, jako občas mám tik, třeba z toho hráku. Což jako tak je prostě, no. A jsi fakt neskutečný, jako, že jsi to takhle
dokázal vytáhnout úplně jako klobouk dolů. Jo, děkuju, vážím si toho. Hele, těch lidí je hodně, co to dokázali. Já jenom o tom mluvím nahlas. Víš co, jo, takže prostě jakoby, jo, a jsem na sebe pyšnej, to víš, že jsem. A děkuju za to. Podepsalo se to, no, tak je takový, jak to řekl, občas i v tom sebevědomí, jo, že třeba, teď třeba tam byla taká, mám hodně publicity, hodně jsem vidět, víc než předtím, daleko víc, prostě stokrát víc, ti trávě lidi sežrat, jo. Jo, jakože prostě pro každýho nejsem hero. Jo, a to prostě je potřeba s tím počítat. Pro mě je to nová role, jsem citlivý, jsem, zase mě sežrou v komentářích, budou mi posílat z anonymních profilů prostě hovna úplně, výhrušky, anonymní dopisy domů, jako rodině celý a tak, tak prostě je to náročný, že jo. Jo, že potom si řekneš, tyhle, tak fakt jsem tak dobrý, jako, a všem vzkazuju, že jsem a ještě budu lepší. Fakt jo, protože prostě to je jakoby... A doporučuju to všem, seďte na sebe, seď na sebe, seďte na sebe. Nikdo jiný to za vás neudělá. Jste řekl dobře, prostě. Jo, prostě jakoby je to to sebevědomí. Sebevědomí není namyšlenost, ale sebevědomí je jako vědomí si sebe samotného, svých hodnot. A ty jsi o tom několikrát mluvil, a já to řeknu třeba jako svými slovy, že kdyby spadl meteorit a přestaly reality, tak vím, že budu nejlepší lovec, nebo nejlepší sběrač meteoritu za chvilku. Jo, že prostě vždycky tam jako nakonec jako vsadím na sebe, no. Takže jestli se to na mě podepsalo, jo, podepsalo, no. Ale udělal jsem zase katarzi v našem rodě, že jo. Ty u nás byli všichni alkoholici nebo něco brali. A je zajímavý, že někdy vlastně máš ten motor, že kolikrát ani nevíš, co to je ten motor. Hmm. Toho, proč to děláš. Ten motor může být, že kdyby si třeba nebyl v práci tak zapálený, tak by si třeba do toho spadl zpátky, že jo. Že by se třeba nudil. Ta nuda je velký jako nepřítel, no, jasně, potřebuji zaměstnat hlavu, nebo takhle přesně, ale jako dělám jako něco, dělám, že dělám furt, jo. No, takže tak, takže já určitě podepsal. No, třeba ty, proč děláš to, co děláš? Jaký je tvůj motor? Můj motor je nějaký zabezpečení rodiny, zajištění. To už jste asi. Nějakýho statusu. Vidím kašmírový rolák. Jo, tak něco vyděláme. To už asi jste, že jo? No, tak pořád je co zlepšovat, jako no. No, je to silný motor? Je to silný motor. Jo, mikrofon nejbliž. Jo, pardon, je to silný motor, určitě. Pro mě nějaká rodina, nějaký to zabezpečení, ten status, který člověk má, tak se líbí se mě v tom, v čem jsem, a chci v tom pokračovat a nějak to rozvíjet, určitě. To je důležité, aby si to ten člověk řekl, co je tím motorem. Jo, protože pak, když každý se zeptá sám sebe, co je můj motor, co mě vlastně žene kupředu, tak vlastně si uvědomíš, proč to děláš. Děkuju moc, cením. Jo, já ještě třeba doplním, že u mě kolikrát ten motor, když teda mám mít all in, je bolest. Na rovinu. No, z toho, že třeba... Nevím, třeba mi umřel táta před chvilkou, jako v květnu. Jo? Víš, jako tak prostě pro mě je to... I když jsem ho naposledy viděl ve 12, tak prostě jsem furt syn, že jo? Jo? Že a prostě jakoby... A ta bolest vlastně je pro mě ten motor, abych dál inspiroval ostatní, no. Nevím, taká halus, jako. To je u mě ta jako rovnice, prostě, no. Takže... Tak, no. Děkuju moc. Pojďme se smát a bavit se. Chcete dát pauzu? Tak čau bojovníci, dneska bych vás rád pozval na náš realitní workshop století, který se koná 22.3.2024 v Rock Opeře v Praze. Mě jmenuje Juraj Sutoris a mám velmi populární realitní podcast Juraj Sutoris Show. Na workshopu budu společně s králem spoluvlastnických podílů Maximem. Ahoj, já se jmenuji Maxim Ponomarenko, jsem CEO společnosti ME Estate, což je lídr ve výkupu spoluvlastnických podílů v České republice. Napsal jsem knížku o spoluvlastnických podílech a momentálně jsem vlastníkem a spoluvlastníkem více než 14 000 nemovitostí. Tisíce flipů během 4 let. Úžasný, úžasný. Vysvětlím vám hlavní benefit našeho realitního workshopu století. Aktuálně máme vlastně spuštěnou roční spolupráci na flipování nemovitostí. Je to mentoring, za který nám lidi platí 1 milion korun na jeden rok. My jsme se rozhodli, protože máme ohromnou poptávku tisíce lidí, uspořádat vlastně v jeden den workshop, na který se dostanete za poměrně
výrazně nižší cenu. Lísky máme od 17 000 korun, ale dozvíte se milionové know-how, protože vlastně ten workshop kopíruje ten úvodní workshop, který je na milionovém mentoringu. Takže pojďme se společně podívat na program a co vás případně celý den čeká na realitním workshopu století. Ráno začínáme poměrně brzy a hnedka velmi zhurta. Můžete se těšit na královské know-how spoluvlastnických podílů od vyloženě největšího odborníka v České republice. Následuje mindset přednáška s názvem Jak překonat strach a stát se miliardářem přímo od miliardáře. Dopolední program bude okořeněný vlastně flipovacíma strategiemi od A do Z pro všechny typy investorů. Dozvíte se a uvidíte nám pod ruce to, na čem vyděláváme nejvíc peněz, když flipujeme třeba dejme tomu jako nákup a prodej nemovitosti nebo nákup rekonstrukce a prodej nemovitosti a dalších 10 našich tajných strategií. Odpoledne se můžete těšit na to, kde a jak najít ty nejlepší nemovitosti, samozřejmě celky i podíly. Odpoledne na vás čeká mega show. Budeme v přímém přenosu srážet ceny inzerátů a vy se můžete těšit na to, že srazíme ceny o několik milionů a sami budete mít možnost se to naučit. Následují modelové situace přímo z terénu, takže vám ukážeme názorně, jak jednáme se spoluvlastníky, jak s nimi vyjednáváme, jak jednáme s majiteli, nebo například jak nastavujeme spolupráci s nájemci a co dělat v různých typech případů. Velmi oblíbená část je spolupráce s investory, protože když začnete flipovat, tak samozřejmě řešíte finance. Já s Maximem se na to specializujeme, ukážeme vám, jak vyhledat investory, jak s nima nastavit spolupráci a narajzovat pro vaše flipovací SROčko co nejvíc peněz, tak abyste mohli pohodlně pokračovat na cestě za svými sny. Velmi důležitá část odpoledního programu bude věnovaná ukázkám naceňování nemovitostí, podílů a celků. A samozřejmě vyvrcholení celé akce je to, že jeden z vás může vyhrát nemovitost za 1 milion korun českých, takže ten, kdo bude v hledišti, my jednoho vylosujeme a od nás ten večer vyhraje nemovitost za 1 milion korun českých. Podepíšeme hnedka kupní smlouvu a dalším programem je to, že máte možnost nakoupit od nás podíly anebo celky přímo na akci. To si představte tak, že vyjdete ze sálu, tam budou připravené stánky, například chaty, rodinné domy, pozemky a tak dále, a vy si můžete nakupovat přímo na akci. Takže my se na vás moc těšíme a doufáme, že se uvidíme s většinou z vás. Takže přátelé, zapište si datum 22.3.2024 Rock Opera Praha. My se na vás s Maximem moc těšíme. Čau. Čau. Se nás hodně ptáte dneska, že jo, tady vás je 10 úžasných lidiček, my si toho moc vážíme. A teď bychom se my vás rádi zeptali, já budu to tak jako náhodně, co vlastně... Když se řekne jako, tak pojď třeba ty Lukáši, jsi taky hodně energický. Když se řekne jako Juraj Sutoris Show, miliardářský měsíčník a vůbec jako ten náš podcast, tak co se ti jako vybaví? Ale co se mi vybaví, tak... Jo, promiň. Dobrý point. Hele, vybaví se mi show, no, jako takový skvělý pokec. Přijde mi, že je to hlavně uvolněný, že to není táhlý jako na sílu. Hmm. A dá se to poslouchat, no, jako... ne, to, ale to jsem... ne, fakt, sorry. Ale, dobrý, dobrý. Hele, to jenom jako dávám do kontextu, že třeba jsou jako jiný podcasty, kde oni vlastně jako mluví jako roboti, že jo, a je to takový, jako dá se to poslouchat, asi tam něco je v tom, ale... jako ne, ne to... My celkem dobrý. My... No, jo. Dobrý, tak jo, jo. Tak dál. OK, tak řekni třeba nějakou oblíbenou hlášku z podcastu. Nebudeme se bát o tom, kolik vyděláváme. Super, super, jo, jo, to se mi líbí, no. OK, takže na mě ta samá otázka. Mm-hmm.
OK, myslím si, že to je strašně autentický, což je úplně pecka a to třeba ceníme osobně nejvíc. Není to nějak stejně jako tady, prostě to bylo úplně skvělý, prostě, takový dobrý punk, prostě všechno z patra, kluci jsou strašně šikovní a je to vidět i v tom podcastu, stejně ta energie, kterou ty tam předáváš do toho a myslím si, že i ty hosty to tam ovlivňuje docela solidně a ti hosti jsou tam teda taky skvělí, to potom bude i jedna z mých otázek, kdo, koho tam dále chystáš, nebo takhle, i když je to bude asi tajemství. Se klidně zeptej. Jo, tak chtěl bych se zeptat, kdo bude v nejbližších podcastech jako dalším hostem. Hele, vždycky je to tajný, já to neříkám ani Maximovi, ale můžu to říct, protože tohle vyjde jako potom. Jo, takže teď bude dvojka s Vítkem Schlesingerem, kdy vlastně mě už nebaví se vlastně jako bavit o tom, jak by to mělo být, ale spíš jako ukazovat. Takže jsme dali saunu, že jo, světlo, otužko a jako mindsetovku biohackerskou. A Ivo Toman, hodně zajímavý velký příběh pro mě vlastně jako člověk, který mě extrémně ovlivnil a cením ho za to. Podívejte se na rozhovor, prostě pro mě je to úplně neskutečný, jo. A jde každý do prdele, podívá se na to, jako fakt, jo, protože to je jako hrdina, jo. A další jste viděli a uvidíte. Já to fakt jako neříkám, jo, protože nechci ukazovat jakoby všechny karty, no, v tomhletom. Tak se moc těšíme, děkuju. Super, OK. Tak ty zase dlouho nemluvil. Takže zase ta stejná otázka, jo? No, jasně. Tak já jsem vlastně k tvé Juraj Sutoris show přišel jakoby slepý houslím, protože mě o tom napsal kamarád, že aj to zhlédnu, tak jsem zhlédl jakoby jeden díl. Říkám, tyjo, to je... A to bylo kde třeba? Říjen, listopad, tak nějak. Jo, takže to je... A to bylo vlastně první díl hned s Maximem. Tak jsem to zhlédl, říkám, no tak musím sledovat nedalší, ne? Tak jsem na to najel, sledoval jsem to několik dní vlastně v kuse, dá se říct, jenom tvoje podcasty. A... Co děláš za práci? Policistu. ale já jsem jakože marodil, takže... Jo. Takže jsem se doma nudil. Hmm. A jinak, co mě baví třeba, tak jsou nejlepší třeba Maximovi vtípky, nebo když třeba říkal Maxim, jak šel na aukci s advokátem, to bylo nejvíc, to jsem se rychtal. No. Takže ona se mě jenom ptala, čemu se tam furt jakože tlemím. Říkám, to bys musela jakože vidět. A ještě se mi líbí vlastně ty čísla, že furt chcete jenom vidět čísla. A samozřejmě Hláška, nebo jsme tady jenom dva, mezi čtyřma očima. A tak, no. Super, tak jo. Tak jako, dej mikrofon, komu uznáš za vhodný, jako. Zvukař. Asi. No, dík. Tak, pro mě to určitě nějaká energie, nějaký nová motivace, vhled vlastně do jiného biznesu, nějakého nového světa, těch podílů, že jo, primárně tady u vás dvou. A je to hodně o té energii, o tom mindsetu, přesně ty říkáš, vlastně od té doby, co to jak vydáváte, tak jak jako snažím se přemýšlet na výši, jinak prostě trošku než třeba předtím. A ty jsi jako říkal dost hlášek, co já si jaký pamatuju, takže mě baví ty řekni čísla. Jsme tady on dva, že jo, to je klasika. Ale říkám, mě rozbavil Pančung prostě, no, špíňáci jedině a takhle, takže Pančung byl výborný. Kuřecí vývar. A líbil se mi totálně, prostě je svůj a to je úplně skutečný. Počkej, kuřecí vývar jsme vystřihávali. Ale říká ho tam, někdo ví, co to znamená. Já to vím, co znamená už, ale jako to už je jiný extrém. Takže určitě ta energie a ten mindset primárně. A děkuju za to, no. Je to super. Děkujeme, že děkuješ. No, můžu dát někomu kuřecí. No, jasně. Tak já jsem na vás přišla vlastně na vaše podcasty tím, že já sleduju Vítka Schlesingera, tak jsem si hledala právě, s kým má Vítek ty podcasty a narazila jsem na vás a prostě ta energie a ta autentičnost prostě, to je něco jedinečného, co prostě jako v jiných podcastech není vidět. Už mi to hodně jiný podcasty přijdou takový strojený, učesaný, fakt jako, že každý rozmyslí tu otázku, jako aby trošku tak fitovala na to, co prostě potřebuje, aby bylo vyslyšeno. A co mi to dává, je, že prostě pokud člověk něco v životě chce, tak je potřeba ta akce. Prostě je potřeba ne o tom přemýšlet a prostě koukat jiný videa, prostě inspirovat se od jiných lidí. Je potřeba prostě, aby člověk začal.
začal něco dělat a pak jenom pak se člověk může pohnout. Prostě dál, jakože někam, že je nějaký cíl, kam člověk chce jít a prostě musí vyjít, no. A to je, jakože vidím, že i třeba vy to tam dáváte ty příběhy a pomáháte lidem ukazovat, jak vlastně jako kdyby, jak vyjít a jaký kroky dělat. Takže to je to, co se mi tam líbí. Super. A nějaké hlášky? Hlášky, jakože já jsem balila vánoční dárky u podcastu s Čungem a to teda... Dobalila? A to teda přítel vždycky za mnou přišel, prosím tě, můžeš mi říct, na co tady koukáš, prosím tě, říkám, tak pojď si sednout. No nemohla jsem ho odtrhnout pak, že? A to je obrazovky. Prostě všechno, no, všechno s doktorem Čungem. Legenda. Bude dvojka. Těším se. Uhlad. Tak pro mě nejoblíbenější hláška, kterou používáme vlastně jako s kámošema jako vítěznou, tak to je kasa cink. Takže to je od Maxima, díky Maxime za ní. Jasně. A co týká vašeho podcastu, hele, je to inspirativní, je super, že říkáte čísla, říkáte skutečné příběhy. A jako za mě furt jste, nebude to špatně, ale jste obyčejný kluci, kteří to někam prostě dotáhli. A já si myslím, že to je inspirace pro všechny ostatní. A většina úspěšných lidí tak začínala. Protože ty lidi, co už se narodí do nějaké úspěšné rodiny, tak většinou už to moc víc nikam nedotáhnou, než třeba jejich rodiče. Nebo... Ale ty lidi, co jdou, si myslím, ze spoda, tak vždycky jdou, jako míří nejvejš. Já si myslím, že vy jste jako super příklady a tím, že dáváte do té společnosti informace vlastně zadarmo, je to úplně skvělý. A pomáháte si myslím spoustě lidem a i mně a děkuju vám za to. To je skvělý. Mega, mega těší. Děkujem. Díky. Jenom... Co by tak asi řekl? Filozof tady. Finanční filozof. Co to ještě nezasnělo? No, chci flipovat, protože jsem se stal finančním poradcem. Asi nejoblíbenější hláška to by mohlo být jsme tady jen my dva. Opravdu, hele, zase opakuje se to, ale... Já myslím, že řekneš, vezmeme nájem, tak náklady. Taky legenda. No. Aha, tak já se dělám. A mně se líbí, že jdete pánové za oponu, což je super. A abych pravdu řekl, narazil se na vás, sleduju tu investiční tematiku. A zkrátka... Kostodej, schválně. A já obecně sleduju hlavně trhy jako XTBčko, ranní komentář. Takže takhle, ale prostě napídnu mi vás prostě logaritmus. A já jsem tam viděl, říkám, co to je za Ježíše? na to Juraj, říkám, dneska ne. A pak jsem šel jednou venči psa, říkám, jsem to pustil. A to tam byl i ty Maxime a to říkám, hele Ježíš a takový prostě bílej cigán, když tak řekl, já jsem zkomutová, jo, takže říkám, to je dobrý, to je dobrá dvojka, já jdu venči psa, pustím si to, jo, prostě. To se slyšel poprvé, ten bílej cigán. A tak jsem po upřímným podcastu, že jo. Jasně, jasně, vystříhneme. To AI řekl něco jiného. Myslím to dobrý, samozřejmě. A dobrý. To nejde brát zle. Tam se v Chomutově všichni takhle. Musíme do podcastu trošku zařadit slova more. Ano. A pak si pamatuju samozřejmě Čung a já jsem u něho dokonce nakupoval v Dobřanech ve večerce, tak jsem si úplně na to vzpomněl. A samozřejmě ta fotka s těma rajčatama, nebo co to bylo, jak nevěděl, co to je, tak to bylo úplně jako boží. To jsem si i z té kapsy to vyndal při tom venčení a říkám, jo, tyhle. Neuvěřitelný. Super. Díky. Já první díl, co jsem slyšel, tak byl s Tomášem Bumbálkem, myslím, u vás. A pak vlastně hnedka druhý, tak jsem si poslechl Maxima, jak říkal, že za rok můžeme být milionáři a já jsem v tu... To říkal, jo. Několikrát. Byl tam nějaký takový podcast. Proto potom volali. A já u toho zrovna zametal beton na stavbě a říkal jsem si, nebudem to špatný. Ona jsme položili novou střechu, jak jsem to zametal. A... Nejvíc se mi líbil díl asi s Montánou a s Alešem Mílkem, protože byl hodně, byl férový, jako přímej. A jste jediný podcast, jako kde vydržím poslouchat tady 2,5 hodiny tu vaši autentičnost a tu realitu. A mega mě baví ty čísla, které říkáte a jak se jich vlastně hodně lidí se jich bojí. Teďka myslím, že byl nějaký podcast taky s nějakým koučem, teďka nevím to jméno, nechtěl bych to zkomolit, tak to z něj hodně páčil. Než to z něj dostal. No. A co se mi na tom nejvíc líbí a vlastně co je
asi to, proč jsem tady, tak já jsem před nějakou dobou se rozhodl změnit své okolí. A i když se osobnímu rozvoji a koučování už věnuju 4 roky, tak mi přijde, že když jsem narazil na vás, vlastně na těch 40 minut s vámi, tak od té doby se u mě dějou jako mnohonásobně větší věci, než za ty celý 4 roky, co se tomu koučování osobnímu rozvoji věnuju. No. Začneme koučovat, Jurej? No, už koučujete. No, pošlem nějakou fakturu. Takže díky za to. Úžasný, úžasný. Předám. Sushi Masterovi. Jo, díky, díky. To 5 kilo dělám potom. Tak. Ne, já myslím, že toto, že všichni řekli úplně jako všechno. Pro mě je to ta lidskost nebo ta otevřenost a takový vlastně nakopnutí, že já jsem se přes vás poprvé dozvěděl nějak přes ty podíly, že to nějak existuje nebo dopodrobna a podle mě jako spoustu novým lidem, a že to dokáže jakoby nakopnout a takhle asi všechno, protože myslím, že to je bylo zmíněno úplně všechno. Já nevím, jestli budeš chtít něco dodat. Jasně. Děkuji za otázku. Super. Tak já jsem Juraje vlastně zaregistrovala poprvé na Reality Festu 22 v Clarionu. Byl jsi tam, že jo? Měl jsi tam přednášku. Jo, jo. No. Já jsem asi 3x byl na tom festu, no. No. A hrozně mě zaujal tvůj příběh. Takže jsem pak měla nějak povědomí o tobě a ohromný pokrok se udělal. To je mazec prostě. A vlastně teď tě sledujeme s manželem, pustili jsme si... Co? Já to vždycky teď tě sledujeme s manželem. Tam mě neviděl žádnou chybu. Pustili jsme si podcast s Tomášem Bumbálkem, pak Maxim Pančuk, jasně to jelo. Asi neřeknu nic novýho. Za mě ta autentičnost, ty čísla, hláška z SOS Spray, ten prostě super. Jako. A to je asi tak všechno. Asi nic novýho nevymyslím. Super, super. Děkuji. Děkujeme. Chceš? Jo, jo, klidně. No, tak asi to předáte. Mně se právě líbilo, že, ale to můžu říct až teď, protože jsme se viděli poprvé teďka, že jste jako fakt stejně, jak vystupujete v těch podcastech, což bohužel ne u každého realitního investora se děje. A líbil se mi právě díl s Tomášem Bumbálkem, kde jste volali nebo ukazovali konkrétní jako rady a tipy nebo konkrétní právě případy, což jako zase ne všichni ukážou. Nepopletl si fanoušky? Byť vím, že jste měli potom nějaké nedorozumění s tím workshopem a tak, tak ten díl se mi jako fakt líbil. No. Jo, jo, super, super. Hele, teď pojďte nějaký otázky ještě, no, co kdo máte? Tohle pán má 20 otázek, policista. Nějaký vytáhněte, co si myslíte, že to jako bude zajímavý pro vás třeba, nebo co, bez který nemohli bejt, prostě. Já jsem se chtěl třeba jenom zeptat, je to hodně podobné, co měl vlastně kolega. Jako to je? Tady. Jo, ale na koho to bude? Asi na oba, nebo spíš možná na Juraje, protože ty jsi jakoby třeba prošel od začátku těma sračkama, byl z dluhu a tak. Tak co bych třeba doporučil takto člověku 28 roku, jakoby příklad já, co má vlastně ženu, dítě, hypotéku, jakože nabít. Pojď. Ještě policaj. No, jsou vlastně zaměstnaný, že? Žena na mateřské a jak s váma třeba jakoby začít, protože to vlastně není to jakoby jednoduché. Teďka mentoring třeba stojí jakoby milion nebo milion 200. Vím. Mám jakoby nic teďka už. Super. A jak začít, nebo jak si sehnat třeba ty investory? Hele, tak já začnu úplně jako takhle jako dobrý, tvoje otázka teda, jo? Jo, tak hele, já tyhle ty otázky dostávám jako, dá se říct, i několik denně, jo? A abych odpověděl, to je strašně jakoby těžký a budu tam nějakou zodpovědnost, ale tak poskládám to. Poskládám to tak, že jestli chceš fakt uspět, tak ta cesta jako může trvat rok, 3 roky, 5 let podle toho, co chceš. Může to být klidně za pár měsíců. Ale předtím si sedni sám doma a fakt si jako projdi, co chceš a kdo seš. To je strašně důležitý, abys nenastoupil na cestu, která ti nebude dávat energie a bude zbytečně pálit jako svůj život. Sednout si sám jako se sebou, zapnout tu lampičku, prostě, abys měla to fakt klid a ne po celém dnu úplně vyčerpaný, ale dej tomu tu prioritu jako na začátek, klidně ráno, zaběhni někam prostě nevím kam. A fakt jako si řekni, jako co bys chtěl,
Bez limitů. Bez jakékoliv limitů. Pro mě na začátku ten limit byl to, že jsem si dal bez limitu, že jsem pánem svého času. Kde jsem předtím byl 6,5 let vlastně v odlupkách v menším korporátu nebo jako v realitce, kde jsem dělal jako ředitel akvizic. A to je jako alfou omegou, mít prostě tu jasnou vizi. Ona se může měnit, jako mít nějaký ten maják, kam jdeš, protože když jako přijdeš tý lodi a vypluješ, tak musíš mít nějaký souřadnice. Jinak nevíš, kam pluješ a prostě je dobrý trošku vědět, jako kam pluješ. Takže dej si extrémní ten maják nějaký, který prostě tě každý ráno donutí stát z té postele a nauč se v sobě prostě zažehnout ten oheň. Mě pořád všichni říkají, jako jsem energický, pak když prostě jsem ve stavu dobíjení, tak mi řeknou zase, že mám nějak málo energie. Kde musí být pořád vole 1000%. Každý to máte. Jenom prostě jde o to, vlastně ty, abys něco změnil, jsi v nějakém stavu, který tě nevyhovuje, že jo? Tak musíš dělat všechno jinak prostě. Jenže... No musíš. To je taky ten můj strach, jakoby. No, zase jasně. Toho strachu, jakoby, strach že mám prostě to dítě to hodně a těch, teď hele, bych jakoby krachl. Dívej, víš, kdy já jsem, rozumím úplně, já jsem úplně vlastně tu samou situaci, jo. Já jsem začal podnikat 4,5 roku dozadu, 4 až 4 měsíce, jo, a vlastně je to září, nevím, jaký rok, 4 roky dozadu, no a prakticky jako přišel jsem domů, měl jsem jako slušný plat, dobrý provize, vydřenou pozici, něco na účtě, splacený dluhy, rozestavený barák a netka byla 7 měsíci těhotenství. Já jsem přišel domů a řekl, dám vám výpověď. Jako už chci prostě jít dál, protože vlastně moje vize předtím byla jako splatit dluhy a být střízlivej. A vlastně jako musel jsem tam zapasovat to, že jsem se cíleně stal jako zaměstnancem na několik let, protože mi to dalo tu škatulku toho, že jsem mohl vykonávat tu akci, tu práci. A v té době jsem nechtěl podnikat. Nebo chtěl jsem strašně, ale neměl jsem na to jako to sebevědomí. No. A vždycky, když chceš něco jako level vejš nebo dál, tak vždycky je tam ten strach, to je jasný. Vyser se na něj. Zkus s tím pracovat. To je vlastně, jak říká Maxim, je to... A Maxim to zase učí mě, protože já i v té svý, jako když jsem teď vyšel třeba 2-3 levely nahoru, pořád mám strach stejně. Vždycky mi říká, ale... Max vždycky říká, ale to je starý Juraj. Hustý prostě. Víš, jako, a já zase takhle se bavím jako stchýní, kterou mám ráda, zdravím, a zase z mýho pohledu zase řeknu jako u ní, jako, a to je strach. Víš, jako, že zase, jakoby, prostě fakt napsat si a uvědomit si, co vlastně chceš a dělat pro to maximum a nemyslet. Tam to myšlení je prostě černá díra. Já jsem taky, když jsem poznal Maxa, tak jsem začal dělat Excely na investory, tohle, 10%, 12%. Ničemu, už jsem se do toho v životě nepodíval. Jo, prostě soustředit se na ty věci. A jestli chceš fakt dělat reality a začít flipovat, tak odkud seš? Horonín. To je daleko, no. Tak prostě si dej jako plán na půl roku, co udělat, no. Chceš se na peníze na to vezmu a začít flipovat? Přesně tak. Jo, tak investoři budou chtít nejdřív vidět nějaké jako zkušenosti. No. Máš nějaké zkušenosti? No tak, jak jsem říkal, mám vlastně třeba ty dva flipy jakoby za sebou a vlastní být, že ten jsem taky koupil, ale to je prostě vlastní, že jsem koupil 2,16 za 1,5 milionu a teď to má hodnotu třeba 4 miliony. Mm-hmm. Ale to jakoby nepočítám, protože tam bydlíme prostě. Tak jo, tak my ti dáme příležitost. Jo? Jo. Tak a budeš se snažit. To teda. Jo. My vlastně vyjde nový formát, miliardářský měsíčník setkání s investory, kdy to bude jak den D, kde tady budeme prostě my dva a tady třeba 3-4 investoři a každý bude mít jakoby 15 minut šanci se představit investorům. Oni mu vlastně budou dávat jako otázky prostě jako na tělo hodně a ten dozaujme, tak do něho ty investoři zainvestují peníze. S tím, že teda založíme společně SROčko a pojedeme podílově, to si rozmyslíme.
Já jsem prostě přes ty emotiny jsem spokojený. A tak lidi za to platí jako milion za tu spolupráci, že jo, to je ten milionový mentoring, no, ale mně se líbí ta akce a ten příběh, no, prostě nějak to mělo být, nějak to cítím, no, sorry, no. A jestli můžu to, tak ty jsi řekl, nevím, jak do toho mám jít, mám rodinu, nemám kapitál, jak mám se na ty investory. Zkus to vzít úplně jinak. Ty investory můžeš dát pryč, když budeš mít super skills. Když budeš mít skills jakoby více než dobrý, tak můžeš ještě přibrat další investory, ale nenabírej investory, dokud nemáš úplně skills. Dokud to nemáš fakt jako úplně fakt nadřený, načtený, abys mohl odpovědět na každou otázku. Kam musíš skončit u policie, ne? Kvůli SROčku společnému. Jde to i o dohodě, ale moc se na to netváří, no, takže... A ty jsi s výsluhou nebo bez? Ne, bez, já jsou 3 roky teprve u policie, už 4. Takže mi tam nic nedrží, protože platy jdou nízko, všechno špatné. Jasně, jasně. No, nějak to jako dovymyslíme. Mně se líbí příběh, no, já jsem takový, tyhle, teď... Prostě, no, to je jako... Rodina malých dětí, no. To je to na hraje, ty. Dobře. Jsi zaskočený. Jo, jo. Smíš říkat, že máš 20 otázek. Tak měl bych ještě na tebe, jestli... Ne, já rozumím, musíš se doma poradit s manželkou. S ministrem financí. Ta už je to mě nešťastná. To většina manželek. Z nás, jako myslím. Ještě teda na Maxima otázku. Jestli je ti jakoby třeba etické, když třeba koupíš podíl od někoho fakt za levno, jestli ti to jakoby třeba není blbé, víš, jak to myslím asi. Že jestli je třeba jakože neojebáváš a tak. A jestli třeba ti přijde normální třeba lhát, anebo nebo ne. Počkej. Okay, počkej, v čem lhát? To právě vyřadil. Ty. Ne, tak třeba, jakoby, jestli je třeba přirozené prostě lhaní, jakoby třeba při nákupu a tak. Ale jaký myslíš lhaní? Nevím, jestli jim třeba řekneš, toto tady nemá žádnou hodnotu, koupím to za 5 000, ale přitom sám víš, že to má hodnotu 200 000. Ale ty nemusíš lhát. Ty nemusíš lhát, ty můžeš vyzdvihovat věci. Ty můžeš říct jako pravdu, ty můžeš říct, hele, má to takovou a takovou hodnotu, ale může se stát, že se nedohodnu se spoluvlastníkama. Může se stát, že ten soud prohraju. Může se stát x věcí, jo? Takže my jakoby nelžem, to nemá žádnou hodnotu, to má hodnotu takovou a takovou, ono to je i zavádějící. Jo? Takže naopak, jo? My teďka třeba dáváme dotazníky informovaný, kde jim to sdělujeme, že to má mnohem menší hodnotu, v každý kupní smlouvě jim to říkáme, má to mnohem menší hodnotu, protože je to podíl. Jo, protože s tím může být problém. U celku zase říkáme, je to ve špatném stavu, nebo je tam nájemník, budeme se s tím muset popasovat a tak dále. On to není tak, že zavolají hloupí lidi, oni volají docela chytrý lidi. Jo. Není tak, že zavolá hloupý člověk a ty ho nějakým způsobem řekneš, že to nemá cenu, tak já to koupím za tolik a za tolik. Jo. Většinou je to o tom, že tam je nějaká situace, že tam je nějaký problém a že tam je něco nelikvidního. Jo, že nám zavolají, řeknou, máme tady podíl, má to hnutu 2 miliony, my chceme milion. A my řekneme, hele, my jsme si to tady nacenili na 300. Jestli chcete, zajděte si do 2 do 3 realitek, kolik vám nabídnou oni, naše nabídka je taková, berte nebo nechte bejt. Jo? Mám ze včerejška případ, ještě tak pak dobrý. A oni za měsíc zavolají, řeknou, hele, byli jsme v realice, všichni chtějí nějaký kraviny, nějaký prohlídky, jo? Nikdo nám kloudně nenabídl žádný peníze, bereme to od vás, protože já to chci mít teď, chci mít ten problém pryč. Jo? Takže to není o tom, jakože, že ty lidi jako my strašně musíme usmlouvat. Jo, jsou argumenty, že ti někdo zavolá a řekne ti, no, před 5 lety to mělo hodnotu 1 000 000, teďka to bude mít větší hodnotu. Tak se ho zeptáš, a investoval jste do té nemovitosti, protože nemovitost stoupá na hodnotě, když do ní investuješ. Jo, a je to pravda, nebo je to lež, nebo jo, to záleží, jako v jaký rovině se pohybuješ. Jako vyloženě, že bych řekl, tak tady ta novostavba u Prahy, ta vůbec nemá žádnou hodnotu, to koupím za 1 000 000, tak to jako nejde říct, protože ono to je klamavá informace. Takže úplně je to nabídka, poptávka. Dobře. Jo, taky se stává, že něco řekneš, něco koupíš a leží ti to na skladě, nebo to nemůžeš prodat, nebo to prodáš ještě za míň, jo, nebo ti to zbourají. Jo, ale jakoby, co se týká tak toho lhaní, tak i na tom call centru všechno je nahrávaný, ty hovory, na druhé straně si taky může někdo nahrávat, jo, takže tam do toho bych se vůbec nepouštěl. A jestli to je etický, hele, když za toho teďka přijdu a řeknu ti, že mám půlku baráku za 5 000, která má hodnotu 1 000 000, koupíš to nebo ne? Jo.
No, je to etický nebo ne? Otázka, no. No, přijdeš za soudkyni, řekneš si, tady máte za 5 000, má to hodnotu 1 000 000. Koupí to nebo ne? Je nějaký člověk, který by to neudělal? Asi ne. Já myslím, že jo. Myslím, že nějaký úplně jako... Jo, nebo naopak nějaký mníši nebo tak. Ale jako, jo, jako v čem myslíš tu etiku? Že ty to koupíš za málo, prodáš za hodně? Nebo víš, že to má hodnotu 1 000 000? Víš, že ten člověk ti to nechá za 5 000? Nebo v... No, přesně tak, jakože. A podle tebe je to etický nebo ne? Asi záleží třeba i na situaci asi člověkovi, který to prodává, jakoby. No, jestli no. Třeba na to nějak spěchá, no. Nebo něco takového, tak je to asi horší, no. Jakoby, tak je neetičtější. Mm-hmm. A když se toho prostě chce zbavit, tak asi v pohodě. A jak by to bylo etický, kdyby on zavolal a řekl, já chci prodat tady půlku baráku za 5 000, to jsou reální, to se nám stává. Já tady chci prodat půlku baráku za 5 000 a ty bys mu eticky teda řekl, hele ne, neprodávej to za 5, dám ti minimálně 700 000, protože to má 1 000 000 hodnotu. Tak to by to mělo být etický, teda? Co? Ne, jakoby já to neberu, já bych to, jakože samozřejmě bych to koupil, že za těch 5 000, určitě bych nedával. Na udělal by si vlastně neetickou věc? Nebo ne? Udělal? Ne, to rozeberem, to je důležitá věc, ta etika, že jo, u tohohle z toho. Co je etický, co není etický? Jsou třeba podle tebe etický teďka ceny elektriky? Ne. Nejsou etický? A ceny ve strip klubu? A co cena piva? Je to etický, není to etický? A nebo třeba ty hadry, co máš na sobě, tak to ušili někde v Bangladeši za 5 000 Kč a prodávají to za 2,5. Děti. Malí děti. Takhle malí. A ty to kupuješ tady jako chodíš do podcastu. Je to, hele, jestli teda můžu, je to biznis a zrovna včera třeba přišla tchyně, její kamarádka, nějak se rozpadlo dědictví, vlastně její kamarádka vlastní s rodinou nějakou chatu na třetiny nebo něco. Nemůžu se domluvit a nechci se rozhádat. Tchyně to s ní probrala ona. No, tak to máš jedinou možnost, tohle durevy. Potažmo nám dvou. Takže vlastně my přicházíme prostě s otevřenou náručí a pomáháme řešit tyhle ty problémy naopak. Ne, jakoby, víš co, je to obchod prostě, no, ale chápu. Ono, jak v tom budeš a odpadne ta fantazie toho, že někde svazujeme lidi jako do kozelce a vozíme v autech a unášíme je a prostě nadáváme jim do telefonu a extrémně s něma manipulujeme a zjistíš, že vlastně v tom objemu se ozývají vlastně lidi, kteří mají problémy a naopak se to tímhletím vyřeší, tak je to pak něco jiného. Jo, super, já jsem chtěl jenom jako, že tak to slyšet třeba váš názor, jak jo, to vycítí. No, jestli tak nás na to ptají furt, že jo. Hele, v tom množství jsem zažil etických, neetických fakt jako věcí, že fakt seš někdy překvapený, jo, že co se může stát i obráceně. Jo, no, to zažiješ. Další otázka. Ten. Jo, děkuju. Tak, možná na maximum. Narazil tank, ty vole. Dobrý, hele. To bylo jestli tady boží, tak ať přijde. Bůh. Tak na maximum poprosím tě. V podstatě ty jsi chlap, který teďka, co se týče nějakých financí nebo prostě movitých věcí, tak máš spoustu věcí. V podstatě jsi úplně za vodou v pohodě. Co tě nutí vstát z té postele a máš ten hnací motor? Protože dřív to samozřejmě bylo nějakým způsobem to zabezpečení taky pravděpodobně nebo nějaké uznání, možná takovýhle věci. Teďka ono se to mění časem. Co je to teďka? Děkuju. Co je ten motor? No, vlastně otec mě nikdy kloudně nepochválil. Tak mu to dokazuju. Jo, takže to jakoby z dětství nějakým způsobem taky. Asi tak, no. Něco takového tam bude, no. A zároveň takový mega bonus je, že samozřejmě všichni to děláme pro rodinu. A mega bonus je, že vidíš, že teď můžeš něco dělat 5-10 let nebo 2 roky a že pak si s tím jasně koupíš víc času s rodinou. Jo, to znamená, že třeba, nevím, teď odškolíme 140 mentoringů, 140 SROček, ovládneme celý ten trh s těma spoluvlastnickýma podílama, s tím flipováním a budu si moc odebrat zase další den.
a už ne jako třeba za 10, za 15 let jako ostatní lidi, kteří musí splatit hypotéky, ale třeba za půl roku, za rok. Pecka, děkuju. Tak to je tam ten mikrofon teď. Kdo chce? Jestli teda má někdo nějakou otázku. OK, mě zajímá na oba určitě. Otázka taková všeobecná. Kdybyste byli vlastně na začátku a byl dneska rok 2024, co byste dělali přesně pro to, abyste uspěli? To znamená, byli finančně za vodou a v podstatě byli ve stejné situaci, jako jste asi dneska, nebo řekněme. Jakoby se stejným mindsetem? A začal bych znovu? No, spíš bych řekl, že bez toho mindsetu. Byl na začátku úplně. Bez mindsetu? Tak to bych nevěděl, jako, no jasně, no, jako chápu. No, no už jak to myslím, prostě někde se ještě, když... Ale ať řeknu, co mě napadlo první, jo? Sehnal bych někde 10 milionů a začal bych dělat naplno YouTube. 10 milionů na co? Na techniku na YouTube, a tak dále? No, na content. OK. A pak bych začal kupovat. Co? Já bych to sehnal. Jo. OK, a kdyby to neměl sehnat? Tak bych šel k policii asi. Ne, for real, jako. Já bych šel do YouTube, určitě. Mě vlastně zaráží, že jsem jako dřív na něho jako nešel naplno. Jsem si asi myslel, že nejsem moc dobrý. Teď si taky nemyslím, že jsem dost dobrý, ale vím, že je to to, co mám dělat. Prostě to jsem já. YouTuber na starý kolena. A rapér a milovník aut. A... jako já mám nějakou zkušenost z YouTube, takže jako vím trošku, jak to funguje. Vidím nějaký čísla behind, mám nějaký svůj kanál, ale pak hodně slyším, že YouTube jako vás zatáhl let dlouhodobě. Mm-hmm. Musíš furt tvořit, musíš furt začínat každý týden od nuly nebo každý měsíc, já nevím. Tak to taky není jako úplně ta cesta. Tvrdý biznis. Tak ve všem, co chceš uspět, tak je tvrdý biznis. Nikde není žádný vojeb, jako, ani v realitách není žádná zkratka. A jo, je to, jako, že musíš krmit ten algoritmus. Mě to jako furt převažuje, že to jako mega baví. A jako v tom YouTube jsem na začátku. Jako věci, co připravujem, tak to prostě... A kdybys nechtěl tvořit content? Kdybych nechtěl tvořit content, obchodník prostě, no. Někde, kde bych jako věřil té službě tomu produktu, šel bych na začátek, umím volat, takže... ale jako kdybych neměl ten mindset, jo, to je jako by to, no. Já spíš budu, kdybych měl ten mindset, tak bych... Víc... No takhle, jako ty, ne, že bys neměl ten mindset, ty víš, jako, že něco musíš udělat pro to, abys byl úspěšný, ale nejsi na takový úrovni, jako jste vy třeba teďka, víš, jako by jsi prostě někde níž, no, něco chceš dokázat. A nevíš, jestli máš doleva, doprava, ceny, rovně, dozadu? Věděl bych ceny dřív, nebo bych sehnal peníze na to, abych začal, založil to SROčko a jakoby stavil bych to jako svůj biznis. Takže jo, prostě své věci, svoje jo, firmu. Jo, jenom své věci, protože jako to je, já to mám tady vytetovaný nezaměstnatelný, abych jako nikdy, jako, což asi nikdy nebude, ale jako jsem to já prostě, no. Jako ty autority mám s nima problém a stejně vždycky dojedu na to, že prostě jsem divnej. Víš co? Jo, je to tak, no. Takže vlastní firma, mentory zvenku. Ptát se. Schůzky a tak dále. Jo, okay, no. A ten obchod, tak přes obchod, jo? Kdyby děláš peníze v obchodě? No, jasně. No. Jo, jakoby... Takže tak. Hmm. Takže já, no. To by zajímalo u Maxima. A kolik mám peněz? Třeba, nevím, nějakou rezervu plus pár set tisíc. A mám auto? Auto hodně, no, tiskárnu. Hodně špatný. Tiskárnu, jo. Tak jdu do terénu vykupat podíly. Flipovat. No, door knocking. No, jako stovky tisíce super. Já jsem začínal se 100 tisícema. Včetně rezervy na život. To už jde. OK. Díky moc. Super otázka. Já mám otázku na oba. Začne Maximem. Jo, Maxime, měl jsi někdy v podnikání moment, kdy jsi řekl, ty vole, tak tohle jsem fakt jako po. No, jednou, dvakrát ročně to bývá, no. No to se... Můžeš konkrétně? Konkrétně... no, minulý rok jsem vybral blbě strategii. Jsem jedno čtvrtletí jsem úplně zabil. Pak... Předminulý rok jsem vybral blbě lidi. A letos jsem, nebo minulý rok jsem špatně vyřešil dvě situace. A třeba v číslech? Pocitoval jsi nějakou ztrátu? Minulý rok to bylo díky chybě třeba
30 minus. Ale měl jsem třeba i 100 minus. Jo, to je život. Předpokládáme, že se bavíš milionek. Jo. No pak jako, když už to jede, tak to je jednoduchý, pak udělat chybu. Jo, prostě blbý finančák, já nevím, rozložený náklady, cokoliv, uděláš prostě fakt nějakou chybičku a už se s tebou vezou do mě, že u ti dáň, jo, blbě dáš jednou smlouvu, dáš tam, jo, a už je problém, nebo musíš být trošičku odborný v každém oboru, jo, na katastru, právník trošku, draňař trošku, účetní, teď zjistíš, že najednou účetní a daňař jsou úplně dvě jiné disciplíny, jo, že daňař radí, účetní jenom účtuje, teď, jo, to musíš jakoby všecko poskládat a musí to dostat takovou tu polívku, která pak funguje, no, ale jako ty fuck-upy k tomu patří a dokonce je dobrý ty fuck-upy každý rok zažívat. Protože tím se vlastně učíš. Jo? Když ti všechno půjde, tak já teďka vidím na trhu, že spoustu realitních makléřů zaspalo dobu, 10 let nabízeli nemovitosti, vyfotili, spousta obrovská poptávka a najednou většina makléřů teď jsou bez práce, jsou bez peněz. Jo? Co budou dělat? Jako neumějí fotit s dronem, neumějí kloudně napsat popisek a už jim chodí na prohlídky sofistikovaní investoři. To nejsou žádný takový ty, kteří šli a koupili si 2 baráky na hypotéku a vůbec nic neřešili, jo? Jenom rezervačku a celý to vyřešit. Teď tam přijdou a zajímá je věci, zajímá je územní plán u stavebních pozemků, zajímá je u domu, skrytý vady a tak dále a tak dále. A spoustu makléřů to nezvládá. Ani nedokážou sehnat ty zakázky, nedokážou přesvědčit ty lidi, nejsou dobrý obchodníci. Protože to byla taková vlna, že každý chtěl dělat realitního makléře, teďka dostal fix, teďka k tomu dostal foťák, telefon, počítač, jo, a šlo se tomu hodně naproti. Najednou ta poptávka ochladla a spoustu makléřů jsou bez práce, jo, takže vždycky je důležitý zažívat ty fuck-upy a překonávat je, protože právě těma fuck-upama, čím víc je v mládí zažijete, to je právě super do 30 let udělat co nejvíc průserů, aby pak ten člověk fakt jako věděl, o čem to je, no. Sebou. To stíhám. Jasně. Dobře, díky. Jurej, mě zajímá, jakou nejlepší radu se v životě dostal a od koho? Ty krása, to se ptám sám, veď, a ne to. No, ty brdo, těžký. Asi jako na to zní jako divně, ale asi od Maxima, no. Mě se strašně dotklo, jako že... Dobrým slova smyslu. Vlastně to, co jsi řekl, že kdo neriskuje, nepije šampaňský. No. Jo. To... A ono to fakt tak jako by je, no. Něco prostě jako jít do akce. Trošku jinak řečeno asi, ne? Hele, veškerý zlom, kdy vlastně u mě v životě jakoby byl, tak bylo, že jsem jako... se rozhodl, že jdu all in a riskoval jsem. Šel jsem z práce, která vlastně, nebo úplně na začátku, vlastně jsme se přestěhovali do Prahy, to mě bylo 18, a já jsem se stěhoval v době, kdy vlastně jsem měl rapovou kapelu, měl jsem jméno ve Zlíně, podle mě všichni věděli, kdo je, jsem měl přezdívku MC, že jo. Měli jsme koncert, oslovilo mě rádio na nahrání dema s jednou R&B zpěvačkou. A já jsem se přestěhoval do Prahy, protože jsme vždycky toužili, že jo, v Praha, kluby a rapeři z Prahy a tak. No jenže mi nedošlo, že tam někoho nebudu mít, že jo, nebo tady. Takže vlastně to byl první risk, druhý risk, pak když jsem šel na léčbu, taky jsem nevěděl, co to bude. Pak další risk, když jsem šel vlastně od toho developera z té realitky na volnou nohu podnikat a pak teď vlastně v poslední době, jak jsem začal jako spolupracovat jako s Maxim navíc all in, tak byl taky risk pro mě. Víš, jako, že jsem do toho dal úplně všechnu energii, všechny peníze prostě a myslím si, že to vyšlo. OK, díky. Takže díky. No jo, ne, pojď, jestli máš. Jsi měl? To je nic. Je dobrý. Začnu Maximem. Jaké silné stránky tě dostaly tam, kde seš? A byl to tvůj talent, nebo jsi je musel ty silné stránky osvojit? Třeba tři nebo dvě. Já úplně talent nemám, si myslím. Já mám tak, ale jsou některé věci, které mám jiný, které lidi nemají. Třeba dokážu aplikovat radu. Já mám kamaráda staršího, který má vždycky jaký bonmoty pronáší a ten mě vždycky řekne nějakou životní radu a já dokážu ji vzít a hned ji aplikovat.
aniž by se mě ptalo ego, a jo, a co on ti sleduje a tak dále, tak to dokážu a ono pak se dějou věci, jo, že, protože někdo, kdo je o 20, o 25 let před tebou, který zažil už nějaký věci xkrát, ty najednou to aplikuješ v tom tvém věku, tak najednou pro tebe to je jakoby změna té energie, změna toho chování, je to úplně něco jiného, je taková anomálie, takže to hodně ovlivňuje. Potom o tom drill je strašně důležitý. Protože když nevíš, když ráno staneš a nevíš, co máš dělat, nevíš, co se sebou, jsi nějaký depresi, tak ty dokážeš tím drillem to ze sebe dostat. Jo? Prostě řekneš, jdu do toho, jdu naceňovat, pak si udělám schůzky, pak si udělám porady, pak zkontroluju výkupy, na konci udělám kupní smlouvy a návrhy na vklad. Jo? A teďka máš blbou náladu, vlítneš do toho a jednou si něco vytvořil. A vždycky, když něco tvoříš, tak vzniká ta nová energie. Když uděláš obchod, vznikne nová energie, protože se ziskem ti přijde energie. Ty peníze musíš brát jako energii. Jo? Takže to je jakoby ta další zásada, fakt to vydrilovat, protože když budeš prostě dělat jednu věc dokola, jo, a třeba spoustu lidí v mentoringu si to nemyslej. Třeba oni si myslej, já jdu k Jurevi Maximovi, tady mám 500 000, tak tady to máte a už jsem tam. A už teďka, že všechno půjde krásně a tak dále. A ono tak není. Mm. Ono musíš přijít se svýma skills a teď se to musí pomíchat s tím naším know-how. A my nejsme vaši obchodníci, my jsme vaši mentoři. Jo, a některý lidi si to třeba pletou, myslej si, že jako jo, tady dám 500 000 a ono si mi to bude samo. Ne. Je to o vás. Je to o každého energii, je to o každého skill, každého toho vašeho skills a musí se to prostě namíchat. No a taky hodně mě pomáhá v životě, že nemám hranici v hlavě. Jo, prostě tady byl dotaz, že jsem zabezpečený, že proč to dělám a tak dále a tak dále. Já to tak neberu. Já to tak beru, že já nevím, že jezdím tramvají a že jako nic a jako zapomeneš na všechno, na ten majetek, na peníze a jakoby začínáš znova projekt. Já dneska taky Jurajovi říkám, no tak letos to musí být 10x větší než minulý rok. A mně se stává to, že já každý rok si udělám příští rok by to mohlo být takhle. A vždycky to třeba 5x, 10x překoná moje očekávání. Takže to je obráceně. Jo? Že to je, a je to strašně takový osobozující, že když si každý rok můžeš říct, že vlastně jsi to ani nečekal, jak to bude dobrý. Jo, že to jsou desetinásobný jakoby skoky, ale důležitý je to odblokovat si to v hlavě. Třeba fakt si představit, že někde koupíš něco za 100 000 a prodáš za 1 000 000. Jo? Skvělý. Tím to odblokuješ. A můžu dát jenom jednu podotázku, Maxime, kolik ti je, prosím, let? 38. Hezky, děkuji. A Juraj? Hezky to není, ale... Je ti táhne na 40, takový to... No. Super, díky. A Juraj, otázka na tebe. Představ si, že bys měl možnost se kouknout do budoucnosti na své starší a moudřejší já. Co by ti řeklo? Proč jsi tak blbej? Co by mě řeklo jako z budoucnosti sem? Mm-hmm, přesně tak. Dobrý matroš. No jasně, jako, no, hledám nějakou hloubku, ale asi prostě taky s tím strachem, no, jako přestaň se už konečně bát a jdi si jako pořádně za svým, no. Super. Pohoda, neboj. Ten strach je strašně silný, jako to je vlastně ta negativní energie, když to vezmu v tom, že se člověk brzdí, samozřejmě někdy je to dobrý, že jo, ale jako většinou je to jenom fantazie. Takže neboj a nečekej. No, já nečekám asi, ale spíš jakoby to, hlavně neboj se být jako větší. Ono toho totiž času moc není. Ono si vem, že do 20 dospíváš, od 20 do 30 se učíš a děláš fuck upy, užíváš si života, od 30 do 40 do 45 máš ten produktivní věk a v tom produktivním věku, jestli rok, dva, tři, budeš mít strachy, tak přijdeš o ty 3 roky. Protože po 50 už se ti nebude chtít, nebo já to tak mám, mě už se nebude chtít riskovat, nebudeš chtít. Budeš mít určitě nějaký zdravotní problémy, jo, nebo nevím, cokoliv, budou tě bolet záda nebo cokoliv, už nebudeš mít drive, energii, budeš mít rodinu, jo. Takže, budeš to chtít vrátit té rodině. Takže ve finále máš třeba jenom 10 let v tom životě, kdy můžeš fakt jako něco dokázat. Super, je to jedna z metod, kterou třeba i používáme s klientama, jako učování, takovou konečnost. Díky moc. Já možná navážu na Maximo, že co tě baví, nebo jsi říkal, že za 10 let už nebudeš mít ten drive a už to nebude bavit. Co tě baví, co budeš chtít dělat? Spoustu co děláš ve volném čase? Já nevím, rybařit. Do posilovny bych si zašel, že třeba nevím, teďka mě nejde posilovat, jdu akorát na
já nevím, jdu si akorát zaběhat na pás třeba nebo na nějakou procházku, taky jsem dlouho nebyl, ale bych si bafnul olympijskou činku a hodil si nějaký nadhozy nebo dřepy nebo mrtvej tah, tak to vůbec nejde, protože ono si to člověk neuvědomuje, ale jak toho je hodně, tak ty jdeš jako čím dál tím víc a pak už jsi jako Formule 1 a furt je to přemýšlí. A je strašně těžký přehodit vlastně ten mozkový výkon na fyzický. Jo, jasně, spousta lidí řekne, jo, teď sedu do posilovny, ale je opravdu ty mega úspěšný, nebo když fakt jako řídíš x firem, x lidí, tak v té posilovně já se většinou zraním. Já mám napnutý lejtka, napnutý stresem trapézy, takže mě to spíš se potřebuji uvolnit. Jo, takže já třeba budu si za posilu, nebo si zajdu na box, nebo na jitsu si zajdu, jsem taky dlouho nebyl. Na ryby budu jezdit, spousta věcí, co člověk nedělal s rodinou, se synem, že jo, to už bude větší, tak budeme jezdit taky, co ho bude bavit. Takže určitě, ale podnikání taky. No, totiž pak máš výhodu, že budeš mít 140 seroček a budou tam ty lidi fakt jako to umět zaučený, tak už to je míň a míň práce. Proto my to děláme. My ten trh ovládneme právě tady tím a pak tam budeme jenom boostovat ty peníze. Takže když vznikne 140-100 milionových firm, to nevznikne. Jo? To je takový superlativ. Ale i kdyby jich bylo 50-100 milionových, který se budou točit, tak je to skvělý. Že jo? A můžu tomu věnovat jeden den v týdnu. Jo, je to o té efektivitě, že to cítíš, jak to buduješ. To cítíš, že dřív, co si dělal 6 dní, takže děláš 2. Jo, a že to se efektivňuješ, dáváš to i lidem, ty lidi se učí s tebou, rostou s tebou, celý ten trh roste, efektivňuje se to. Teďka máme vlastně ten kybernetický věk, takže můžeme naceňování teďka může udělat AI třeba, že jo. Jo, co já dělám každý den 3 hodiny, tak to mě může nacenit AI. Nebo prodeje taky. Můžu ťuknout, vyskočím mě kupní smlouva, nahradím právníka, nahradím dalšího člověka, takže ono to jde fakt jako mílovejma krokama. Takže se dá říct, že prostě žiješ tou prací, že nemáš nějaké nějaký zájmy mimo jako... Mám, no tak já jsem si... pátek, sobota, neděle jsem s rodinou a sleduju filmy a jinak ty čtyři dny fakt dávám práci, no. 4 dny v týdnu, ale jako fest třeba od 6 do 6. Jo, a to, když někdo přijde, tak to není jako nějaký lážo plážo, to jsou fakt jako třeba schůzky po jako, že se ani člověk nemůže odskočit. Nebo najít. A pak ještě můžu teda na Jure ještě? Mně se ještě napíš. Děkuju. Odkaču jsem. Jak si představuješ svůj perfektní den? Perfektní den? A stanu s východem slunce ve svém jako baráku, rezortu na pláži. Vyjdu ven, nahej. Ukážu se tomu sluníčku prostě. Jako se protáhnu. Zařvu jako lev. Půjdu smočit do... na pláž. Se projdu. A za chvilku se zbudí syn a půjdem se projít po pláži prostě. A nechám ten den jako volně plynout. Pak se pám na WhatsApp, tam bude 1000 zpráv od Maxima. Dáme nějaký kóly. Ale jakoby pro mě ten perfektní den je, kam jako se chci dostat a dostanu. A během několika měsíců, třeba let, nevím, že vlastně jako nezačnu ten den tím, že se to na mě všechno navalí vlastně, ale že to budu mít pod kontrolou. Jako nějakým způsobem budu se věnovat první sobě. Tam je jako pro mě jako ten cíl. To je, vlastně můžu už teď, ale nedá mi to, protože teď je ta fáze jako budování, takže se tím jako netrýzním, že to nejde. No. Takže ideální den prostě, jak to chtěl, jinak Tony Robbins, no, mít nějaký ten rezort někde na pláži a třeba skupinové setkání s mentorovanýma dělat tam jednou za 4 roku. Ono to jde, ono to všechno to je jenom v hlavě, prostě může jít spoustu věcí online, mít takovou chatičku u moře, no. Super, díky. Když se zeptám Maxima, mého oblíbence. Všechno to řekneš? Vili od Cikána. Tak, bratře. Už to tady několikrát padlo. Ty to tak jako dávkuješ po střípkách, ale i jako v podcastech. Ty máš nějaký plán. Jako, očividně tam je. No. Jaký ten plán je?
jakoby s mentoringem nebo vůbec? Tady s tím, co vlastně celý jako děláte. Hele, představ si úplně tu nejšílenější realitní myšlenku, úplně ten nejšílenější, co by si každý zaťukal na hlavu. Máš? No ještě ne. Zkus, představ si to. Úplně nejšílenější fakt, co ti může napadnout. Máš? Dobrá. Máš? Ano. Tak to vynásob třeba tisícem. Tak to, je, to mám v hlavě. To je ten plán. Jsem myslel, že budeš víc jako podrobnější. No, v 50. chci být minister elit. Chtěl bych mít Českomoravský penzijní svaz, kde budeme všichni vlastnit majetky za desítky miliard a budeme moct mluvit do toho, co se děje třeba v České republice, protože to vlastnické právo, oni si to lidi neuvědomují, ono to je obrovská moc, jako jo. Takže tohle bych chtěl, chtěl bych tam být čestným předsedou. Černým předsedou. Čestným předsedou a chtěl bych, aby jsme drželi fakt jako spoustu majetku v České republice, aby to bylo opravdu majetek lidu, aby jsme měli fakt jako ten silný dosah a i vliv. No a chtěl bych, aby co nejvíc lidí z mentoringu fakt jako vydělalo, zavřelo spoustu hejtrům huby. To bych chtěl taky. Teď se to tady daří, teď se tam podařil jeden obchod fakt jako suprovej, 1 700 000 nákup, 4 prodej. Ale myslím, že tam je 10 nebo 12 teďka už velkých úspěchů. Já to bych chtěl. To bych chtěl. A ten plán je prostě tak, ten plán je tak neuvěřitelný, že se dělím o know-how a že fakt jako ty lidi vydělají, že tomu právě spoustu lidí nevěří a samozřejmě konkurence se toho bojí, že jo. To je jednoduchá věc, protože když tady bude 140 mentorovaných SROček s obrovským kapitálem narejzovaným, tak ten trh se jim jako sebere, že jo. Jo, to jde. Jo, a tím, že se jako dělíme s obyčejnýma lidma nebo s těma mentorovanýma, tak ta konkurence to nechápe, protože ta by to v životě neudělala, že jo. Jo, ale to je právě to životní motto, dělejte to, co od vás nikdo nečeká. Tím překvapíte, jako jo, jako mohl bych tady taky chodit a s firmou a dělat si ty flipy a pokoutně bychom se setkávali a říkali, jo, jo, to jsme to tak krásně udělali, no a my jsme šli jinou cestou, my jsme šli úplně proti proudu, že jo. Takže to je ono, jako ne, že založit si po tajmu SROčko a flipovat si po tajmu, ale udělat to všechno nahlas. Díky. A Juraj, jestli můžu, asi to každý z nás zažil, když usínáš a jede ti ta hlava a já jsem se nějaký způsob našel, byť to jako střídám, jak to jako vypnout, jak to děláš ty? Co se bálíš, tak kdo. Hele, nebudu zabíhat jako do podrobností, ale mám taky speciální čaj, který mám od Dalibora Chytila, jsi ty šaman. Doporučuji všem, je to bylinkář. Když už fakt jako jedu, tak já jdu většinou do vyčerpání. Vlastně zní úplně, když chci si senzace, že? Ale když jdeš prostě od 5, od 6 od rána, když jedem, tak prostě usínám jako v 11 a fakt jako jedu. Jo? Když jsem vlastně ukázal Anetce manželce, jako jak tady mám ty 4 dny, tak mi řekl, chci magor prostě. Jo? A říkám, ale jak to mám udělat jinak? A na druhou stranu mi to jako nevadí. To je jakoby ta věc. Takže A to je ta konkurenční výhoda. No, jasně. Jo, jasně. Protože každý ti řekne, ale teď mám přece snídaní, teď mám oběd, ty jdeš přes oběd, jo. A ty máš takhle dvě schůzky tohle, a ty máš tohle, a to máš tolik. To je ta konkurenční výhoda. No. Je to tak, no, a prakticky, hele, pomáháme v tom ten čaj, že prostě vím, že jako, jak to oči, tak tam je bráhmí a šišák, což je prostě taková pěkná kombinace jako relaxu, že fakt jako mi to rychlejc uvede do toho REM spánku, nebo si dám třeba strunou sprchu. A když je toho fakt hodně, tak já mám úplně úžasnou ženu. Já se s ní, to je můj jako nejlepší přítel, nejlepší manželka, ženská prostě pro mě. A ona mě zná. Takže prostě já mám fakt možnost se jako vypovídat. A ona taky, že to na sebe jako sesypem. A vím, že když se s ní jako to proberu ty věci, tak ty věci třeba, co jsou, kterým já překládám jako důraz, nebo tak ona se tak začíná jako usmívat třeba, víš, jakože. A to konec, jo? No, takže, no, pomáháme usnout to, že se můžu vypovídat. A na druhou stranu zase pomáháme usnout to, že já se fakt strašně těším, až zase dobiju baterky skrz tu noc a ráno vstanu a můžu je zase naplno.
Takže jestli to je odpověď. Jo, díky. Mm-hmm. Já mám otázku na oba dva. Vidím, že oba máte spoustu tetování, ty máš ještě to nezaměstnatelný. Teď jsi si dával na strýčko velký tetování, že máš nějaký. Hmm. Jaký to pro vás má význam a ke každému tetování a co to pro vás třeba znamená? Tak začni. Začni ty. Hele, jasně, no. Tak jak jsi byl jako celý skerovaný? Pro mě to znamená být jako úplně odlišný a na první pohled jiný. Jo, a je to pro mě důležitý, a proto si nechávám i ruce a tak, jednak se mi to strašně líbí a za druhý prostě mě vadilo, že když jsem měl takhle, tak nikdy nic neviděl, že jo. A za ten krk, takže prostě chci mít jako prsty a všechno. Líbí se mi to, je to nějaká jako kultura a co to pro mě znamená? Jo, tak tady začíná příběh, že jo, no risk, no story, tak to je jasný. Že jsem blessed, jako že jsem požehnaný, to si myslím, že jsem. Never forget past, nikdy nezapomeň minulost. A tady mám kousek vlastně ze svého blogového příběhu, jak jsem vlastně jako z minulosti. A tady takhle bude pokračovat, bude nějaký moře a tak. A různý věci mám, no. Mám vymyšlený fakt jako takový pro mě to je vlastně kontext té reality, že si dám jako postupně jako na sebe, no. Jo, tak koupím, že tam botí takhle. Díky. Aby nebyl bílej cigoš, tak si nechám na černo takhle. Co Maxim? Hele, já mám ty máš tetování. Já dělám od 16 tetování a já to úplně tak neřeším. Jo, první tetování jsem měl, že jsem chtěl Thorovo kladivo na prso tady. A když jsem tam přijel, tak mě překecal tatér, že si uděláme démona na lejtko. A takhle to šlo asi 10krát, když jsem tam s něčím jel a on mě vždycky přesvědčil, že mám udělat něco jiného a pak se mi to líbilo. Takže to úplně jako neberu, tak nejvíc toho litujou lidi, kteří rok přemýšlejí, co si dají, pak si to dají, pak toho litujou. Takže jakoby já třeba mám dobrý, že fakt jenom tetování třeba nevím co. A pak uvidím, no. Akorát, že mě každý tetování víc a víc bolí. To první nebolelo vůbec ní, vůbec jako, že jo, protože adrenalin, protože říkáš, že to bude strašně bolet a pak si řekneš, ty jo, on to na stolik nebolí, pak jdeš na druhý, že jo, tak si řekneš, no, tak za stolik to nebolí, no, to začne bolet, že jo. Takže já to beru taky jenom jako nějaký jako zkrášlovací a už čím dál tím míň, naposledy jsem si udělal ten krk, protože si myslím, že po 40, že už si nedám, že už budu tak zženštělej, že mi to bude bolet, že už jako fakt ne, i když teďka jsou teda nějaký umrtovací mastičky, ale neberu to tak jako, že teď tetování a tohle to má pro mě takový význam. Jako člověk si vzpomene spíš na tu dobu, co dělal, když si tetování dával nebo tak, jo. Takže třeba záda mám celý, tak to je taky jako nějaký odkaz na nějakou éru. A nebral bych to nějak jako úzkoprse, jo. Stejně pak to tělo půjde do hrobu, nebo do krematoria. Stejně to pak všechno schodí. Akorát, než si dáte tetování, tak popřemýšlejte, protože třeba nemůžu do tunelu, jinak bych spálil jako papír, protože mám barvy, v kterých je železo, takže to třeba nejde. Fakt jenom jako přemýšlet, no. V jakém tunelu? No, nemůžu jít na CTčko. Aha. A krk bolel? Krk bolel, no, asi jo. A máš někde to rovo kladivo? Ne, to zrovna nemám. Super. Tak dík. Ještě mám teda otázku na Maxima, jestli má Emmy Estate konkurenci, případně jestli to třeba z těch mentorovaných i, pak v budoucnu může být vaším konkurentem. Já si myslím, že ne, protože tam je to postavený tak, že Emmy Estate by měla, to je takový unikátní projekt, jo? No, spoustu lidí si myslí, že to je konkurence, není, ale mělo by to být jako velký obchod. To by mělo být prostě, že zavoláš, řekneš, když budeš mentoringu, hele, mám tady volný 2-3 miliony a ťukne se ti tam portfolio, který už Emmy vykoupí. Jo? Takže myslím si, že ne. Že žádná firma by neměla konkurovat. Asi tak. Dík. A ještě mám dotaz na Juraje.
jaký byl a jak dlouho trval Jurajův největší flip, po případě v procentech, jaký byl kapitálový výnos největší? Ježišmarja, se ty čísla nepamatuju, tak jako Maxim. Hele, tak zjistě, jak jako za mý peníze nebo pro investora? Za tvý. No podle mě nejzajímavější zatím byly ty Mysilkovice, no. No a spousta jich běží. A jak dlouho, tak většinou jsou to v řádech jako týdnů, měsíců, no. Když tak Mysilkovice čísla? 300 nákup, 890 prodej a bylo to za vlastně pár dnů. Cením. Dobrý. Okay. Byl to cenál. Já se chci zeptat flipování a ženský. Jde to dohromady? Máte jako, třeba... flipovat ženský? Můžu ho zkusit. A to jsme měli mentorovanýho, který... jsme měli mentorovanýho, který přece to, který přece flipoval ženský. Kasanova, no. Chcete říct víc k tomu? Založíme SROčko. to je něco jiného, takovýhle biznes neděláme. Jakože ženy, které flipují, jo, jestli jo, třeba i v mentoringu máte, jo, nebo jako je to těžké pro žensky začít flipovat. Třeba mluvím teďka o sobě, jo? Není to těžké? Nejsou tam nějaké překážky, které třeba žensky mají, kteří chlapi nemají? Šovinistické okénko. Hej, ta jedna překážka tam je. Je to většinou pár dní v měsíci. já to nechápu. Za to dostanu strašnou bídu. Je to pár dní v měsíci, kdy ten mozek vlastně úplně nefunguje racionálně. Jinak si myslím, že to je úplně stejný. Chlapský a mužský. Hmm. Takže kdybych chtěla začít, tak prostě jako... Začnu. Začni. Jo, jasně, jasně. No jasně. Máme jednotky žen jako v mentoringu, no. A jsme na to hrdí. Takže žádný třeba odlišnosti oproti chlapům, co třeba se ptají za dotazy nebo víc co řeší za problém. Smajlíku a srdíček ve WhatsAppových zpráv, no, jinak je to stejný. No. A... Větší srdíčko takový, jakože, hele, je to fakt unikátní a jako myslím si, že to baví i Maxima, jakože lidi, kteří máme v mentoringu, jsou fakt skvělí. A každý je unikát, jako, že každý potřebuje řešit něco jiného. Někdo se jenom dívá na Maxima, jak pracuje. Jo, to dvě taky. A u mě zase, když jdeme do terénu, tak vůbec neřešíme nemovitosti, ale řešíme mindset. Je to fakt strašně jako zajímavý, že třeba s někým řešíš celou dobu jako strach. Fakt je to takovej vlastně mentoring prostě, no. Ale ono, ty nemovitosti jsou ten business, to know-how v tom, ale je to úplně o všem, je to úplně o všem, jo. Že vlastně s těma lidma strávíme nějaký čas. My si strašně vážíme ty důvěry, kterou v nás jako vložili. Zase naopak my dáváme důvodu jakoby v ně, protože máme společnou firmu. A... Tím, že jsme tam 10% společníci, tak vlastně je to i o tom, že my věříme v ty lidi. No a je to takový jako super, no. A ty ženy jsou prostě křehčí, citlivější, ale to je jakoby celý, jakože obecně v realitách máš málo žen. Proč to tak je? Naopak máš třeba realitku, kde jsou sami ženský. Teď mě napadá, vlastně ženská, když pojede na vyjednávání, tak se jí nemůže stát, že by na ní někdo pouštěl psa, nebo že by jí nějak napadl slovně nebo fyzicky. Tak to si myslím, že je docela výhoda. Pokud se podívá, jako kdo tam je, že jo? No. Takže především si vezmeš jakoby něco, aby tě nepokusil pes do krku. Ne, to jsou extrémy, ne, samozřejmě. Ne. Takže ne, za mě jako úplně v pohodě, ženy, ozvěte se. Cena je stejná teda. Ne, já jenom jsem přemýšlela, teďka jsem poslouchal nějaký váš podcast o víkendu a tam právě Maxim říkal, že prostě... To je nejhorší, jak to natočíš hodně, tyho. Kolik mu zbývá produktivního věku, jo? Tak jsem si tu otázku položila sama pro sebe a úplně se mi máme zastavilo srdíčko a říkala jsem si, tyjo, na krypto, na akcích, jako takový zisky mi nebudu, jako jo. Tak jako... Takže jenom takový zamýšlení, tak že... Tak pošli fakturační údaje, já pošlu fakturu a začneme. Hele, já bych to trošičku přirovnal vlastně to investování nebo to flipování těch žen, bych vlastně přirovnal i k té nemovitosti. Vlastně do 20, do nemovitost, kterou máš, která je starší než 20-30 let, tak už potřebuje zásadní jakoby opravy, že jo?
renovace. Potřebuji opravit. Jo? Ne, ale jako, že jsem se do toho trošku zamotal. Já bych to jako vzal víc do té filozofie, že prostě... No počkej, ty jsi říkal, že na ženský po 30 je vidět každá sekunda. Je to tak, no. Tak stejně to je s nemovitostma, jakože jakoby můžeš flipovat novostavby a nebo můžeš flipovat starý chalupy, že jo? Ale bude s tím víc práce. Tak někdy to jde opravit, to starší a jako je to v pohodě, někdy koupíš něco novějšího. Většinou teda 5 let odkloudat. Hele, ne, úplně foje, to si dobíráme ze srandy, ale já v tom problém nevěděl, naopak bych ocenil víc jako žen jako v tom realitním biznise. No protože já si myslím, že kolikrát je těžší chlap, aby přesvědčil partnerku doma, než partnerka, aby přesvědčila chlapa. Tak to my máme opačný problém. No? Jo, jakože... Jasně. Jakože já jsem ta, co víc do toho investování jde a partner spíš jenom tak kouká, jo, tak co udělala za krokem, zinvestovala teďka, jo. A v tom vztahu musí být jeden umírněný. No, a máte to rozdělený? To že ho zase jakože inspiruju, jo, pak se zajímá, jako jo, takže... Super, děkujem. Tak já bych se měl na Maxe takovou EZO otázku a to jsou znamení. Ohmstrom. Tak, kým se jako obklopuješ v biznise, co se týká třeba znamení, potom lidi jako kamarádi a třeba tvoje žena. No, žena je beran. žena je beran. V biznise, tak já znám všechny, co jsou znameníma, takže mám tam kozorohy, obchodní ředitelka je Kozoroh, Jura je Kozoroh, pak mám štíry hodně, to jsou ředitelé, to jsou štíři, potom tamhle máme taky Kozoroha s vodnářem líznutýho, tamhle máme rybu z marketingu. Málo střelců, to máme snad jenom jednoho investora. To jsme s ním vlastně natáčeli v pátek, že jo? Takže máme střelce, ale s kým asi úplně nevýjdu, tak jsou pany. To jako ne. To je, jako... je tady někdo pana? Jo, jo. A ještě jedno znamení. Blíženec. A ty seš co za znamení? Já jsem rak. A ty seš? Pana? Beran. Bík. Beran. Pana. Ty seš pana. Jasně. Štír. Já jsem Kozoroh. Hezky. Taky Kozoroh. Jsem ryba. Sliba. Váha. Lev. A, hrdej lev, no. Se podíval, to bude. No, stavama je trošičku potíž. To bude problém. Oni na mentoring nedělají co se po nich chce, jsou takový hrdý, jsou takový jako, že musí být po jejich, no. Taky mám jednoho takovýho společníka. Kát, nepůjde nic slyšet, protože nemá mikrofon, jo? Jasně. A teďka ještě teda něco na odlehčení. Nějakou bizár story nebo nějakou vtipnou story jako Semíčka, třeba nevím, bitka s Lucí a tak dále. Řekneš to tady nebo ne? No, nebo něco jiného klidně, tak něco Semíčka, že máš tam hodně zamíšlenců. Jak víš o bitce s Lucí? Protože jsi to říkal na mentoringu. A ty jsi byl za mentoringu, jo? Ne, ale známí byli. Aha, kontakty všude. Tak známí viděli mrtvolu, ne určitě? To nevím. Jo. Hele, bitka s Luckou je zdokumentovaná. A půjde ven? Dáte jí do podcastu? Asi ne, protože to bylo hodně agresivní. Jo, vyloženě mě chtěla ublížit, chtěla mě vypíchnout oko nechtama a vyloženě jsem jí musel škrtit. No. A rozbila mě kancelář u toho. A samozřejmě zaměstnanci natáčeli, ale je to 4 roky dozadu. Jo, takže jako bylo to docela takový, jakože začalo to srandou, začalo to, že mě říkala, že když 100-kilovej chlap potká ženskou v parku a bude jí chtít znásilnit, takže ženská se dokáže ubránit, když dělá tajský box. A já jsem řekl, že to je nereálný, že prostě 100 kilo proti 50 nemůže vyhrát, i když bude dělat kung fu, cokoliv takového. A doporučil jsem jí křičet hoří, ne pomoc, protože na pomoc nikdo nepřijde, na hoří přijde každý, že? Dobře. Takže tam se potkali jako vaše dvě ega, prostě kdo... Hele, nepotkali, já jsem to bral jako srandu, ale pak když mě zaútočila na oči, tak jsem jí nechtěl, tak pak mě vytrhla květináč, ježišmarja, no. Možná to pustíme, možná to se stříháme, možná to pustíme. Jo, No, ale je to teda jako fakt jako to hustý, no, hustý.
OK, a ještě na Juru. Juro, ty bojím to. Ne, úplně v pohodě, otázka vlastně jednoduchá. Ty žiješ na Šumavě, to jsi vybral z nějakých asi dobrých pozitivních důvodů, ale přitom třeba 5 dnů v týdnu jsi furt v Praze a ty furt jezdíme jako Šumava, Praha. Podle mě to žere strašně času, energie a tak dále. Z mýho pohledu je to strašně neefektivní. Proč takhle žiješ a hodlá se třeba s rodinou vrátit zpátky do Prahy, nebo dává ti to smysl takhle ten život? Jak funguješ? Konečně deep otázky. Hele, dává mi smysl můj život. A já nejezdím každý den, jsem tam a zpátky. Všechno má své výhody a všechno má své jako otazníky a negativa. Pozitivum je takový, že prostě ráno o 4:30 stanu, vyrazím, přijedu do Prahy, jedu biznis, večer si ubytuju na hotelu a jsem vlastně 4 nebo 5 dní jako fokus fakt jako biznis. A jsem tady a mám na to čas a řeším v hodovkách jenom sebe. Jo, jako takže že... ty 4 dny vlastně rodinu úplně... Jako voláme si, no, jasný, ale opustím. Jsem jakam, ale já říkám jenom... doma říkáme, že jsme kam jo nějak. No, jasně. Jako jsem. Pořád jenom jako vybaluju a zase balím. No, když jsem doma, tak jsem jenom doma. Proč Šumava? Protože tam vlastně netka má rodinu. Pomáhali jsme jí mamce rekonstruovat barák v jedné vesničce. A líbilo se nám to, a když jsme řešili, jako jestli něco u Prahy nebo věc v Praze, tak... Říkám, no a scéna, která padne, takže tam budeme si pořád na víkendy, tak to je pořád to samý. Takže jsme tam nakonec jako postavili a pěkně a v tom rozpočtu, co jsme měli, tak vlastně tohle bychom v Praze nedali předtím, jednoduše. No, mám jako velký pozemek, velký barák, všechno. Pro mě to je teďkom taková wellness chata, jo. Vážíme, jestli se vrátí do Prahy, je to téma, já bych chtěl. Ale řešíme jako co Robinek, že by to byla třetí školka a... A zase na druhou stranu, no, já bych chtěl asi, no. Je to prostě největší vlastně jako, jak bych to řekl, ten otazník, nebo to, co je na tom celém, mě business baví, je to skvělý, dokážu takhle jet, prostě naplňuje mě to. A nejvíc vlastně, čím trpím, je vztah se synem. Protože mu jsou 4 roky a cítím, že teď je ten... věk, kdy ne, že on mě jenom potřebuje, ale i já ho potřebuju. Jo, že spolu trávím málo času a to mě vlastně jako začíná mrzet, takže tím, že jsem teď takhle vyslal, tak se něco stane. A buď to prostě se Maxim přestěhuje na Šumavu, ať to můžeme dělat ze Šumavy. a nebo prostě to, no. A nebo nějaký byt v Praze prostě. Takže takhle. No, když jakoby máte velký biznisový plán, máte třeba i velký rodinný plán, chcete ještě jako víc dětí, nebo to už máte jako uzavřený, už děláte jenom biznis? Všechno jsou témata samozřejmě, jo, co jako hodně jako na tělo otázky. Já nevím, já se bojím jako dalšího dítěte, no. Protože Robinek nám jako do 2 let jako nespal, jakože fakt nespal koliky a spal 2 hodiny v noci přerušovaně a vlastně, kdybych jsme teď měli další, tak je to extrémně na Anet. Teď já jsem kamionák, jo. A to bych museli do Prahy, no. Žena je zase taková, že úplně nechce ty chůvy, protože prostě hrdel ženská, jo, oni s tím je trošku problém. Oni ani nejsou ty chůvy. No, ani nejsou. Fakt jako neseženeš ani uklízečku. OK. No, jo, tam říká taky manželka, no, jasně. Takže museli být asi sem, protože si nedokážu představit, že by prostě, jo, že bych přišel po 5 dnech a tam je vždycky takový ten střed toho, že já si chci trošičku odpočinout, ale Robinek na mě naběhne, on je hyperaktivní, takže jo. A třeba někdy, když je toho biznesu víc, tak přijedu jenom třeba na den. A to je fakt jako, že ráno vybalí, dáš to do pračky, odpoledne balíš a jedeš zpátky, jako jo. A ty, Maxi? Rodina ještě větší bude? Taky kamionák. Já ne, já jsem docela, jako já pondělí a čtvrtek, tak... Ale jinak jsem doma a ještě bych to nechal otevřený téma. Ale užívám si synka, noční vstávání, zoubky, super. Máš děti? Já ne. Tak doporučuju. Děkuju za to. Ne, je to, hele, nikdo ti to neřekne. On to někde řekl v podcastu Radovan Vávra. Každý ti z kamarádů říká, jak je super si koupit Ferrari, jak je super dovolená na Maledivách. Ale nikdo ti neřekne, že vlastně v životě je nejhezčí vlastně to narození třeba toho dítěta. Nebo toho syna, jako, že jo, tak mi se narodil můj klon, že jo, tak on vypadá jak já, jo, a povahu má po mamince, takže to je úplně koktejl, takže jako užívám si to, no, včera jsem celý den hlídal a bylo to super, no. Ok, díky moc.
Já mám na tebe, Juraj, otázku. Ty jsi mluvil o té řízené meditaci nebo řízeném dýchání s Vaškem a mě právě zajímá, jak se k tomu můžu dostat, jasně třeba s Vaškem, ale jestli se k tomu člověk může dostat u terapeuta a jestli bys to doporučil a obecně, jak jsi tam říkal, že jsi viděl pálit svůj strach nebo své strachy, tak jak by třeba tohle mělo probíhat jako v domácím prostředí, nebo jak to říct, nebo v domácím... Jo, rozumím, rozumím. Hele, asi jedna věc, jako nemáš zaručený, co zažiješ. Mm-hmm. Podle mě, jako já jsem to neskoušel, ale podle mě to bude trošku podobný, jako podobný šuplíček nebo strana, jako ta Bufa Alvarius a Ayahuasca a tyhle ty věci, ale to bude asi jako víc deep a třeba na díl. A můžeš jako mít bad trip, jako jo. Takže nikdo neví, co tam na něho čeká, že jo. To je tam bad trip do jako super ženy. A určitě jako s profíkem, no, když jako... Bylo mi řečeno, že se to jmenuje Semadech, já jsem to nějak jako neřešil. Tak když to vygooglíš, vím, že se tím zabývají několik lidí v České republice, určitě bych to nedal jako doma přes YouTube. Je dobrý tohle mít jako u nějakého profíka. Já jsem třeba podobnou věc zažil, můžu jako dát vsuvku. Když jsem jako měl terapeuta a vlastně řešil jsem jako minulost, že jo, a prostě já jsem měl dlouho strašně sen, kdy vlastně jsem byl zakletej ve snu. Neuvěřitelný. Prostě úplně mazec, že jsem si to potřeboval dořešit, že vlastně jsem vydal 11 let na andělu a já jsem vždycky se ocitl v tom snu, mi se to zdálo několik měsíců, jako po sobě, furt to samý skoro. Kdy vlastně jsem šel jako k andělu před Delmar, to si víte, jak je tam výstup z metra a bylo asi 5 odpoledne, že vlastně všichni, tam byly ty haldy těch lidí, jako všichni tam a zase zpátky, z práce do práce a já jsem tam jako takhle byl a jediný člověk, který tam jako stál, byla 30 metrů ode mě moje máma, že jo. A ta jako neproudila, ta tam jenom stála. Stála a díval se na mě. Neuvěřitelný, jako jo. Já jsem vlastně 12 let neviděl a jako oddělil jsem se vnitřně, buněčně od ní, protože to bylo hodně špatný. No a prakticky jako trvalo mi několik měsíců, kdy jsem to i řešil v té terapii, než jsem jako prošel kolem ní. Protože když ten sen byl, tak mě se opakovala ta sama situace, že jsem ji uviděl a utěkl jsem. No, takhle, takže nešel si k ní. No a pomohlo mě k tomu třeba jedna věc, taková ta celkem jednoduchá technika, a zase když to děláš člověkem, který tě umí tím províst, tak je, že vlastně jako technika zrcadlení, jo, že prostě takhle jako stanu, hraju svoji mámu a mluvím jako na sebe. Mega psycholog. Doporučuju. A třeba na tu terapii, jak jsi chodil, tak asi jo, ale dozvěděl ses tam něco, co netušilo své minulosti nějak? Něco, co vyplynulo na povrch. Tak, jo, hodně. Jo. Ale tak vezmi si, já jsem byl 6 přes 6 let v terapii, jo. Prošel jsem celý kompletní program Sananimu, což máš vlastně něco jako drop-in, jo. Takže jsem šel já jsem měl v úterý skupinovou terapii, ve čtvrtek individuální terapii, každý den pondělí až pátek jsem chodil na anonymní alkoholiky a v neděli na anonymní alkomany a tohle 6 let. Mm-hmm. Plus jsem měl třeba ještě nějakého individuálního kouče do toho. Byl to vlastně priorita číslo 1 prostě, jo, že třeba i Anetka mi zaplatila vlastně prvního psychologa, vydělávala málo, tak zaplatila 15 000 Bartoše na Vinohradech, jo, to bylo vlastně 1500 na hodinu, to byl pro nás úplně vesmír, jako. Ještě tehdy, že, nebo pár let zpátky. No to bylo na začátku, že jo, zainvestovala do mě. mazec, prostě nechápal jsem, jo. Takže doporučuješ určitě? Doporučuji jakoukoliv, hele, když člověk potřebuje pomoc, tak doporučuji jakoukoliv odbornou pomoc. Když člověk chce růst jako duševně a baví ho tyhle věci, je to super, jako, ono tě to nic nevezme. Všechno je zkušenost, jo, a prostě přesně jak jako Maxim jako hodně na ty kouče, mentory a tak a má fakt jako špičky, tak mě se zase baví dostávat jako v těchto věcech, jako ke špičky. Hloubě jako do sebe. Jo, no, a taky jsem jako dlouho se bál, jako, jo, že prostě ono, jenom tak, ale mě třeba x lidí, jak vyšly ty podcasty s Vaškem a tak mě třeba psali koučové, různí šamani a tak, že cítí, že by mě mohli odblokovat a úplně, pak už to bylo jako nepříjemný, říkám, hele, já s toho nechci mít společného, jen pak jako vypisovali takový kraviny. A odháčkovat? No, jasně, no, oni prostě jako víš, jako, že prostě... Jo, jako není to tak, že Juraj je otevřený, jako, že si může jako nahlídnout jak do dílny, jako, to ne, jsem silnej prostě, jo, jakoby nepustím tak jak sobě úplně, i když se takhle otevírám, tak
Nepustím sebe každýho prostě. Jo, super. Poděl jsem. Jo, prošel. A teď otázka ještě na vás dva. Bude vlastně, jak spouštíte mentoring, nebo spustili jste, to je rok 2023 plný, tak 2024 jsou nějaký místa, ale bude to už vždycky ten milionový, i 2025, 2026, jo? Nebo... Jo. Jo? Ještě nebude. Já chápu tu myšlenku, nebo přemýšlel jsem nad tím, že někteří by právě mohli namítat, že to je jako hodně peněz, ale vy vlastně tím mentoringem jako ne, že ztrácíte čas, ale vlastně bere vám to čas, který byste mohli vložit do svého biznisu, takže ty peníze nevyděláte a potřebujete to nějak nahradit. Můžu? Jo. Hele, je to to samé, když se jdeš to se nějaký tank. Je to to samé, když jdeš do Elektra a buď si koupíš prostě Dell, nebo si koupíš MacBook. Jo, my jsme nejlepší, dostaneš skvělý servis. Takže jste MacBook. Samozřejmě, jsme Apple prostě. Jo, samozřejmě jako ladíme skvělou službu. Samozřejmě Apple nemusí být nejlepší, jo? No, ale i kolem toho takový to náboženství prostě. Jo, jakoby teď bys nešel do jiného mobilu než iPhone. Už tě prostě jakoby, je to jakoby punc nějaký jako kvality, nějakého pokroku. Samozřejmě můžeš se setkat s nějakou jako, jak bych to řekl, nedokonalostí, nebo že něco se kazí, nebo že nějaká služba není úplně dokonalá. Ladit službu není jako prdel, jo? A prostě za mě rok 2024 máme v vozovkách pořád jednotky míst jako v tom mentoringu otevřený, jo? Můžou se hlásit lidi, ale už to nebude takový proud, že najednou 100. Jo, třeba měsíčně 5-7 v pohodě. Hele, vem si, že za ten rok my tě provedeme workshopem, tam je veškerý know-how. Kdo byl na workshopu? Ty jsi byl vlastně jenom na workshopu. Provedeme workshopem, pak máme ještě další 4 v průběhu roku. Nějaké sedánky, jako, nebo skupinové setkání. Skupinové setkání a tam jsou advokáti, daňaři a tak dále, a tak dále. Potom já dělám ještě dopolední školení vždycky pro 5 lidí u sebe v kanceláři. To máš třeba 3-4 hodiny. Strategie, bezdůvodní obohacení, vypořádačky, mindset a tak dále. To mají další. Plus s nima komunikuju na WhatsAppu. Jo, já jsem si fakt vyhradil tam celý rok na to, že se budu věnovat těm mentorovaným. Jo, a jakoby třeba za ten milion, já mám teda ještě 2 10-milionový, ale vem si, že za ten milion tě někdo naučí za rok, jak vydělávat s těma flipama úplně jako extrémy. Jo. My tam máme teďka v Borce, co vydělal, koupil za 1,2, prodal za 1,7, máme tam jedno za 900, prodal 1,6. 700 pade 1,2. No, pak tam máme 1,7 koupil a 4 miliony prodal. A to jsou borci, kteří třeba jsou v korporátu a jako mi psal, jakože v neděli mi psal právě Honza a říkal úplně, ty vole, jako to je pro mě, už teď je to úplně jako... A je to za 20 hodin třeba udělal to samý, co udělal za rok. Jako. A teď se k tomu dostanete, plus ještě máte vlastně ty lídy, jakoby ode mě, který vy nemusíte vůbec řešit v terénu. Jo? Ty dostaneš normálně koupený lead a jenom to musíš dobře prodat. Dobře to vymyslet strategii a dát do toho jakoby ty svoje znalosti. Takže jakoby takováhle možnost tady není. Jako spoustu mentoringu si tady můžeš zaplatit vys Libor, který ti tam prostě řekne, jak si máš vzít hypotéku a jak vypákovat na 100% ten kapitál a čekat 10-15 let, nebo prostě ti někdo řekne, jak máš koupit pod cenou, ale jak ti to řekne? Mají na to nějaký systém? Nemají, že jo? Jo? Nebo tady jsou nějaký různý mentoringy, kde ti vyprávějí, jak něco funguje, ale v praxi třeba udělali jednotky obchodů. Jo, takže tady máš, já jsem nacenil 50 tisíc nemovitostí, tisíce prostě obchodů a každý den to dělám, já z toho nevyskakuju. To znamená, že já vím, že kdybych vyskočil, tak za rok, za dva ten trh se pohne jinam a já už budu učit něco špatného, nebo budu učit něco starého. Takhle my neustále si vyvíjíme, zkoušíme různé věci, aby to fakt bylo z praxe. Jo, já si myslím, že nic takového na trhu není. I vlastně potom s tím meseročkem, i potom, co máme tu dlouhodobou spolupráci a máme to namyšlení, že to bude na x let. Přesně tak a hlavně prostě mě teď třeba začíná jako terény, jo? 3-4 terény prostě týdně, reálně jedu s těma lidma do terénu, nebo třeba Maxim pojede, zase jakoby jiný měsíc a u mě zase jako v kanclu probíhají školení přesně, jak má Maxim na to svoje know-how na dobnu. Já takový nemám v těch podílek, jo? A bylo by ode mě jako... Ale investory, jak se na investory tam máš? No, to zase mám jako expertízu, jo? A hlavně třeba spouštíme pro ně furt něco novýho, jo? Jako, že třeba točíme videa, když má nějaký dotazy. A nebo třeba Rising, nebo pomáháme teďkom, to jsem vůbec... Já jsem na začátku říkám, hele, se vzniká to, je to živý organismus a my sami nevíme, jako kolik věcí jako tam jako vznikne a třeba nám se vlastně na základě podcastu zvolilo kolem 600 investorů září, říjen,
že jsme to počítali přes 5 miliard. Já jsem to nepřijmul, protože já cítím zodpovědnost vůči těm mentorovaným. Já jsem uzavřel jako spolupráce s některýma, ale vlastně to jsou kamarádi už. A zjistili jsme poptávku ze stran těch mentorovaných, takže to budeme spojovat, tam nebudeme cítit jako největší energie, potenciál, tak vlastně můžeme doporučit jako investora, který do nich jako zainvestuje peníze. Bude to vlastně, budeme to i dokumentovat a ty brďo, teď to je ohromný, ne? Jako, a je to extrémně založené na ty důvěře samozřejmě. Na podání ruky vlastně. Je to tak? Je to tak, jo, a prakticky jako vezmi si, že teda oni mají jako leader Maxima, extrémní dlouho, který tady nikdo jiný nemá. Podporu, já se hodně starám jako tu komunitu, to děláme s Maxem, já jsem se v tom našel, mě baví, aby se každý cítil dobře. A jsem taky i mediátor často, víš, jako že prostě... Jo, tak taky jsou nějaký konfliktní situace, no, některý jako mentorovaný. Je to hodně prostě, lidí, jo. Někdo si opravdu myslí, že jsme jejich obchodáci nebo tak, a tak to vždycky nějakým způsobem usměrňujeme, ale jakoby ten cíl je, aby samozřejmě všichni nevydělají těch 140 roček, někdo bude na nule, někdo bude 10-20%, ale někdo bude ve stovkách procent. A vezmeme si, vznikne 60 třeba firem, 70, ohromný kapitál a vlastně jako my jsme na začátku ohromných příběhů, ohromných. Jako to bude úplně jako za mě jako jo, peníze bude to bambilion, ale to jako je super, ale na druhou stranu jako když ti lidi píšou na WhatsApp prostě, tu energii posíláš, ráno se zbudíš, že hele, včera jsem tam byl a fakt to tak je, anebo někomu něco poradíš a mě by to nikdy nenapadlo. A teď ty prostě, víš, jako z těch realitách jsme dlouho s Maximem a takhle pro nás některé věci denní chleba, teď ty mu dáš nějaký podnět a pro něho je to úplně jako mě strašně baví a vlastně úplně jsem vždycky dojatý, že vás jako fakt pomůžu. Jo, že to je jako mě to prostě nabíjí, no, tohle, to je takový dneska citlivej. Super, děkuju. Jo. A tak máme ještě čas? Rozjeď to, Lukáši. Mám to rozjeď. Jo, dej tam tu energii, co máš. Jenom jak jsme se tady bavili předtím, že rady do života a že je dobrý aplikovat, jako, jaký tři rady byste měli vy jako do života pro každýho. Tak začni, Maxime. Jo, jasně. A ničeho se neboj, běž si za svým cílem a usmívej se. To je pro tebe, no. Okay. Jo, doporučuji třeba kniha Smíchu od Nešpora. Počkej, já jsem jako kyselý, nebo... No ne. To je doporučení moje. Chtěl radu do života, chtěl zdravu do života. Ne. Tak ty jsi to říkal pro mě. Tak no jsi... teori, to je pro tebe. Nesmíju se moc, jo. No, přijde mě, že by ses mohl smát víc. Takže vypadám jako na straně. Ne, že mně přijde, že by ses mohl smát víc. Ok. Jo? Já se budu snažit. No. Tak jo, super. Díky. Máme na to rok, ale. No. On to dá taky? No jasně. Jo. Tak první určitě jako věř sám sobě. Věřte sami na tebe. Pro všechny. No, tak věřte sami sobě, neposlouchejte okolí, co kde píše. A za třetí, udělejte si čas, aspoň jednou za život, sami se sebou v plný energii sednout papír, tuška, mobil, zahoďte do bažiny a jako fakt si zamyslete nad tím, co chcete. A nenechte se svíst z cesty. Jo, spoustu lidí, kamarádů v rodině vám budou říkat, ne, neblbni, tohle při prvním neúspěchu vám řeknou, to jsem ti říkal, prostě vyser se na to. A ono vždycky vysrat se na to, nebo vykašlat, nebo něco, tak je vždycky jednodušší, než se kousnout a jít za tím cílem dál. Hele, já, když jsem 2016 obcházel investory, že budeme flipovat, že budeme dělat podíly, mě se tolik lidí vysmálo. Tolik lidí se vysmálo, říkali, že ťukali si na čeho, jsi blázen, tohle, to tamhle, to realitní experti, jo, prostě všechno. A teďka volají sami a že chtějí investovat a tak dále a fakt se nenechte svíst z té cesty. Přesně. Jo. Máte jedinečnou příležitost nejenom v tom, že to know-how sdílíme něco samozřejmě zdarma, něco samozřejmě v rámci mentoringu a je i lehčí sehnat investory. Já jsem scháněl investory do nového odvětví. Já jsem tenkrát scháněl investora, aby mě půjčil do podílu. Nikdo o tom nic nevěděl, bylo ještě předkupní právo. Já jsem vlastně začínal kupovat, když bylo ještě předkupní právo. Jo, musel jsem to nějak vyřešit a každý mi řekl, že je předkupní právo, když koupíš něco za 100 000 a prodáš to za milion, tak on tě zažaluje a přišel z to. A víte, jak jsem to vyřešil? Víte někdo? Vysral jsem se na to. No, já jsem to jel bez toho. A pak jsem najednou zjistil, že se ozval jenom 5% lidí. Tak těm jsem to vrátil, tady to máte, ale zbytek jsem normálně vyflipoval.
Ale kdybych poslouchal okolo právníky, různý tady tyhle ty spekulanty a tak dále, tak všichni říkají, jak to nejde. Že jo? Když vám tvrdí někdo, jak to nejde, tak nejdřív si vyzkoušejte, jestli to jde, protože ten člověk vám tvrdí, to tvrdí za nějakým účelem. Buď to, abyste nebyl úspěšný, abyste nebyl lepší než on, abyste náhodou mu nevzal obchody a tak dále. Hmm. Jo? Přesně a dodám, jako, jak neposlouchat to okolí, když jsem oznámil vlastně, že jdu podnikat na Šumavě, že jako u Anetky rodiny, tak se první odpověď byla, ty vole, to skončí hříši, vole. Jako, že budu pracovat u pásu jako v Rakousku při nejhorším. A když jsem v kempu řekl, že nekouřím a nepiju, tak řekli, ty vole, jsi z Prahy, asi ještě gej, ne? Takže taková jako, ta podpora je vždycky nejvíc, no. Tak. No tak jo, tak last question. Poslední otázka. Tak. To je to zhoroní nás Brna. To je takový to, kdo chce s náma bentek. Já tomu zahrát. Není zajímavé, Maxim, jsi říkal, že chceš zefektivňovat ten proces toho nákupu těch nemovitostí, jak je kupuješ hodně. Jaký to jsou konkrétní jako nějaký softwary, programy, věci, co používáš dneska v roce 24, co ti pomáhají ten proces zrychlit? Já jsem hodně old school. Okay. Jsem pro efektivitu, ale jsem hodně old school, jo? Takže opravdu kde by pracovali jsme s tabulkama, s Rainetem, takový ty klasický, do konce ledna budeme mít nový systém, budeme tam pomáhat s naceňováním AI, AI, že jo? AI, no. Jo, nebo umělá inteligence. Takže to akorát pak budu nějakým způsobem dokontrolovávat, bude efektivnější, ono jde všechno udělat. Jo, ty programátoři jsou teda šíleně drahý, ale všechno jde jako vymyslet. Jo? Jde na jeden klik, jde udělat kupní smlouva, že ti vyskočí. Na jeden klik ti to prostě může udělat prodej, může ti to něco domluvit. Jo? Takže zefektivňovat se dá a dá a dá a dá. Jo? Na to, že jakoby my bychom měli mít dvakrát tolik zaměstnanců, jo? Ale díky těm efektivním procesům i díky nasazení těch týmů, tak dokážeme vlastně dělat takový čísla, jaký děláme. Jo? Ale to zefektivňování vždycky v násobkách, ne jako zdvojnásobit, ale vždycky v desítkách procent. Nic konkrétního nemáš, prostě jenom chat GPT. Konkrétní něco zefektivňování. Oddělat ten čtvrtek, ne? Cože? Oddělat ten čtvrtek. Jo, jo, jo. No ten čtvrtek v únoru už nebude, ale teď jsme měli takový docela dobrý analytický nástroj, že se dokážeme zjistit, kam ten trh směřuje. Jo? Já nevím, že když najednou v nabídce je 50 nemovitostí, na kterých je hypotéka od jedné banky, tak víme asi, kdo dostal zvýšení úrokové sazby, jo? Nebo mu skončila fixace. Jo, takže to víme, víme, co máme nabízet, víme to dopředu, takže určitě hodně o tady těch datech. Nesledujeme teda vůbec konkurenci. Konkurence se sleduje nás, ale my je teda nesledujeme, ale nemáme ani žádný průniky. Jo? To znamená, že já se s konkurencí potkám v každém desátém případě a ani se s nikým nepřehazuju, no jim to nechám. Že těch věcí je tolik, že se dá vykoupit celá Česká republika. Jo. Dobře, a je to něco, co ti chybí třeba na trhu realitní? Já jsem jako za nějaký software, nějakou website, chybí, kterou budujem, tak jestli není něco, co bys mohli třeba vymyslet? Víš, co by mě třeba se líbilo, mě by se líbil nějaký extrémní jakoby software, který by pozbíral víc věcí. Který by pozbíral dražby třeba z Adolu, potom nějaký data z katastru, potom Valuon a udělal z toho takový ten mix. Jo, tak to mě tam chybí, to bych klidně používal a myslím si, že by to zaplatilo i spoustu lidí. Nějaký takový investiční nástroj. Jasný, no, tak to je x desítek milionů, no. Cože? X desítek milionů tohle, si myslím. To tak asi jo, to asi jo. Já mám do toho udělá. To asi jo. Můžeme začít, no. Já to nechci dělat. On není problém to udělat, ale je problém, kdo to pak zaplatí. Jo, protože samozřejmě víme, že realitní makléři moc neplatí. Jo, nebo nezaplatí ti prostě něco jako, já nevím, kurz třeba za 5000 měsíčně. To teďka poznávám, no. Realitní makléři jsou blbá cílovka na to školení a tak na rovinu. Školil jsem, to bych asi měl říkat, ale jakoby, jo, jako chápu to, tam málo kdo vydělává na rovinu. Jo, tam prostě jako je, z mého pohledu jako není těžký prorazit jako makléř, ale to se ani nechtěl říkat. No. Tak jo, dostali jsme se nakonec pořadu, přátelé. Doufám, že jste si to užili. Užili jste si to? Jo, bavilo vás to, nespíte? Dobrý.
Tak jo, tak zeptej. Je to takový na odlehčení. Není to vůbec deep, je to hodně povrchní. Pak se mě, kolik máš na sobě peněz teďko? To je dobrá otázka. I s tím, co máš v kapse. To je nějaká sapásena. Já nevím, mám tady někde powerbanku s bitcoinama ještě. I to, co mám v kapse. Klíče od auta ještě mám. To nevím. Tam ho hoď. Takže co, mikča? No. Třeba 500. A 500. No a 500. I s hodinkama? Určitě hodinek asi, no. Já nevím, proč stáli, myslím, no něco kolem 500 stáli, no. Tak asi tak, no. A ty, Juraj? No. Hele, no, já už taky dneska dost, no. Tak ještě pade. Mm-hmm. Dík. Nevím, kolik stál ten port. Asi 200. 200 pade, asi nějak tak. Tak jo, děkujeme za skvělé otázky, přátelé. Nás budou zase všichni milovat. Posíláme do vás lásku a štěstí. A prosím, mám takovou jednu prosbičku pro všechny, kteří se vlastně dívají na YouTube, dají se tady show, dejte odběr, dejte si zvoneček, protože to, když budeme mít víc odběratelů, tak nám to dá energii pro to, aby jsme se víc zobrazovali, dáme víc do tvorby, můžeme toho pro vás natáčet víc. A dolů do komentářů nám třeba napište, co se vám nejvíc líbilo a třeba která pasáž a k tomu i čas. A my z toho třeba potom nasekáme Reelska a označíme vás tam, což by bylo velmi, velmi zajímavý. Tak a když se vám něco nelíbilo, tak nám to tam nepište. Přesně tak. A dívejte se někoho jiného. Přesně tak, tak jo, tak já moc děkuju, Maxime, tobě taky, vám všem, že jste si udělali čas a že jste nám přijeli potřást rukou. Protože jste nám dali energii, která je prostě neskutečná, moc si to oceníme. Já když jsem dal to vlastně storíčko, tak vždycky nevím, jestli jako to vyjde nebo ne. Třeba se nemusí nikdo ozvat, jo. Ozvalo se jako fakt jako desítky, stovky lidí, takže úžasný. Děkujeme vám za to, moc si to vážíme, že jste tady byli, ať se vám mega daří, ať prostě vaše portfolia, sny, láska, všechno možné, co chcete, peníze, jenom stoupá a jde nahoru. A šťastnou cestu do Brna, do Hodonína. Přesně tak, no. Kdo přijel z největší dálky? Ostrava je tady někde? Ostrava, ne, někdo psal Ostravy, tak ten asi nedojel. No jeden člověk asi nedojel. No, tak jo, tak mějte se krásně a čau. Čau. Wow, jsi na konci rozhovoru. Gratuluju, už teď jsi vítěz. Jestli se ti tato epizoda líbila, tak ji určitě nasdílej na své sociální sítě nebo ji třeba pošli svým přátelům. Já i hosté budeme moc rádi, když se rozhovory dostanou k více lidem. Jo, a abych nezapomněl, tak určitě sleduj podcast Juraj Sutoris Show na všech sociálních sítích. Měj se fajn, Juraj.